Lidi to měli rádi, jako Gamepage, jako ten tak. No, hlavně nic jiného nebylo. Tak... Jako skoro a Gamepage dohromady, že jo? My jsme dělali obě dvě ty věci, no, takže jasný. Jako já jsem měl nesčetně prostě pozastavení na hajzlíku, jakože prostě, že jo, jsi na hajzlu u mušle a ty vole někdo se o tebe otočí, hej brácho, ale jsi náhodou, ty ten z toho skóre, to nás potkávalo v té době, jako extrémně. To je hlavní kamera tamhle. Dobrý večer všem uživačům hospodského pokecu a taky všem osamělým maminkám, kteří si k nám otevřou flašku vína. Doufám, že jste připraveni na dalšího sputku, protože jsme měli asi 2 nebo 3 týdny pauzu. No a tak se vracíme s plným nasazením, protože dneska to teda bude velká divočina. Mám tady 2 fantastický hosty a brněnský turisty, který určitě přepneme na kameru, že ano? Teďka vynikající, děkuji velmi pěkně. Mikoláš Tuček, a.k.a. Tukan, spisovatel, nakladatel, vydavatel, předavatel, moderátor taky. Bajlo. Intelektuál. Intelektuál. A oblíbený brněnský turista. A proč tady hrozně ne? Ale jim ty vole, já zabiju to. To znamená není očí. Českýho gamingu je taky docela. Já nevím, teda kdo tohle dělal, ale teda Tomáš zvelebil svým jménem. Mm-hmm. Filantrop, děkuji, v první řadě, děkuji, to je potřeba, aby zaznělo, no, aby jsme někomu náhodou nebrali kredit. Ani profesionální fanoušek Petra Máry, je to tak? Je to tak, no. Velmi to vážím. Nevěděl jsem o tom, ale je to tak. Nezapomněl jsem. Teď to cítím. Ne, já myslím, že to je všechno. Děkujeme ti moc krát a my představíme i Petra, kdybyste to nevěděli. Čau, čau. Kudy to starobek fire. No. A je tu s náma Petr Jirák, jeden z nejvýznamnějších. Řekl bych filantrop. Nejvýznamnějších filozofů v České republice. Mm-hmm. To je hezký. Opravdu? No, to je všechno. Dál bych to nerozváděl možná. Dobře. A teď to bude trochu jako Lidl záběr, ale vždycky začínáme tím, že požádáme naše hosty, což vy, co sledujete naše pochlastávání pravidelně, tak víte, aby nám počmárali výčep Barneyho a pak nám vlastně řekli, co tam načmárali a proč. Jako lepší zoom už úplně nemáme. To nahoře, co jsem si myslel, že logo Rolling Stones teda, tak je Tukanův výtvor. Mně už to bylo teda spojnuto tady, ale je to teda... Tím se tak podepisuju do své knížky, jako když mi nejdou písmenka. Jo, takže 3x už nejdou, to už je ohraný. To ne, no. Krásný výtvor. A jenom se zeptám, jak tě to napadlo. Jako já neumím moc, přestože jsem z výtvarné rodiny, tak neumím vlastně vůbec malovat, takže tohle je takový moje maximum, jako co dokážu. Ale je to krásný. Jako, děkuju. Já mám rád ty jednoduchý, vlastně to vyjádření jednoduchého umění. A na druhé straně teda, proto vlastně jsem očekával a tituloval tě hlavně jako profesionální fanoušek Petr Máry, protože tohle Petr Mára. Už to chápu. Ne, není to Petr Mára, to mě vůbec nenapadlo teda, ale to je moje maminka, já jsem jí chtěl udělat radost. Tak jsem si řekl, když jsme řekli namaluj cokoliv, tak já jí teďka hodně myslím, protože má za sebou takový těžký období, tak jsem si řekl, že udělám radost tím, že jí zvětším a že jí tak trochu připomenu tady v tomhle s tom tvém televizním pořadu. A tak teď se cítím blbě, no. Maminka je moc fajn. Ty to nemyslíš, vole. Ne, já si právě myslím, že je velmi fajn, protože se cítím blbě. Maminka je fantastická právě, protože se mi tituloval jako Petra Máru, tak teď vlastně víš, aby... Takhle to je hrubá urážka. Aby si to nevyložila špatně. No. Já myslím, že to je vyložený špatně. Jako. Takže to můžu prostě jenom hodit na to, že neumíš vlastně... To myslím, že na to bych to neházel. To je docela pěkně namalovaný, ale prostě... jako tak, já jsem nečekal, že když sem přijdem, tak první věc, co se dozvíme, je jako namaluj mi něco na pípu, že jo? Takže jsem nebyl připravený. Hmm. Neměli jsme sebou jakoby vlastně štětce, dá se říct, že jo? Což normálně, nosíme samozřejmě. Co většinou, jako když jdeme malovat do plenéru, jako což děláme v podstatě. No se to čeká, že většinou něco pěkného namalujeme, ale teď jsme si říkali, že tady to bez pípu horách nebo něco. No tak my teoreticky bychom potřebovali pak i něco na strop a máme rádi... Ale je prostě 14. 15. století Itálie je velkou inspirací pro vybavení jako našeho studia a krášlení, takže jestli potom případně byste nám tam udělali něco jednoduššího, nějakou poslední večeři. Ale jestli někdo umí imitovat Michelangela, tak je to Ali, no. To jako, já děkuju. Fantastické. Jako to z Želvý ninžů, nebo?
No. Ale to pivo je docela dobrý, pánové. A zároveň musím říct, že teda vlastně vedle, jako když tak na to koukám, tak ten můj výtvor je rázem fantastický vedle toho tvýho, takže děkuju moc. Ale ne, tak já bych hlavně řekl jednu věc, tohle to maluje Tukan asi poslední 20 let, jo. Takže on už to má trošičku nacvičený. Tady je, toho kolohnáta. Takže to je takový ten kouzelnický trik, který tam je prostě jako společnost, všichni říkají, z toho chlapce nic nevypadne, ten vypadá úplně marnej. On přijde, vyšvihne tam tady tu věc a všichni řeknou, no tak to je ale do prdele člověk, jako. No, takže takhle to je. Já už jsem to viděl podle mě třeba jako ve 13 poprvé tady tu věc, typu. To je možný, možná, no, že jsme to i dělali jako to, viď. No, tak a ty to srovnáváš s improvizací, jako od srdíčka, no. Hele, aby jsme teda udělali nějakou otvíračku a je to otázka, na kterou vlastně já osobně sám neznám přímě odpověď, tak podle mě oba vaše ksichty jako zná každý, kdo se někdy v Česku zajímal o hry, protože někde vás už prostě nějak spojený jako s hrama, herníma pořadama, časopisama prostě musel vidět. Těžko jako. Se nám vyhnul. Uměním, samozřejmě. Ale podle mě není úplně jako nutně tak moc jako propřela informace, že byste byli jako vlastně tak dlouholetí jako kamarádi a já sám vlastně nevím, jak dlouho se znáte, jako vy jste spolu vyrůstali už, nebo? Ty máš lepší paměť. Já myslím, že asi opravdu od 12 typuju, ne? No tak jsme spolu začali hrát baseball, ale my jsme se předtím potkávali na hurgenských výletech. Jakoby Olomouc. Sparta on tour. No my jsme předtím hráli. My se děláme prdel. Protože my jsme oba dva z Prahy 7. Jo. To je důležitý. To je důležitý říct, protože to je ta jediná vlastně správná část Prahy, ta šestka není špatná. Historický centrum jsme ochotní uznat, ale třeba v podstatě máš Prahu 4 a to už je opravdu. No, to není Praha prostě, to není Praha. To takže tohle je potřeba říct na začátek. To je špatný stav. A my jsme se potkávali totiž na... A to máme jenom jedno Brno. Na sportovních a Slatinu. Jak jsme zjistili dneska. Na sportovních, ne olympiádách, jak jsem říkal. No takový ty meziškolní turné. Takže jako spolužáci jste nebyli, ale chodili jste na stejné. Ne, já jsem chodil na lepší školu, protože já jsem byl jakoby z lepší rodiny. Tukan chodil na takovou tu... Ne, Tukan chodil na takovou tu školu třeba... Která je podstatná, jo. Řekněme, že máš drogově závislou matku nebo něco takového, který se moc nedaří. A máš dítě, který je talentovaný, ale prostě to. A ty chodili na čtolu, ale i když to byl gimpl, vy jste chodili, jak se jmenovala ta škola, ale to Hradská. Františka Křížka. No. Já jsem chodil do Tuzarový, do školy. Což byla jakoby elitní škola pro většinu jako sedmičku. Já teda ještě rozdělím tu Prahu na další části. Ta Praha 7 se dělí na tam kus Bubenče, je tam samozřejmě Letná, což je ta jako nejlepší část Prahy 7, a pak jsou Holešovice. Což je umělecká čtvrt, no. Což je umělecká čtvrť, že se tam lidi malují po zdech, jako maximálně po barácích, jo. To je všechno, co tam je umělecký. To je samozřejmě. Jako tak, takže velmi a podobný věc. Ne, tak, takže maminka je tam namalovaná. My jsme byli oba dva ze sedmičky, já jsem byl z Holešovic, což je ta umělecká čtvrť, a Tukan byl z Letný. Letná je dneska takový hipsterský hnízdo, už tehdy to tam k tomu inklinovalo, že tam bydleli většinou ty lidi, co se snažili jakoby vypadat líp než jsou. V těch 80. letech. Ale to nevadí. A já jsem byl z Holešovic, což byla dělnická čtvrť, umělecká čtvrť, to bylo prostě jako místo, kde se žil život. Aha, jo? Prostě lepší místo trochu. No. Ale dělnická, jo. No, ale na těch školních vlastně olympiádách jsme se potom potkávali, protože jsme byli oba dva, jako měli jsme velmi rádi sport. Takže... A na stejnou školu jste teda nechodili? Ne, my jsme proti sobě, to se hrála hlavně. Vybíjená, ty vole. Vybíjenou jsme hráli proti sobě. Poprvé tam jsme jako... Pak jsme šli hrát baseball právě proto, že jsme byli dobrý ve vybíjení, že jsme oba dva reprezentovali ty školy jako ve vybíjení. Právě jste ubližovali druhým míčem prostě. V podstatě, že to bylo jako takový... Mají ty děti jako tehdy moc vlastně házet neuměli, bylo tam spousta takových dětí, které byly i tak jako nezdatný sportovně, takže my jsme tak jako trefovali. A dobře se trefovali, nebyli moc mršní, takže neuhejbali, to byly easy body, no. Takže takhle, to jsme se podle mě potkali jako poprvé, no. Se ptám hlavně kvůli tomu, že vlastně a ten váš jako základ nějaký herní, oba dva máte teda, předpokládám, že z dětství, a potom ten, co je, já mám jako zmapovaný, co já vlastně vím, tak je Skorečko. A kde jste se vlastně potkali ve společné práci, při společném koníčku, kde už jste oba dva měli rádi hry, je to tak? Sedí to? No. Byla to jako první štace vlastně ta herní? Moje ne, protože ta geneze byla taková, že já jsem chvilku, vlastně velmi krátký období v životě jsem pracoval, jakože jsem byl zaměstnaný někde. Ježiš, to zní hrozně.
Ne, to jsem právě docela fajn, no. Protože pak jsem většinou jako pracoval sám na sebe, protože jsem byl redaktor nebo v nějakých volných povoláních a tak, ale a dělal jsem věci, co jsem chtěl, jako, což bylo fajn. Ale to není to podstatný, já jsem vlastně chvilku pracoval v jedné hardwareové firmě, tam mě nabídli, ať napíšu článek do Levelu o tehdy kartě, která se jmenovala Riva, to byla první jedna z prvních. On to řekl, to nalo. Já to neřeknu. No, ale on tam pracoval. Tak jako... Já jako jsem tam pracoval, ale ono se tomu blbě dá vyhnout. Samozřejmě takhle, do dneška se za to stydím, jenom by to bylo jasný. Jo. Ale děkuju. Určitě je tady spousta lidí, co Level četli. Bohu, trochu vzduch teď už No, ne. Úplně jsem si uvědomil, no, tady začaly ty housky úplně skromně. Ale, takže tam jsem dělal, napsal jsem tam článek, kluci z Levelu mi nabídli práci a záhy poté, co jsem začal psát pro Level, tak mi nabídli práci ze Score, šel jsem do Score a potom se tam všechno změnilo. Tak jsem se stal šéfredaktorem Score a dostal jsem příležitost složit vlastní redakci. Aha. A tu vlastní redakci, vzhledem k tomu, jak to tam bylo, jsem složil z lidí, o kterých jsem věděl, že mají rádi hry, že hrajou. Vybíjenou. No, s kterýma se dalo dobře pracovat, aby ta redakce jako nějak fungovala. A jeden z nich byl vlastně rovnou Tukán a od té doby jsme začali dělat hry, ale všichni jsme byli jako fanoušci her, jako nebyli jsme tady. My jsme to, když na té tvý Amize jsme toho odehráli. Jo, no, kvantar, jsme hráli jako, já 6 let, jako chápeš to, není tak jako, že my jsme ve 20. Já jsem to měl celou dobu zkreslený, já jsem furt žil v představě, že jste vlastně oba začínali ve Score jako ve stejný moment plus minus. No to je ale... Z nějakého důvodu jsem si myslel, že jste se poznali až tam vlastně, to je možná proto, že jsme se o tom nikdy nebavili. Ne, tak my jsme už předtím, jsme podle mě měli 2 nebo 3 společný mistry republiky v baseballu, takže to jsme to... A my pár, já myslím, že 3? 3x jsme mistry republiky v baseballu? No ty jsteš podle mě 3x a já jsem podle mě 3x, ale jinak, protože ty já jsem 77, takže já jsem vlastně vždycky je to možný. Ale v podstatě jako 2x nebo 3x a v reprezentaci jsme byli jaký spolu. Jo, vlastně. Jo. No, ze pravidla baseballu naučil až teď o víkendu. Nikdy jsem to hezký, nedokázal jako pochopit. To bylo dobrý, teďka jsme měli velký úspěch baseballovej. Fakt. Neuvěřitelně. Jako ten World Baseball Classic, to bylo něco úplně mimo veškerý kategorie. Ne, to se vůbec nedá popsat. Jako. To je jako opravdu, kdyby v baseballu jsme naprosto miniaturní země, víš? A máme tady jako malou základnu i na to, aby jsme byli dobrý ve fotbale. A ve fotbale už někoho najít, kdo to dokáže kopnout, je jako jednoduchý, ale někoho najít, kdo do toho kope, fakt dobře, složitý, chápu. Ale v baseballu, ty vole. No, neuvěřitelnou práci, tady český baseball odvádí jako veškerý kredit a stalo se jako Šuhej Ohtany, což je v podstatě, ty vole, já nevím, jestli to je Messi nebo Ronaldo, to je jako jedno, jo, ale tak tenhle ten chlapík prostě dal opravdu post na svůj Instagram jako s naší lajkou, respekt a to. Takže no, to si představ, jako opravdu, kdyby Messi se nám kladnil, jak jsme tady jako dobrý, jo. A ještě navíc, jako vlastně ten baseball a softball, je tady spíš jako opravdu ty základy jsou jako studentský, to je spíš i jako podsta pro všechny takový ty učitele, ty vole, vlastně, oddílový vedoucí, který prostě vytahovali softball na schůzkách, u čehož já jsem byl, nebo prostě učitele, který ve škole řekli, hele, dneska nehrajem, ty vole, vybíjenou, jdem si zahrát softball. Ono to vypadalo hrozně, nikdo to neuměl, půlku lidí to nebavilo, protože tam půlku času hovno děláš, ale Trtivou většinu tam hovno děláš. Trtivou většinu, no, možná, děláš. Proto se nám líbil ten Přirozený talent. Ne, pak už to je to. Ale jo, jako hele, ohromný úspěch. A ono, že jo, jak to tady nemělo tradici, ještě za těch komunistů to byl imperialistický sport, takže jako to nemělo žádný support. Jsme byli disidenti trochu. Opravdu pár lidí, jako, který jste někdy protlačili jako na VŠHT a tyhle věci. A ono je to, jako za A teda to je takovej, že tam moc neděláš, a za B je to jako dost náročný sport vlastně. Ty potřebuješ 9 rukavic, potřebuješ velmi divný hřiště, který vlastně jako není kompatibilní s ničím. A i proto prostě tady ten náběh byl jako postupnej, no, ale jako dopadlo to fakt. Ono teda, já to řeknu z pohledu jako Ňoumy, který to nikdy nesledoval, a vlastně tím, že jsme o víkendu byli, že jo, na MSI s Riotem, a kluci, já nevím, co to bylo, Angličani nebo Švédi, prostě nějaká ta druhá skupina, protože my jsme byli rozdělený, my jsme byli s Němcema a jako s Evropou, jako s centrem Evropy. Klasika, no. A oni měli jako svou skupinu a svýho vedoucího jako z Riotu, co je provázel, a oni řekli, že chtějí jít na pálku si zastřílet, že tam byly takový ty klece, který odpalovali míčky, a bylo to přímo v obchoďáku, kde jsme předtím nahoře měli zamluvený bowling s karaoke, jako. Tak oni řekli, tak za hodinu máme rezervaci, jak si na hodinu jdeme jako zastřílet. A jak jsem tam zapálit. Ono to zní to zvláštně jako jít si zapálit na hodinu. No a jak jsem tam seděl takhle vedle té klece a pil jsem tam nějaký ten ale, protože že jo, co jiného v Londýně chceš pít, tak a všude byli, a to byl vyloženě jako americký
podnik, že tam jako měli burgery a tady ty věci a baseball a všude vyvěšený jako dresy a byly obrazovky a běžely tam záznamy jako těch zápasů, tak jsem na to čuměl a až vlastně tam jsem si nechal vysvětlit od někoho jako ty pravidla. No, a když jsem se na to koukal, proč to říkám, jako úplnej ňouma, jakožto člověk, který nikdy k tomu neměl blízko a nikdy baseball nesledoval, tak pro mě třeba jako pro casual diváka je těžký jako pochopit ty pravidla. Že já tam vidím prostě tejpka a ten tam stojí. Na obrazovce je prostě nějaký vole obdélník nebo čtverec, já nevím, proč je na obrazovce, proč ho tam prostě jako nedají normálně nějakou paní, která drží obruč, že jo, to jsem si říkal, to je úplně divný, ty vole, no, jasně, to je jako zastaralý a tam stojí týpek a dělá takhle půl hodiny, pak ten druhý udělá nějaký hodí míč a ten druhý se ani nesnaží odpálit, tak jsem na to vždycky koukal a říkal jsem si, o co tady kurva jde, jako víš. A až když teďka mi vysvětlili ty pravidla, tak jsem si vlastně říkal, wow, to je cool, ale proč to říkám, že možná i ta oblíbenost toho sportu je dost limitovaná tím, že vlastně tady tě to na škole nikdo nenaučí, nebo jako ten základ není jako evidentní, bez tím, co ve fotbale. Možná doteď jako většina lidí neví, co je offside, nebo když se offside děje, třeba když koukají na fotbal. Kukar mám pocit. Já jsem čekal, že to řekneš. A všichni vyvaru. Čekal, že to řekneš. Ale aspoň je evidentní, jako, že tady běhají týpci v šortkách, mají mičku. Je to jednoduchý, no. Se to dostat jako do brány, já to chápeš v hokeji, ve fotbalu, ale tam není nic jiného, co bys mohlo dít, no. Přesně, jo, zatímco u toho baseballu vlastně nechápeš, co znamená ten šverec, kdo kam háže, kdy se mění, jako, proč tam běhají, jak šulí, kdy dostávají bod, kdy ne. A když to vlastně oceníš pak nějakou jako dobrou hru, protože ten baseball je i takticky vlastně hodně. Což teda fotbal je, řekněme taky, a taky tam je spousta takovýchhle nuancí bez pochyby, ale u toho baseballu jako je těch věcí, bych řekl, nenápadných, jako ještě Mi to právě říkali, různý to fejkování a ty jako dobrý a špatný nadhozy schválně a tady ty věci. To trošku jako, je to trošku jako Counter-Strike a League of Legends. Ten Counter-Strike vlastně můžeš vidět úplný kulový v horách. Ale víš, že někdo umřel. V podstatě chápeš, jako co se tam dělo. No, League of Legends je to takový, to je prostě pro ty chytřejší, lidi. Takhle jsem to League of Legends je pro gény posraný. Když do toho pronikneš, tak to má tu svoji krásu, což proto jsem to zmínil, že to chci ocenit, že uběhly tři dny od té doby, co jsem si poprvé poslechl pravidlo baseballu a vlastně mě to hrozně nadchlo. Ono to je taky jako šachový, což přesně ta analogie s těma League of Legends jako tomu napomáhá. Tam taky máš přece spousta věcí, které jsou country čistý proti tomu, proti nějakému championovi, proti nějakému temu a tak. A tady děláš taky spousta věcí, který jako vlastně kterýma se snažíš narušit tu hru toho soupeře, nebo ten jeho úmysl. Jako. Čili jako nic proti fotbalu, my máme oba dva fotbal rádi, ale když to porovnáš, tak je to, ty požadavky na tu hru jsou úplně jiný. No, no a myslím, že právě fotbal je numero uno pro vás dva. Nebo jako, promiň, ale když zapneš jednou za uherák stream, tak tam 70 hodin v kuse hraješ FIFU. No to jo, ale... A říkáš, že ta hra je úplně na piču, jestli nikdo nekup. To je svatá pravda, bo. Takže a už to nehraju, protože to je streamu. No, a to je teda, proč nehraješ baseball, raději? Ne, tak on ten baseball právě... Ten problém toho baseballu je, že opravdu potřebuješ haldu lidí s vybavením. To, co říkal Tukan, je vlastně pravda. Halda lidí s vybavením, s mrakama času. Fotbal půjdete se zahrát na hodinu, odejdete všichni a budete mít pocit, že jste něco zažili, jako vždycky. Kdybyste kopali půl hodiny. Baseball za půl hodiny tam zvládneš úplný kulový, jako to nemusíte skoro, to si můžeš jít zapálit, přesně jít do klece a zašvihat si tam nebo něco. A na to, aby to jako mělo nějakou kvalitu, potřebuješ třeba jako já nevím, 3-4 hoďky, aby mělo smysl, potřebují to ty lidi umět. U fotbalu je úplně uprdele, když to někdo neumí, ty vole. Ale tak tam běhá, někoho zkusí, ono to nějak dopadne, ty dáš gól a máš zážitek stejný. Když máš v baseballu jako nějaký tragédy, tak celá ta hra stojí za hovno, to je úplně jako zbytečné. Tak ve volejbale, tam je taky vlastně jako pár lidí, vlastně, to je hrozně, jako, hrozně blbě se to hraje pak. Jo. A navíc je ta náročnost na to, proto myslím, že florbal vlastně rozumíš. Florbal potřebuje štěnocvičnu, tenisky. No. Něco na sebe. Jaký ortopeda, co ti opraví záda potom, pravděpodobně, že tam jáš celou dobu, jak ježi babá. Že si konkrétně, vy teď chodíte čutat, takže zkušenosti se zádama? Ne, tak u fotbalu, ne, já jsem akorát jeden moment podlech dojmu, že by bylo dobrý hrát florbal jako alternativu, takovou jako fitnessovou alternativu k fotbalu, když jsme se na fotbal nescházeli, byl jsem tam dvakrát, měl jsem pocit potom, jako že třeba, představ si, jako kdyby si doma třeba 3 hodiny vytíral, jako takhle sojíš, máš jako nějakou... Co mi nestalo v poslední... No tak, co se ti neprávě? Právě, taky moc nebudu představit, no, nemáš tak... něco, co by mi bylo blíž. Ne, to jsem se právě snažil naznačit tu nejhorší variantu, která nás napadne. Kdyby si 3 hodiny byl takhle, ty vole, s hadříkem a vytíral tam, tak to je prostě florbal. Takže já jsem byl na florbalu jednou, 2 týdny mi trvalo, než jsem se dal dohromady záda potom. A pak už jsem tam nešel, jako na jsem florbal hrával jako dítě, no, ale
Tehdy ještě, i když jsme měli jako ty menší... Florbal nebo hokejbal? Florbal. Jo, protože u hokejbalu normálně takového toho dětského máte dlouhý hokejky, takže tam stojíš jako, chlap, jako, že jo. Ale u florbalu... No to jsme hrávali na... protože já jsem byl panelákový dítě, a tak mezi panelákama byly takový ty dětský hřiště a tam byly ty betonový prostě hřiště a nějaký jako rádoby, nebo to jsme si udělali z pití, že jo, vždycky z petek bránu. Z petek. No. Láhev od vodky asi pravděpodobně, jsi z Brna, nebo mě řekni to. Dobře, Slivovice, no, Slivovice, ano. Pece v dobré vodě, byla nalitá slívka, říznutá vodkou samozřejmě, nějaká samohonka podle toho, co kdo pokrat. A ze sámošky a tam jsme běhali s normálníma hokejkama, že jo, který jsme většinou ukradli jako fotříkům, který když zjistili, že jsme jim ošvihali ty jejich hokejky. No, ale ty nejsou pro trpaslíky, ale ty florbalové hokejky jsou pro trpaslíky, takže musíš také běhat a šmidlat to jak zemí. Florbalu jsme vyhonali mnohem víc času, než jako, jsme chtěli florbalu. Je to tak, no zase jako jestli tady někdo florbalista v chatu, tak je to legenda, vole. To jako to uznání. No, to zase jako, aby jsme je neurážili. Sportovat je správný, nepochybně, jakýmkoliv způsobem tohle je jenom náročný. Neměš to o to ten entry fee vlastně, který jako zaplatíš, tak ten baseball je strašně náročný v tomhle. Jo, ta florbalka tě stojí, nevím, 3 kila, když nechceš. Vlastně. Nastačí ti tenisky a vlastně jedeš, jo, a nějaký plásek, který není úplně jako drnovatý, no. No, tak já jsem tohle řešil v hokeji, že jo, to byl jeden z důvodů, proč to vlastně je, jsem... To je ještě náročnější, přestal, než teda to, přestal hrát, protože to bylo velmi jako náročný finančně jako pro rodinu, že jo. Vlastně, když jsi malej zapart a fakt jako meziročně vyrosteš, jako... takže ti nejsou ty brusle, není ti ta zbroj a tady tohleto, jo, tak vlastně rodiče každý rok kupují, že jo, novou výstroj. No, a jsem si zapomněl říct, že se nám možná rýsuje spolupráce s NHL? By tě mohlo zajímat. No tak to je vynikající ovšem. O tom nechci mluvit, ale jenom tak, abys to věděl. Vlastně, tak mi to došlo. Mezi třema očima tady v hospodě. Teď jsi mi připomněl, že Edmonton Oilers vypadli, vole, já jsem depresiv. No, čili takhle jsme se seznámili a to byl ten začátek každopádně. Jakoby vlastně sport. Podle mě ve 12. přes baseball a pak jako vedle baseballu jsme, jako hráli jsme baseball a pak jsme hráli hry obvykle u Aliho, protože já myslím, že jsem neměl jako žádný komp tenkrát. Jako Jsem rád, že jsme utekli k tomu sportu, ale vlastně ta původní myšlenka byla, že teďka jako v té první části tady toho našeho feleníčka se pobavíme vlastně k tomu, jak jste se dostali do těch jako prací, zaměstnání, do těch věcí, co děláte, jak kdyby teď, jaká byla ta cesta. Tudíž, abych to pochopil, tak od dětství se znáte, Skorečko byla první společná práce. No ale mě tam vzal, jako, ale mě jako vzal do týmu, abych s velkou pravděpodobností bych se o hry jako asi teda jako nezajímal. No, spíš by skončil. Počkej, jste jako... hráli, ale ne spolu, takže... No, ale ne, profesionálně, jako... ono bylo hrozně obtížné jako profesionálně, jako chápeš, to je rozdíl, mnoho z nás hraje hry, okay, ale získat to jako... Jako práce. Jako práci, to se povedlo tobě, to se povedlo nám a těch lidí ale jinak hrozně málo. Yeah. Jako. Takže my jsme měli tohle z toho štěstí, kdyby Tuka nepřišel do skóre, asi by, co by to je pravda, ve hrách nebyl, ale to je spíš ty, co by dělal. Já si myslím, že... Spíšnej režisér. Já jsem dělal mezi tím, teda, jako... Podle mě jsem dělal, ty vole, za barem. No, skončil by na ulici jako alkoholik, prostě, já to říkám. A na to se napisím, že bych skončil doma jako alkoholik. Skoro ho zachránilo prostě. Mohl jsem být spisovatel, ale už dávno. Takže v gastru bys byl? No ne, určitě ne. Ne. To byly brigády jenom. To byly takové jako brigády, ale jako po Gimplu to byly takové velmi zábavné brigády. No. Já dělal v takové jako docela dobré kavárně hned vedle FAMU, takže tam bylo strašně moc zajímavých lidí. Že to nebylo takový, jako že si prostě čepoval jeden za druhým, ale naopak si jako se spovídal jako s režisérama, to bylo to, dost mě to teda bavilo. A bylo to hlavně zase to byla práce s lidma, no, což jako bylo skvělý. Prostě furt se tam něco dělo. Ale vlastně to psaní, čtení tě bavilo už tak dá, že si čet, vole, o 106, psaní a takovýhle věci. No, já si myslím, že jako asi by tvoje kariéra směřovala stejně k nějakým takovýmhle směrem, já bys napsal o hrách. Ale... V mé knize je sekce křižovatky, kdy podle mě jako fakt nedokážu říct, vole, co by to. Že bych byla kolik na ulici, ty vole. Děkuju Tomáši, co by tak rád. Já to nechám napsat i na náhrobek. Promluvíme se otevřeně. Naprosto otevřeně. Vzpomenete si zhruba, jaký to byl rok? Jenom? To Skorečko. 99. No. Podle mě 100%, vzhledem tomu, že jsem teďka skončil ve Skore, tak to jsem řekl 20. Takže... Nebyl předtím ještě Game Page? Ne, ten byl potom, co jsem vlez do skóre, tak mě našel Gamepage na základě toho, že jejich produkční dostal za úkol podívat se, kdo tady co dělá a on se podíval na ty dva časopisy a řekl, tak tyhle lidi jako můžou na kameru, to jsme byli třeba my, protože jsme měli jako snadnou konkurenci, proti nám byli lidi z Levelu, z kterých se vybírali a to bylo prostě jako...
jako Draken, Petr Budíš a tady ti to bylo. Já bych teda s dovolením poprosil Péťu, jestli můžeš nám tam pustit to jedno video z Gamepage, prosím. Pojďme, my jsme byli fakt jako dobrý. Kde vlastně můžeme se podívat na první herecký společný úkon, který jsem našel. Nejsto zakřičil. Já se omlouvám, to se možná trošku jsem to přijel. Schopnosti, prosím. Jako bychom lepší než kluci z toho druhého času. To, což neříkám moc, no. I tvoje bokovky nás přišly pěkně draho. Od té doby, co jsi podal prst televizi, si nás mafiáni nenajali ani na jeden blbej kšeft. Výborný výkon. Mám dost zježdění za případama, jakože jedno dítě ukradlo druhýmu svačinu. Někde jsem tady měl 2 korun. Tohle hlavně scénáristický. Ale všimněte si, že vám ty dlouhý špalíky dávali mě, jo? No, nevím, jste je pěl. Jsem u telefonu. Jo, moment. Prej sousedka starý Hufnáglový si pouští nahlas rádio, jestli bychom s tím něco nemohli udělat. To mě sám přece víš, že gangstry takového formátu, jako jsme my, si nikdo nemůže jen tak najmout na provinční konflikt 2 důchodkyň. Kolik? Jo, paní Hufnáglová, prosím vás, za kolik by to bylo? Jo. V Prej nemá peníze, ale udělala by buchty. Berem to. Paní Hufnáglová, tak to, buchty berem a kafíčko. Kafíčko by nebylo. Ty vole, jasně. Děkujeme, pojďme si zatleskat, vole. Ať na to rychle zapomeneme, pojďme si zatleskat. Takže naprosto vím, o čem mluvíš. No nic, tak já to asi nalivu, ne, vole. Ale takhle, my jsme to ne. Prostě ty, věřte tomu nebo ne, ale ty kuci z levelu byli ještě horší, vole. Ne, podle mě to bylo super, já jsem teda byl hodně malej, že jo, protože já jsem 25, ale Gamepage si pamatuju, že vždycky tam běžel a jsem většinou moc nevnímal jako ty reportáže, protože ty reportáže mi upřímně byly absolutně uprdele, ale jediné, co mě hrozně bavilo, byly ty hrané scénky a vždycky jsem doufal, že tam jako nějaký budou, že jo, protože já, a teď, když na to teda koukám, tak to má takový vibe halo halo trošku. A možná kvůli tomu, že to zrní je tam ČT2 nebo ČT1, ale jo, jako na tohle. Tohle byla nějaká scénka k mafii tehdy, no, my jsme vždycky měli za úkol jako vlastně připravit, my jsme měli takový režiséra, který byl takový, řekl bych, jako upjatej na ty scénky, ono si spousta lidí myslelo, že jako je to, co jako chceme nutně za každou cenu vždycky dělat my, a tehdy, ono je to vždycky v takových cyklech, jo, když tam byly scénky, tak všichni říkali, ty vole, pojďte dělat ty hry, vole, proč tam serete ty scénky, jako, to je úplná nuda, pojďte dělat hry, a pak když tam nejsou scénky a jsou tam jenom hry, tak lidi říkají, to je ale skurvená nuda, si můžu přečíst, ne, prostě proč bych na to čuměl, takže ono je to v takových cyklech, je těžký to vyvážit tyhle ty věci, ale vím, že tehdy tam byl tlak na to dělat bizarní scénky opravdu velký vlastně. Já vlastně byl tlak dělat vtipný, že jsme dělali bizarní. Ten nás minul ještě ten tlak dělat vtipný věci, takže jsme to dělali podle sebe. No. Já se teda přiznám, že jsem to jako fakt našel úplně náhodou, protože to není jako samostatně vystřihnutý video nebo tak. Já jsem projížděl ty starý Ježíš, upřímnou soustrast, ty vole, upřímnou soustrast. To je příprava, vole. Jako opravdu. Jenom jsem si ověřoval... Celýmu týmu tady, jo, děkujem, děkujem. Ověřoval jsem si přes ČSFD, že jste tam jako byli fyzicky jako herci. A když jsem věděl, že jste tam byli, tak říkám, tak musím najít prostě nějaký moment, kde najdu Tukana, kde najdu potom Aliho. A Zlatý důl normálně. Já otevřu 3. díl nějaký, jako já jsem to nejel díl po díle, ale prostě jsem proklikával a hledal jsem. Já otevřu 3. video a tam právě vycházel Company of Heroes, Mafia a ty bláho, a nevím, něco. To prostě... 2001 teda to muselo být. No ne? Něco takovýho. 2002? Nějaký Mafia, takový 20... rok to byl. Mafia 2002, ne? Jedna. Asi 2, no. Čím, no, 2. No a tam to otevřu a hnedka úvodní scéna jste byli vy dva. A tady toho tam bylo poměrně dost. Dobrý, ještě tohle, tady ty mafiánský 2002, no. Tady ty mafiánský ještě měli takové, jako, že to bylo hezký téma, měli jsme nějaký... Měli jsme kostýmy, no. A tohle pak už třeba jako, už na to tolik peněz nebylo, nebylo na to tolik času, jak jsme dělali Maňáskový divadlo a takovýhle věci. To už bylo takový... Jo, jo, to, ty scénky naštěstí nejsou nikde na internetu už. Vytěsnil. Ale jo, jo, dělali jsme Maňáskový divadlo, fakt, takže některé ty scénky už jsme přehrávali, jenom že jsme vzali Maňásky a řekli jsme, ale Petříčku, co tady děláš, dneska čekám, ty vole, na Dům a Trojku a takovýhle věci, jako... Ale jako podle mě to bylo docela... Je dobře, že to nejde najít teda v tom případě. Já jsem docela spokojený, ono moc toho gameplay se nedochovalo, jo. Takže je ještě šance, že třeba moje nebo Tukan už má jako několik dětí a zjevně jako to
tak nějak přežili, jsem koukal. No, jsou zdraví, takže to nevidí. Zdraví, no. No. Ale je šance, že jako... No, jako a šedá zóna YouTube, víš, někde jako mezi žlutým dolarem a panem. Taky myslím. Takže... No, zatím, ne, já jako... si myslím, že dneska už to lidi nechtějí tam dát, protože cítí, že by za to prostě no, zaplaceno to... nedostali. Ty vidět, že vy vůbec netušíte, ale je tam toho hodně. Jako opravdu hodně. My jsme to asi nehledali, no. Upřímně mě taky nenapadlo, že to někdy budu hledat, ale... Ne, fakt jsme to nehledali nějak, no, to je zvláštní. No, jako bylo, tak bylo to vtipný, no, bylo to vtipný, tak to jako dělat a... Bylo to vtipný dělat, vole. No, přesně, já mám jako oblíbenou historku, ty nevím, jestli jsi tam byl, ale to bylo takový to, jak jsme dotáčeli, děláme díl, chybí nám poslední scénka, a teďka najednou těch asi 8 lidí, kteří tam bylo v tom studiu, děkuju moc krát. Tak začalo postupně odcházet. A my ty vole, tak poslední scénka, dotočíme na oběd. 12. A ve 12 se chodí na Kavčích horách na oběd. Jo, takže jsme prostě tam čekali hodinu, oni pak přišli, za 5 minut jsme natočili do toho a šli jsme na oběd my, vole, jako. Že takovýhle vtipný věci, no. Tak to jsou, oni tam mají odbory, že jo, a všechno. Ale jako já to chápu, jako z dnešního pohledu, potom, co jsme vyprodukovali tolik věcí, tak jako... To chápe, že ty technické profese taky potřebují mít nějaký režim a nějaký respekt na tom place, ale tehdy nám to přišlo úplně zkouřený samozřejmě. Rozhodně ho neměli odhod. Myslím, že jsme uráželi všechno, koho jsme mohli. To je pro vás milý teda tolerantní spolupracující. Ne, já si upřímně myslím, že GamePage jako... Jakože ta televizní zábava, to všechno se jako dost změnilo za ty roky, takže když se na to zpětně díváš, tak je to v mnoha ohledech může připadat bizarní, ale já myslím, že v té době, nebo aspoň tak jsem to vnímal jako dítě, nebo vnímám to i teďka takhle sám, tak to bylo vlastně jako velmi populární, ne? Lidi to měli rádi, jako GamePage, jako ten tak. No, hlavně nic jiného nebylo. Tak... Jako skoro GamePage dohromady, že jo? My jsme dělali obě dvě ty věci, no, takže jako já jsem měl nesčetně prostě pozastavení na hajzlíku, jakože prostě, že jo, jsi na hajzlu. U mušle a ty vole někdo se o tebe otočí, hej brácho, nejseš náhodou ty ten z toho skóre, to nás potkávalo v té době jako extrémně a většinou nebyly to jako třeba dneska kluci, s kterýma dělám, že jdou obchodňákem a vyhrne se na ně jako 100 dětí, když pokud tam je někde 100 dětí, no, tak se jich 99 vyhrne na to, když ty někam půjdeš, nepravděpodobně děti, ale za tebou všichni přijdou, za náma tehdy nechodili tolik děti, ale takový ty řekl bych jako chlapíci prostě přes 20 už, A odchytávali nás hodně tak jako nesměle na takovejhlech místech, jako víš. Že to byly vyplašení nerdi, víš. No a taky tehdy byla ta váha té televize, jako když někdo byl v televizi, tak jako pojímal určitý takový jako podivný respekt, že jo. Ty lidi se k tobě chovali s takovou jako nějakou... Přestože jsi dělal GamePage. Přestože jsi dělal GamePage, což bylo zvláštní, ale je to tak, no. Okay. Dneska už je taková inflace to. Dneska už je jako hvězda jako relativně mnohem víc lidí a všichni k ním mají blíž a hlavně se posunulo to, jak jsou ty hvězdy vnímaný, protože ty hvězdy sami vlastně staví na tom, že mají blízký vztah k těm fanouškům a už jsou to vlastně komunity. Tehdy jsi byl jakoby osobnost, co je v televizi, čímž pádem se tam musel pravděpodobně dostat, protože jsi byl jako něco. Nikdo nevěděl, že my jsme tam dostali, že náhodou nějaký produkční ty vole si chtěl zjednoušit práci, řekl mu se, že nějaký vohony, tak se podíval do ne, herních časopisů a s Bohem. Ne, jako. Ten příběh byl ještě takovej, že my jsme se střídali potom. My jsme se střídali po tom týdnu, takže oni vlastně jak ještě byli jako veřejnoprávní. To znamenalo, že jeden díl bude dělat Skore tým, druhý tým a třetí GameStar tým. A čtvrtý, jo, tak, ale, to bylo hrozný. A čtvrtý dělal Irenej, vole, který což byl kámoš. Vlastně kamionák. A byl to kámoš. Já jsem jako jeden tým, který dělal prostě všechno. Ne, to bylo ještě rozdělený. Ne, to bylo ještě jako dramaturgická největší kreténě, na kterou kdy mohl vymyslet. Myslím, že jsem jmenoval Vacek, ten pán tehdy. A prostě jako, aby to bylo za první veřejnoprávní, tak to rozmístíme mezi ty časopisy, to byla první věc. No, to bylo a tím pádem tam budeme ještě, jako neuděláme to tak, aby se všichni objevovali nějak všude, každý měl třeba nějakou rubriku a lidi se zžívali s těma osobnost má, ale uděláme to ještě tak, aby ty si viděl tady Tukana jednou za měsíc a pak si brácho počkej, protože příště tam přijede chlapík, co přijede s kamionem z Německa, protože právě dovese Rajčata, ty vole. A to je ten správný člověk, který by tam měl být v druhém díle, jako. Ale třetím díle bude herečka, kterou nabereme, protože jako vypadá dobře. Já myslím, že Máša pak byla takovej spojovák toho. No, ale Máša už tam byla pak nakonec, tam bylo ještě spousta, že jo, další hereček. Já jsem vytěsnil, ty vole. No. To já jsem vytěsnil. Ale GamePage, myslím, začal kolem roku 98, ne? Máš takový dřív? No. My jsme tam byli podle mě jako... Já jsem předtím jakoby nebyl důvod, abych tam byl, no, takže jsem nebyl jako... On byl, že GamePage předtím byl homepage,
což bylo, to byl magazín o internetu, vole, GamePage se stal až následně. Ty fakt vůbec tak to byl ještě magazín jako, o internetu. To byly časy, kdy vystoupil někdo a řekl, bratři, nebudete tomu věřit, vole, ale mám modem, vole, a všichni. Co to je, vole, bráku? Ne, nikdo mu nezatleskal, protože nikdo nevěděl, co to je, vole, on tam říkal co? Věci, které by si mohl přečíst na internetu, kdyby jsi doma neměl modem. No, kdybys měl doma internet, jak se ho přečteš, ale tak nikdo internet neměl, takže on tam třeba osvětloval, co to znamená jako prohlížeč internetový a takovýhle věci. Nebo že, vole, v Excelu máš funkci kopírování, vole, že zmáčkneš CTRL-C a budou sedít kurva věci. Tak já vím, jestli jsi dělal s T6 dvojkou předtím, tak ten název Homepage byl teda hodně vizionářský. Homepage to vůbec nevím. A dělal to ten, nebo Čermák dělal Zavináč pak, vole. To byl Zavináč, podle mě. To byl Zavináč. To už bylo takový komentováníčko věcí, podle mě nějaký. Výborný chlapík. Ačkej, jako pořád Zavináč, ne Zavináč. To byl, no. Zavináč, dělal to právě Miloš Čermák. A bylo to tak, tak doteďka myslím, že tak jako velmi dobře vnímá, co se děje v tom světě. A on dělá takový ty hrozný humory, ne, teďka? Já, jako dělá stand-upy se Staňkem, tak to jako... Tak to je... Já nevím, já jsem nebyl nikdy... Ne, poměrně jako, špatný, ale jakoby... Ale jakoby jako takhle Staňk byl... fandí Arsenalu, takže to musí je mizerný. Je to hrozný, no. Ale tehdy to byl průkovník, no. To byl člověk, který tady seznamoval veřejnost tady s těma věcma, no. Byl úplně jako... Co říkají oči? Máme tady dvě stížnosti. To pivo, co Borec načepoval, rozhodně není v pořádku. A kritika, Kubo, kritika k panu Jakubovi. A pak tady máme, bude záznam ze včerejšího streamu? Nebude, ten je schovaný. A pak zvuk byl nejenom mě, já myslím, že snad zvuk kluci opravili. Jinak, proč tam šumím? Protože tradičně se můžete ptát. Já jsem to na začátku nezmínil, ale doufal jsem, že je to jasný. Pokud vás něco zajímá tady od našich hostů, tak to dropněte do chatu. A když to bude aspoň trochu smysluplný a zvládnu to přečíst a nebudete to psát jako úplně lobotomové, tak to přečtu a kluci vám moc rádi odpoví. A co se týče ještě toho gamepage a toho skorečka, to běželo zároveň teda, pokud to správně chápu. A v určitý moment vlastně, a tam jsem viděl jenom Tukana, tak měl skoro nějaký vlastní pořad. A to už bylo jako poměrně později, že jo? A my totiž máme jednu, já poprosím Peťu, aby nám tam volejte, s Tukanem, vypadá to zase trošku poměrně zastaralé, protože to není v úplně nejlepší kvalitě, takže 360, let's go, nebo jaká je to kvalita a je to vlastně taková malý ústřižek solo scénky z tvýho videa. Takový začátky YouTube v Čechách, kde bez to akorát bylo na DVDčku, vole. Ty vole, ne. Asi, vrzli dveře. Ježišmar. Miluji tě. Vezmeš si mě? No právě koukal jsem dobrá kondička, tohle byl výstřižek z videa nebo z nějakého pořadu Skóre, kde by, jako byly dotazy od fanoušků. Volejte šéfreaktorovi, ne? Volejte šéfreaktorovi. No. Já myslím, že jsem to točil, tohle možná. A byl tam i Bílčus, ne? Něco s náma točil Adam Strety, což je můj spolužák z Adam tam byl, no. Jasně, tohle bylo s Adamem. A on měl tu jako výhodu, že měl kameru, což jo, my jsme neměli. Byl umělec a měl kameru. Tenkrát, že jo, ten telefon, ta Nokia, vole, 3310, nebo kolik, ten, co tenkrát frčelo, tak tak. Jsem se dal točit skromně, no. No, skromně, velmi skromně. Takže to, takže on byl, ten tenkrát podle mě potom Gimplu studoval jako nějakou tu polofamu v písku, čímž pádem nám natáčel tyhle ty věci a to bylo... To si vzpomínám tady na to, no. Fantastický, jako já jsem, když jsem to tam hledal na YouTube a na tohle mě vlastně upozornil Ondra, že jo, můj editor, tak říkal, že jo, já si volám od Tukana starý video, pamatuju, jak balit holky, tak jsem napsal, to je nějaký divný Tukana, jak balit holky a našlo mi to právě tenhle ten výstřižek. Já jsem tam chytil absolutní, jako upřímný záchvat smíchu, čistě z toho, že mě opravdu pobavila ta scéna, jak byla nastavená, že to prostě všechno dávalo jako smysl. To už dneska jako v televizní závod. Ježišmarja, tyma, tak to jsme analytici tady. No, ne, jako, fakt jsem se, upřímně jsem se jako smála, kde byl, tak říkám, to musíme vystřihnout, to tam musíme dát. Jako. A kromě toho, že jsem teda nechápal, kam si mám zařadit ještě tenhle pořad, protože když jsem jako dělal nějakou si přípravu, abych zhruba jako pochopil, tak jsem zjistil, že vlastně těch různých serepetíček pořadů a věcí bylo jako ejhle hodně, jako daleko víc, než jsem si pamatoval nebo myslel, že bylo. Takže tohle byl ještě separat pořad, který běžel ještě k tomu ke na CDčku. Tohle bylo na DVDčku. Nebo na DVDčku. Skoro, no.
No, my jsme u toho DVDčka, tam jsme točili samostatný pořad vlastně a tohle to byla část toho. Já myslím, že tam byla nejlegendárnější scénka, byl Flashbacks, jo, který jsme dělali. To bylo jako ještě předtím, než začal Mad Monk a než Bender začal dělat GG Booster a tohle, tak my jsme přišli s konceptem vlastního herního jaksi pití, jo. A k tomu jsme natočili reklamu. A ta byla podle mě jako vrcholem, řekl bych, naší éry ve skóre, nebo minimálně tady toho pořadu. No. To bylo fakt dobrý. A ten produkt fakt existoval, nebo šlo jenom o tu reklamu? No, neexistoval, ale jako mohu by. Jako furt, ještě může. Jo? To nemá investory. Slyšíte nás v Kofole? Red Bull to asi nenadpem, ale co dělá Kofola za tu? Kofolu? Podle mě nemají vlastní patek. Femtex. Jo, to je jich. No, jsme v prdele, no, vole. Ale jako každopádně ano, tak to bylo to, ale nicméně tohle byl vlastně pořád, který jsme si dělali tak jako, ani vlastně si nepamatuju, jakou jsme měli motivaci s tím začít, ale jako bavilo nás to, až na to, že jsme na to neměli čas, takže jsme to dělali tak trochu, jako to dělá dneska spousta lidí, přišli jsme 5 minut předtím, maximálně jsme si řekli, vole, jako nějaký téma, co nás napadlo, co bys, a pak jsme to tam jako kutali na místě, takže to ne, toho vypadá. Jako ne, úplně, jako ten pořad vznikl tak, že přišel Olda Hejtmánek, což byl tenkrát tak to se nepamatuju, majitel, původně to byl úplně ten zakladatel Skóre vlastně, který to s Andrejem a s Icem jako vymyslel, že teda ten z Excalibru se oddělí tady ta jako část. A v Itálii někde, že samozřejmě, když jezdil po světě, tak kupoval ty herní časáky, tenkrát byly strašný ty příbaly, takže jako v Itálii byl Assassin's Creed 2, když vyšel Assassin's Creed 3, jako ta plná hra, čímž se zničili trh samozřejmě trošku, a to je jiný příběh. A on tam viděl právě jako redakční pořad. A řekl, ale chlapci, udělejte to, vole, potřebujeme na to DVDčko něco jako ještě kromě těch her, který samozřejmě jako jsme kupovali, velmi draze, potřebujeme tam nějaký jako content takový jako vlastní. Takže tohle vzniklo od nich a pojmenovali jsme to Volejte šéfredaktora, protože tenkrát byl velmi populární v televizi, nebo no, už tu chvíli asi volejte ne, výšce. Ale volejte řediteli, a což si volal Železnýmu do Stanovi. To měla nová, že jo? No. Takže takhle vzniklo Volejte šéfredaktora. Že tohle bylo takový, jako že jsme sbírali jakoby od fanoušků podněty, a protože nebyl YouTube, nebo jako, tak jsme to pak jednou za měsíc nahráli takovýhle pořad, ten jsme umístili na DVDčko, a ten, kdo si ho koupil, tak přišel domů, strčil to do počítače, podíval se na to a měl takovýhle krásný zážitek. A opár, kdyby to nahrál na YouTube, ale YouTube ještě nebylo v týdnu. No, a teď už to tam. Tam byl jediný problém, kdyby byl tehdy YouTube, tak to loupím rovnou na YouTube a vlastně zase ta kariéra by naše by se odvíjela trochu jinak. Mohli jsme být hodně slavný, ty vole. Přesně tak, to je v prdeli tohle. Teďka jsme jenom úspěšní, což takový, nevím. To je na hovno, no. Já mám tady dotaz na pana Tučka. Jestli bude ještě potřebovat pořad Football Fanatics, nebo jestli se neplánuje tato série přesunout na YouTube? Tak to přeskakujeme hodně let, ale povídej rovnou, protože to je docela důležitý. Hele, no tak ten příběh je... Football Fanatics je moje miminko, kdy jsem si vlastně po té době, co jsem jako se věnoval hodně hrám, tak jsem se úplně stejně věnoval tomu fotbalu. Akorát, že to nikdo neviděl. Jako, ne, opravdu vlastně jsem jako usínal s analýzama, ráno jsem si pročítal prostě... Točil si ty vole hodinový vlastně svoje analýzy, pocity, názory na české YouTube. Ještě bych jako přeskočil vlastně, takže jsem si udělal takový blog o anglickém fotbale. Jo, to byly Football Fanatics. Velmi jsem tam vykradl koncept, který jsme měli v roce 2008 na Premiership.cz, když jsem tam byl vlastně asi jediný redaktor, což nebyl moc známý projekt, proto nikdo netušil, že vlastně jako ten fotbal sleduju tolik. A postupem času, to je úplně jedno, přes tady ten jako podcast, vidcast, nebo co to je vlastně, tak se to dostalo do televize na CNN Prima News, kdy to z toho udělali jako 8-minutový pořad, což bylo geniální, já jsem byl úplně nadšený, protože podobně jako aplikace to byla věc, kterou vlastně jsem jako vymyslel a nějak se to jako zrealizovalo do telky, což je prostě... To je vždycky radost. To je prostě vždycky radost. No a to teďka jako skončilo a teď upřímně jako nevím. Vlastně sám nevím, jako budu pokračovat v tom jako blogískování prapodivným, ale v tuhle chvíli nemám jako nějaký koncept, jak to zase posunout, protože do jistý míry ten televizní pořad byl takový jako jako takový highlight toho, že teď vlastně jako teď jako netuším. Mám jako, kdybych na to měl energii, tak vím, kterým směrem se vydat, jako Kdyby na to byly sponzoři, taky lidi. Asi, já myslím, že kdybych to jako pak rozjel, tak se na to seženu prachy, ale je to hrozně moc energie, no. Kdybych do toho musel jako investovat v tuhle chvíli
A možná od nový sezóny, jo, možná ne. Teď mám jako velký projekt v přípravě, o kterém jako nemůžu moc mluvit, ale pokud ten klapne, tak určitě na fotbal nebudu mít čas. Pokud neklapne, tak možná. Je to hodně intimní, ten nový projekt. To hodně intimní. I jako, je to, jak moc intimní. No, velmi málo. No, no, no. Jo, ale všechna čest, no, vykopat tohle, to, to je něco, co třeba jako člověku, který se do toho pouští, nedochází, když se pustí do nějakého projektu, který je vlastně části fanouškovský. Jako Premier League má na světě obrovskou popularitu, v Česku nepochybně taky, ale pořád z mnoha hledisek je to jako niš. Mnoha hledisek je to pořád jako vlastně... Jak pro chtěl, několik... jak kanál Plus Sport teď. Jo, to je hrozný, co prostě oni do čeho se pustili, ale... Asi ale, jsem mimo. A... To je televize, která za velký peníze získala jakoby práva na anglickou fotbalovou ligu. Na Premier League. A dělá fantastický servis. Fantastický servis. Jakože je to dobrý. Je to opravdu jako super, ale... Nikdo na to nečumí. A no, už to je jako nemusíš, subscription, takže... Musíš mít nekonečno lidí, kteří ti zaplatí peníze, aby se to vyplatil. To nejde o to, oni dělají skvělý servis, to je jako kdyby si představil takový ty jako sportovní komentování na Nově, když komentovali fotbaly a každý úplně každý mohl říct, no to stojí za hovno a úplně každý měl pravdu. Vole. A, no. A proč vykopáváš Pavla Poulíčka, který v klidu měl, vole? Tak tyhle hoši to dělají jako dobře, poctivě, snaží se, aby to bylo slušný, protože to je těžký udělat, že jo, protože my jsme ještě navíc zvyklí, že posloucháš Sky třeba, no, původní komentář, tam máš 6 lidí, co to hráli 40 let, Premier League, lidi, co jsou v televizi 80 let a tohle, takže to jsou vlastně šampioni. Fakt vědí, co se stalo na tom. Je těžký jako tomu konkurovat, jako přesně tak. A oni to dělají dobře, ale potřebuje asi jak 7 miliard lidí, aby si to koupilo, vole. A to si nikdo nikdy nekoupí, 7 miliard lidí. Zvlášť v České republice, kde prostě skoro není 7 miliard lidí, se dá říct. A když k tomu připočínáme Slovensko, jak by se to možná dalo dát. Tak jsme na 4,5 miliarda. Přesně, už nám chybí jenom 12 miliard, to máme 7. To pivo je dobrý, Kubo. Já prostě rozumím, protože my vlastně zažíváme, jo, nebo já zažívám to stejný, byť je to ve výrazně menším měřítku a tady jako v naší onlineové komunitě, ale když komentujeme to lolko, tak zase děláme nějaký obsah a děláme to proti týpkům, který na to mají obrovský rozpočet, analytiky, sami mají jako poměrně dost zkušeností, jsou tam s těma hráčima, takže se jich i můžou potom ptát eventuálně a tak dále. A ty pak vlastně v rámci toho českého broadcastu jako přemýšlíš, tak co já vlastně můžu nabídnout tady jako Petr z Brna, že jo, abys komukoliv dal jakýkoliv důvod koukat na ten lokální broadcast víc a ve výsledku těžko se to hledá a těžko se popisuje, co je ten důvod, no. Zas, já nevím, se podceňuješ, jako ty máš zase morče třeba, kdo má morče, vole. To je pravda. Já si to děláte výborně, ale neplatíte za to tu strašnou raketu, kterou můžeme. No, to je... A to je to, kam jsem tím mířil. To je jediný problém, protože ty se nemůžeš dostat do potíží pořádných, jako třeba Kanál Plus, protože za to neplatíš raketu. To je tam je možnost to zlepšit, udělat nějakou píčovinu a dostat se fakt do průseru. Jenom jsem chtěl popsat to, že chápu, že vlastně těm lokálním broadcastům ve všech sportech, ve všech jakýkoliv odvětví soutěží je strašně těžký jako tomu primárnímu anglickému oficiálnímu konkurovat. Jako vysílání, jako jakkoliv konkurovat, že jo? No, na druhou stranu ten jako český divák, lokální obsah je jako dobrý. Ale... Jsou to emoce většinou, no, který dokážeš nabídnout jako zbarvení. Prostě proto. Ale jako já jenom nechci, aby to vypadalo, že se těm chlapcům vysmíváme, jo? Že my jim oba dva fandíme. My jim tleskáme a fandíme. A je to smutný, že k nám dorážejí ty zprávy, jak se ty věci jako vyvíjejí. Ale prostě vypadá to, že tohle některé ty věci jsou jako neudržitelné. Nechtěl být úplně takhle jako mediální analytik z tohohle toho, ale jako doufám, že se toho, já si to samozřejmě rád platím, ale těch kluků, který prostě ti dají 2 kila, ještě vedle samozřejmě Netflixu, Disney Plus, to tak jako... Tak... No tak ona to ještě jako druhá polovina lidí má vlastně ne za 2 kila, že jo? To má jako součástí balíčku. To máš to T-Mobile. V který máš 130 kanálů, jeden z nich je Kanál Plus, aby to vůbec jako někdo dostal. To je dobrý, to oni určitě z toho mají jenom jako potom zlomek z té ceny. To samozřejmě mají, ale... I když ale oni na to přispívají ty další, no. Ale jako, to, no. Je to prostě složitá situace... Držíme jim palce, ne? Držíme jim palce. Ty, to jsme o fotbale taky. Jako my se asi zvládneme bavit o fotbale, ale tebe to nebude bavit. No, mě to zajímá, to jsme. Tak Sparta vyhrála titul. Vím o tom úplný hovno. A to zhodou okolností vím, protože můj bratránek si dával fotku ze stadionu. Jo. Tak to je dobrý. Takže Spartan jak poleno, takže
To, tady jsem připravený. Já jsem zhruba 10 let kupuju permici a vždycky doufám, že to letos nebude stát za hop. No, já jsem třeba jako můj největší fotbalový zážitek zase proběhl tenhle víkend, protože jak jsem byl v Copperbox aréně, kde bylo to MSI, ten lokarský turnaj, který jsme měli, tak je to vedle stadionu West Ham United, že jo. A oni tam měli zápas. Ve stejný den, kdy my jsme měli to finále lokarský. No, jasně, olympijský, to je výborný. No. A vlastně, když jsme odcházeli my z našeho lokarského zápasu, ta banda prostě holek s ouškama, víš, prostě a to a vedle toho ty ultras prostě tam ty... v těch dresech dvou kladiváři, vole. Všude se prodávali ty šály a všichni jako řvali a tady tohleto, že jo, a my tam, vole, jako kočko holky. Tak to je, doufám, že to dopadlo do dobře, protože ne, zrovna fanoušci West Hamu jsou takový jako, Millwallu jsou ještě horší trochu, jako... Ne, to co chci říct, je, že vlastně bylo překvapivě jako velký ticho. Kromě toho teda, že byly fakt jako uzavřený celý perimetr okolo vlastně toho jako centra, kde byl ten obchodák, kde my jsme měli hotel, takže my jsme se nevěděli, jak dostat k hotelu, protože všude proudili desítky tisíc jako lidí ve West Ham dresech a oni nás jenom odklánili a my jsme vlastně zapadli do toho hloučku, a protože to fakt debilně skončilo, že skončili v obě ty hry jako zároveň. Hezký. A, ale oni všichni byli jako ticho. Žádný zpěv, žádný hřev, žádný jako fandění. A my jsme si říkali, vole, jak asi prohráli, nebo vole, něco, víš, jako. A pak jsem vlastně googlil, jak dopadl ten zápas, protože mě to zajímalo. Vyhráli 3-1, teda. A, no ale hlavně jsem zjistil, že Daniel Křetínský je spolumajitel. Je to tak, no. A jako 30% nebo kolik má? Bylo docela 27 podle mě s tím, že jako bude kupovat víc, no. Pravdě, nebo očekává se. Jako... A to pro mě bylo jako moment, kdy jsem na to čuměl. Hele, říkal jsem si, co mi uniklo. Teď mě napadá, Kubo, tamto bydlení, to jsme zajistili jenom. Že my nemáme dneska kde spát, vole. A nemáme kde spát. Yes, nemáme dneska kde spát. Přesně. Je hodný, tulivý, potřebuje výběh, vole, a stačí mu malá televize, když pustíte fotbal a bude spokojený. A čurat už jsem byl, takže všechno. Pořád. No, tak. OK. Jo, dobrý, jak vyřešíme. OK, pardon. No, úplně v pohodě. Říkám, že tohle byl jako můj takový fotbalový zážitek. Skvělý, no. Ty jsme spojený vlastně s fotbalem, ale s tím, že jsem se dozvěděl něco o týmu v Premier League. Vezeme úplně geniální nákup vlastně, jako. Že vezeme úplně za směšný peníze smlouvu s tím na ten olympijský stadion, kam se vyjde 60 tisíc, což starý Vezem měl, ten park měl 25 nebo 30, já nevím, já jsem byl teda, ale jako nepamatuju se, kolik, jaká byla kapacita. A je... Jak to je ten olympijský stadion, tak byl postavený na fantastickém jako dopravním uzlu. Takže tam jako máš několik vlastně jako i rychlodráhů snad z Francie, takže jako ty opravdu můžeš být z Paříže za 3 hodiny jako na Premier League. Takže teďka West Ham je furt takový jako Viktorka Žižkov trochu. Jo. Jakože to není ten nejslavnější londýnský tým, takhle. Ale má teda ohromný potenciál, že ten Křetínský to udělal podle mě jako... No, ale pojďme to, my jsme skončili, nebo my jsme neutrápili všechny jako fotbalovýma tady povídáním. My jsme skončili u skóre, u volejte šéfreaktorovi. Yes. Čili předávám ti slovo. Děkuji za slovo. Vrátil jsi to na koleje. Potom jsou moje vědomosti v rámci těch jako začátků herní kariéry v uvozovkách, nebo jako v rámci herního prostředí úplně nulový. To znamená, od roku 2000, nebo dělali jste jenom to skóre, protože nejsou jako další pořady nebo další věci poměrně dlouhou dobu. Ne, už další pořady Game jsme nedělali. Skončil, ne. Přesně, nic co by stálo za řeč. Jo, počkej, krom teda... Ne, to jsem nemluvil o sobě, to jsem mluvil o tobě, pane Bože, Ne, to si necháme všechno na druhou. Počkej, mě to přišlo jako, že docela dobrý na 2003, bo jsme dělali gameplay. Hele, 2009 a dál si dáme do druhé poloviny, protože to už teďka nestihneme, tam máme zase jiný videa. Fajk. Ale teďka mi jde vlastně o to, co teda mezi tím probíhalo jenom skórečko. Dejme tomu 2001, 2002 až 2009 jste dělali jenom skóre, žádný vedlejší produkty, nic nebylo. Já jsem vysmrtěl asi něco okolo 2005 a ty jsi to... No já jsem tam byl potom ještě potom, co jsem vysmrtěl jako šéfrektor, tak jsem tam byl jako přisírka ve skóre a to jsem tam byl asi 3 roky. To je za pozici? Jakoby zástupce šéfrektora nebo něco takového. Dělal jsi DVD škola, myslím, a takovýhle věci. Prostě jako přisírka
A potom bylo tady to období, jako rozhodně nebylo vyplněné nějakýma novýma pořadama, to je pravda. A ten Gamepage byl takový on and off, aspoň pro mě, protože jako chvilku jsem to dělal, chvilku jsem to nedělal, chvilku se na mě něco měnilo. Mají tam 20krát měnili ty redaktory, jako chvilku to dělal kamioňák, chvilku to dělal tamhle ten. Tohle to pak tam přišel Ondra Broukal toho času, že myslím, který měl zase jiný nápady, který tam byl nejdřív jako, já vím, Ondra Broukal je člověk, který potom jako s tou značkou dál pracoval, proto o něm mluvím, on potom dělal pravda, vlastní, jako vlastně, takové, se snažil skřísit Gamepage jako na YouTube, jo? Mm-hmm. A když Gamepage tehdy už skončil, potom následně, ale tady to období bylo takový jako období pohodový, už to nebylo tak divoký ani, že jo, protože ta redakce se pomalu tak jako začala zajímat o jiné věci, to první období, co jsme byli ve Skóre, bylo hodně divoký, to bylo jenom jakoby alkohol a hry, tam jako nic dalšího moc nebylo a občas jsme psali. Jako zvláštně, že si jako dal ten alkohol jako do popředí a je možné, že byl skutečně. Já jsem o tom jenom tak uvažoval. Přišlo mi, že byl poměrně... Nebo to srovnala vecedně. Byl poměrně výrazný. No protože jakoby naše práce ve Skóre byla poctivá, jo, to bych chtěl, aby bylo zcela zřejmý. Byla úplně debilní. Protože my jako těch 14 dní, co jsme dělali na tom časopise, jsme v té redakci spali. Jako opravdu chrápali. Ale ty vole, ale hovno, ty. Kolik existuje fotok z toho, jak jsme tam spali? Jako? No, jo? Protože jsme spali vždycky ty 3 dny po závěrce, když jsme dodělali. Jasně, ty 3 dny, ty jsme tam spali na tuty, jo? Ale těch 14 dní, dobře, jak 14 dní jsme tam nespali, ale týden jsme tam byli od rána do večera, z toho jsme tam 4 dny spali. To stejně málo, kdo má takovouhle práci. Ale prostě jako, takže jako těch 14 dní se pařilo a 14 dní se pracovalo, ale opravdu fest, no. Takhle to bylo. To zní skvěle, absolutně. Myslím, že jsme, jako neznamená to, že jsme 14 dní pařili a pak jsme přestali pařit a začali jsme... No, já jsem právě teď byl zmatený. Jo, no to je jasně, no. Pařili jako ty hry. Takhle, pařili jsme hry celý měsíc, to jo. Jako jo, protože to jako... Nás 14 dní to jste chlastali. 14 dní jsme u toho chlastali, no. Dobře, a pak jste 14 dní to psali a nechlastali. Tam a u toho furt pařili. Teda jo, jako... U toho jsme hráli hry, ale už jako nechlastali samozřejmě. Mm-hmm. OK, zajímavý. Teď to... Narůst ten dlouhý nos. Víš, lžeš, čuho. Ty vole, já potřebuji, aby to bylo pochopitelný. Jako matematicky, tak matematika nám nešla už to počtu obyvatel. Jako jistě, ono to nebylo přesně takhle, ale tak jako když to zprůměruješ. To plus minus. No, když to zprůměruješ, tak to bylo takhle. Jako vlastně. Rozumím. Mm-hmm. No a myslím, že já to do první poloviny teďka stačí. Já potřebuji vymočit. A páč mám v sobě už pár piveček, takže my dáme krátkou pauzu i pro vás. Cigaretová a čůrací pauza. Za chvilku budeme zpátky v druhé polovině, kde máme další fantastický videa a další archivní věci, které jsme vykopali ze záhrobí různých pořadů a rozhovorů. Druhou polovinu jsme tradičně začali pauzou, protože i česká hymna začíná pauzou samozřejmě a teď budeme pokračovat panákem, takže pane Tukane, jelikož jste nejblíž majitel láhve, tak poprosím rozlít slavnostní pití. Chytrou hodu, ale... jo. No tak na to, co nás čeká, tak budeme potřebovat. Ne, je na tebe toho připraveno hodně. Jako než jednu nebo... Já jsem to viděl, ten scénář, to je hrozný. Malinko, můžu... To psal nějaký psychopat. To jsem přelil, vole, kluci. Já obvykle se chytré vodě jako vyhýbám, teda, ty vole. A tak teď, nebudeme říkat značku, ale je to chytrá voda. No to asi můžem říct, že Jameson, myslím. A nejsem si jistý. Jo, já jsem to chtěl zastřít jako šálou tajemství, ale... Dobrý, dal jsem vám víc, to jsem spokojený. Máš počepicí. Vy jste mladší. Já jenom připomenu ještě, že pořád můžete pokládat otázky, samozřejmě. Já vím, že jsem jich pár nepřečet, tak se za to omlouvám, ale nechceme se zase cyklit v jednom tématu. Takže když chytnete to téma a máte otázku k tomu, o čem se zrovna bavíme, tak budete úplně nejchytřejší, protože to bude přesně ten proces, který my potřebujeme, aby jsme se jako posouvali v té diskuze. Teď se ale posuneme k tomuhle teda na zdraví. No, zdraví. Čau. Oj. Jsem zapomněl jak... To chutná úplně, no. Rozhodně jsem to včera neměl. To je ne? Jo, já to mám rád, ale ty vole. To se kupilo v Brně asi tady, ne? Takový zvláštní večer, kdo to kupoval, no. To, no, ono to... jako slzy... K snapy 350. Jo,
tak to asi rovnou už teda takhle vypálíme, protože teď už to propálíme. A na úvod ještě takový malý dáreček, nebo bude možná nejlepší, když si to uvedeš sám, protože skočíme teďka trochu do budoucnosti, ale vlastně nejaktuálnější věc spojená s tvou kariérou je tahle fantastická knížka s ještě fantastičtější fotkou. Respekt. Jak to krásně vyjelo. To nevím. No, tak přátelé, udělal jsem vám speciální slevičku. Už to šlo koupit i levnějc, ale jednou jedinkrát vole na světu knihy, takže to jako byla jedna hodina, kde se to. Jinak tohle je knížka, kterou jsem vydal teda v listopadu. Je tam poměrně dost historek i ze Skore, i z těch dalších projektů, ať už jsou aplikace, nebo samozřejmě replay, ke kterému se možná dostaneme. Bo hrajeme s Alim, ke kterému se asi nedostaneme, ale to... Já myslím, že dostaneme. Hrajeme s Alim v každém z nás. To nepotřebujeme jako... Tady dneska pijeme s Alim, ale budeme i vzpomínat na hraní. Teď jsem se připravil v opor, tak doufám, že mě technici nepochválej. Jestli mě teďka neslyšíte, tak jsem ho rozbil. Čímž pádem nám přichází malý problém. Já myslím, že slyšíme, že v pohodě. Slyšíte skvělý, tak to je báječný. Hele, no, tak tohle je věc, kterou jsem se bavil poslední dva roky. Ne vždy bavil, ale je venku. A... Bylo to jak se Skorečkem, to psaní? Jakože rok kalil a rok spal psaní? Bylo to právě úplně jinak, jakože jsem si jako trošku machrovsky jsem si myslel, když jsme jako samozřejmě oba dva jsme spoustu časáků dostali z toho Wordu přes PDF a nějaký korektury do té tiskárny, tak jsem si myslel, jako, že tohle bude brnkačka, ale bylo to mnohem větší, než jsem jako vůbec čekal. A nakonec to i je docela velký, i to je podle mě jako dobrá bichle, jako z toho mám. No, to byla moje otázka, jestli zamýšlel, že to bude mít tolik stránek, kolik to má stránek. Ale tam bylo komfortní to, že jsem na to vybral na startovači spoustu peněz, čímž pádem jsem si to pak mohl udělat podle sebe. Jako, a už nikdo mi nemohl dirigovat. Jako věděl jsem, že tam chci hodně fotek, kterých jako hodně fotek tam je, i se spoustou výrazně slavnějších lidí, než je ten hlavní objekt, což jsem teda já, zrovna mi to někdo říkal, ty vole, tam jsou jenom tvoje fotky. A já, tak ty vole, to je kniha, no, vole, co jsem tam měl fotit Dádu Patrasovou? Na hovno kniha, prostě. Takže... Celá jenom o tobě. No, takže tohle je to. A na Kosmasu teďka k Snapy 300 pade, když to zadáte, tak to budete mít za 300 pade, no. Jo, jen podotknu teda ještě, Peťo, tam to hodí jednou a je to stovej voucher, který tam hodíte. Voucher, ne? Je to něco jako slevomat, no, vlastně, jako takhle. Ale to je hezký, to třeba mně se hodně líbí, že Tukan přijde a že i komunitě se snaží jakoby nabídnout, rozdává vlastně. Z vlastního. Ale je to jako rozhodně lepší cena než těch nějakých 400 pade, která tam je normální a normálně je to jako MOCčko, maloobchodní 490. Já můžu říct, že kdokoliv, kdo tu knížku čet, což většinou jsou lidi, kteří s tou érou jakoby Skore vlastně, a další věcí mají něco společného. Na to vzpomínek se štělí. Tak ono, nejsou to hráči LoLka, takže zas tak dobrý to není. Tohle si ale... někdo nekoupí jen tak. Vole, tak jsou s tou knížkou ohromně spokojený. Jako všichni, s kterýma jsem mluvil, tak se to pochvalovali. Mám na to velmi hezké ohlasy, tak jako je to, bylo to řehole, ale je to venku. No, byl to po rok, ne, spíš. Byl to po rok. No už tady máme chvalný komentáře. Mám je doma, je to pecka, velmi vtipné. To teda zní, jak kdyby to vůbec vtipný nebylo, ale chápu, že... Jako přesně, velmi ještě... vtipné, Tukane. A ještě to napsaný teda perfektní češtinou, což v Twitchi to taky není úplně běžný. Máma, zdravíme paní Dučkovou. Je tady otázka na Tukana, jak jsi slavil titul? No já jsem ho slavil tak, že jsme měli domluvenou reinkarnaci klubu intelektuálů, což je... Hinek, promiň, nevzali jsme tě, no, si ho teď. No, až to bude. Tohle jsou ty věci, kterým čelíš v České republice jako člověk, jako menšinový člověk, jako, no, jasně. Takže my jsme měli domluvený nějaký pivo, já jsem si vůbec, že jo, když jsme to plánovali, tak jsem nevěděl, že zrovna tohle úterý se bude slavit titul, takže jsme to tak jako slavili paralelně. No jasně. My jsme ten titul Sparta vyhrál vlastně trošku omylem do jistý míry z části teda jako nějakým postupným kolapsem Slavie, která prostě měla být mnohem lepší a má lepší tým a konsolidovanější tým, ale poměrně hezky jsme ho urvali, tak jako myslím, že jsme ho urvali. Samozřejmě spousta lidí bude vyprávět o penaltách. Já si myslím, že když pak jako těch posledních 15 minut tlačíš, tak k té penaltě jako je poměrně blízko, ale některý byli divný, to jako je samozřejmě jasný. Jsem rád, že to sklouzlo tímhle směrem, já jsem totiž myslel, že jsi byl ještě studovat někde, takže otázka, jak jsi slavil titul, jsem si říkal, ty vole, on ještě
se rozhodl, že si dodělá inženýra. Jo, jsem o víkendu jsem dělal přijímačky na výšku, no, to bylo vtipný. Počkej, fakt? Jako no. Teď? No, teďka o víkendu jsem dělal přijímačky na výšku. Pak, protože mi přišlo, že jako bych ještě se mohl jako malinko vzdělávat, no. Ale proč třeba nečteš Wikipedii, ty vole? Jsem hloupej. No tak, jako víš ty. Protože já taky jako nekritizuju mámu za to, že obdělává zahrádku, takže jako dobrý, ale no, jestli to chci vzdělávat, tak bych asi jako zvolil nějaký způsoby, který mě vzdělají, no. No, tak já... Hele, Trixor píše, pardon, neplatný kód po ukazu. Fakt, určitě jo. To funguje. Tak zkuste Tukan 350 v tom případě, ale... Ty vole, jeden panák a takhle to vypadá. Alex, snad by měl fungovat, jako, hele, tak to se omlouvám, Tukan 350 by měl fungovat v pohodě. Tak, Trixore, zkus prosím Tukan 350, dej vědět, jestli drá. Hele, a je to na Kosmasu, nebo ještě takový... Jo, to je druhá otázka. Je to jenom na Kosmasu, protože vlastně, já jsem to vydal. Webovky jsou správně tam, ne? Kosmas.cz, ano, a Tukan asi, no uvidíme, no vidíš, ale mělo to být jako... Tukan funguje, píše Heinz, výborně, Heinzi, děkujeme. Tak sorry, ty vole, no vidíš to, tak to já si postěžuju v Kosmasu teda, že to nedopadlo, ale jako bylo to domluvené a bylo mi to přislíbené, že to běží až do konce června, takže... Arnius píše, zadal jsem 300, ale 300 padé, jde to taky. Takže... Tak to je z lásky. Takže asi jedno, jaký jméno tam píšeš. To bylo asi na AliExpressu počítám. Řešili jsme, pokud jste nekoukali v první polovině vlastně, ten hlavní, moje otázka byla, jak se vlastně kluci dostali k tomu, co dneska dělají, nebo jaký byly ty úplný počátky. A Skóre bylo velký téma a teďka se posouváme vlastně do doby, kdy už Skóre se vlastně zas tak moc, vlastně vůbec netýká Aliho, už potom, že 2008, 2007, už se tam nebyl vůbec. Velmi přesný, a ten člověk je vzdělaný. Pokud se nepletu, tak ty si opustil úplně Skóre až teď někdy? Ano, nedávno. A to by mělo být taky téma, to je závažná věc. Já se o tom nechci vlastně. ne, o tom jsi směl bavit. Že, tak teď jsem zmatený, tak je něco spicy. No, Tukan odešel po, já nevím, 24 letech, cca? Zhruba. Ze Skóre minulý týden. Zhruba, no. Jo, to je velká věc, já si myslím, že ty otřesy jakoby v zemský kůře jsme cítili všichni, že se něco děje. Nevěděli jsme, co. A já si myslím, že Tukan by o tom měl promluvit, od toho hospoda slouží. Protože my o tom víme hovno, my dva, jsme v hospodě, čili vole, máš slovo. Hele, no prostě nějak se současným vedením už mě to jako... Kritika. Takhle. To Skóre už nebyl strašně dlouho, to není biznis. Jo, prostě já jsem posílal faktury na od 800 korun na do 2400, jako jo, takže to prostě bylo jenom jako opravdu jako z radostí. A jenom poznámka, předtím než to byl biznis, tak to byl biznis se spožděním, to znamená, že už v době, kdy já jsem, to byl ten jeden z těch důvodů, jsem tam teď odcházel, když já jsem odcházel, tak spoždění ve vyplácení autorů, což pro šéf rektora, který ty autory manažuje, je jako hrůzostrašná věc a snaží se za to bojovat, aby ty lidi, který pro něj píšou, dostali zaplaceno v nějaký rozumný. No jasně. Období. Tak už tehdy byly podle mě 5 měsíců, když jsem odcházel já. Pak to rostlo a... Ne. 5 měsíců spoždění. Pět měsíců spoždění bylo, když už já jsem s tím měl fakt velký problém, protože prostě ty lidi častokrát jako jim ty peníze chyběly. Představ si, jako normální člověk, když nedostane 5 měsíců zaplaceno a je to pro něj hlavní job, nebo řekněme jeden z hlavních jobů, jenom jeden z hlavních jobů, tak se dostane do potíží, no. A já vím, že to potom bylo, za vás to bylo ještě jako 8 měsíců a... Ne, to ne. No tak to bylo, 8, teď jsem byl za červen, ty vole. 7,5? Já nevím, jak to měl červ samozřejmě. No tak to bylo jako 12 měsíců. No dobře, teda kromě toho, že tohle to asi nebylo úplně optimální, tak říkali jste, že to byl biznis. Opravdu byl Skóre jako biznis, že se na to tak dalo nevíš? Ne, Tukan říkal, že to nebyl biznis, že jsi z toho měl málo peněz, protože jakoby... Já jsem to vždycky vnímal, že musíš být trochu srdce, abys to vlastně jako chtěl dělat. Dlouho, i v době to byl solidní biznis, pak to byl už trošku jako takový polobiznis, že jako rozhodně třeba mě by to s hypotékou a s dětma neuživilo, ale jako... Dobře, ale solidní to biznis to byl, když nám bylo 20 let a ještě je 20, nemá žádný závazky a nikdo ti zaplatí v roce 2002 25 tisíc korun, což dneska jako vole, když dostaneš 25 tisíc korun a přijdeš s tím na diskotéku, tak podle mě nedojdeš ani do šatny, ale jakoby...
Ale jako by teď... Dlouhá diskotéka nebyla, asi nepůjdu teď. Ostrý biznes. Ne, ale prostě jakoby, ale jakoby tehdy jako 25 tisíc byly seriózní peníze, když jsi měla hovno co na práci a bydlel si u rodičů, takhle, když máš hovno co na práci a bydlíš u rodičů, tak 25 tisíc je dneska jaký v pohodě, jestli jsi živý, bydlíš tam a tak dále, tak to jenom jako projebeš a jsi v pohodě. Ale tehdy jako to byly ještě serióznější peníze, takže to byl biznis tohle z toho pohledu, ale to jsme byli jako malinkatý frňousci, který jako vlastně s těma penězma nic zásadního nedělali, nikdo z nás, vlastně nikdo ve skoro neměl nějaký tendence vydělávat peníze, jako vzít ty peníze, nějaké zvůdočit. Nikdo nevěděl, co je pasivní příjem, takže... No, prostě znásobit a tak, protože na to všichni srali, hráli jsme hry a bavili se a tak dále. A... Teďka, jako v dnešní době, skóre nebyl biznis, protože za to dostaneš hovno zaplaceno. Z toho se nikdo zodpovědně nemůže živit, jako vlastně. Už to byla čistě už jenom srdcovka. No, tak když to, no. Takže prostě... Promiň, ještě jenom, já dodám, promiň. Protože jako dneska už ta ekonomika je ještě bláznivější. Tehdy, když si z lásky věnoval ty vole Diablo 2 40 hodin... A pak dalších 6 hodin psal recenzi a pak se podílel ještě na upravování. No vlastně jo. To mělo asi 6 stran nebo 7 a bylo to teda jako operace dobrý. Ale jako tak jako vlastně ten výsledek pro tebe bylo to ocenění, že si odvedl dobrou práci, dobrá recenze, lidi si to přečetli, koupili si tu hru, souhlasili s tebou. Dneska, když děláš to samý a za 40 hodin ti někdo dá jako vlastně ty vole 1500 korun, no tak to už se nebavíme o tom, jestli je to biznis nebo ne, to už se bavíme čistě o tom, to už ani není hobby, to už je lepší pomalu, aby ti ty peníze nedávaly, jako. No a ty řekneš, jako dělám charitu, bratře, vole. Jako, recenzuju Diablo, vole. A ještě, jako, když řekneš Diablo, to je ještě docela dobrý, vole. Patrně jsou takový ty bečkový, tak kterým nedáš 40 hodin, samozřejmě, jako finále, nebo? No, ale pro mě, já tě přerušuju furt. No, ne, vědu, jako to. To tam nebude fungovat, nebo bude? To je taky teda. No, jasně, akorát lepší chuť, vole. Je takhle. Pardon. Dobrá, tady tohle to teda můžeme asi skipnout a rovnou si pustit další vzpomínkový video, který máme z roku 2009. A Peťo, to byste tam měl mít, je to vlastně úvod úplně prvního dílu Ripley. 2009? Mhm. To je nesmysl. Muži mají rádi krásné ženy u silných aut. A ještě radový řídí silná auta po boku krásných spolujezdky. Ale tohle je dobrý. Uvádí herní pořad pro všechny hráče. To je dobrá. Sledujete herní pořad Ripley. Jeho první díl přináší zevrubnou recenzi na Gran Turismo 5. Podíváme se, jak dopadl horor Dead Space 2 a vytvoříme další závisláky na World of Warcraft. Ripley právě začíná. Hrajte s námi. Ty vole, většiné novinky, když tu krem forever. Hrůla skázněl kapera. Kámo, ty byli jenom kluci nechali celou umřit. To byla hlavně úplně jako neuvěřitelná grafika, že jo, dělal ten department. Pro herní pořadu bylo to jako jedna z nejlepších vizuálů, co měla jakýkoliv herní pořad. Tohle jsou ty veškerý věci, ale ty loga, zkusně tady ty záležitosti, to je prostě absolutně všechno. A ten střih teda těch jednotových věcí na sebe dělal... Ripley. Herní pořad. V sobotu popolední. Na Primaku. Dělal to. Je nám jasné, že všechno, co je nové, vzbuzuje mírné obavy. Ale nebojte se, jste v těch nejlepších rukou. Třeba moderátorka pořadu Alžběta Trojanová. Hezká, chytrá, vtipná, sečtěná a navíc hraje hry. Vidíš, že to dokážeš. A nebo můj kolega Mikuláš Tuček, bývalý šéf-redaktor legendárního časopisu O hrách, moderátor mnoha pořadů O hrách. A chytrý. No to je. A víc jsme Prima. A cool. Tyvo, silnej start, tyvo. Silnej začátek, tohle je fakt dobrý. Jsme nechali úplně celý ten start, byl to i vlastně ten úvod a to představení toho pořadu, jak se ti na to kouká teďka vlastně zpětně. Jaký jsem z vlasů, hele, jo, skvělý, ježišmarja, tak jako já mám Ripley strašně rád, takže nemám s tím nejmenší problém. A ta znělka byla fantastická. Ne, já to nemyslím vůbec teďka negativně, spíš no. Je to takový, že to byla jedna etapa. Jako po tom vintage, kterýho trpím, tak jako tohle... Tohle je balžám. Byl to vlastně jako úplně zase nový pořad, který teda po dlouhý době nastolil takovou nějakou jako ukázku toho, co vlastně lidi mají rádi v rámci těch herních pořadů, nebo tak, nebo...
Určitě, nevím, jak bych to popsal, ale potřeba... jako všichni minimálně z mojí generace, tak na tohle hrozně rádi vzpomínají, protože to bylo přesně to, co jsme sledovali, na to, na co jsme se těšili. Že? Jo, to jsme asi trefili dobře, no. Bojta to předtím dělal podle mě rok na Public TV. Publiku, no. Že jo? Mm-hmm. Jo, a pak i vlastně přes Blue Drive, je to strašně vtipný, jak to jako propojení přes Honzu Modráka, který byl tenkrát šéfra, kterým skóre pravděpodobně byl asi 250 čísel, takže je velká šance, se trefíš do tady tý období. Ty Honza Modrák byl šéfra, kterým... No a ty vole, jako dostou dobu, jako nejdíl ze všech. Jo, s těmi se. Tak tento vlastně, on to jak spolumoderoval a pak to jako přes jeho ženu Péťu, která vlastně pracovala na Primě, tak to tam jako nějak nabídli. Oni řekli OK, akorát teda to bylo takový trošku jako nespravedlivý, že Bludr to vlastně domluvil a pak řekli dobře, ale potřebujeme jiný moderátory, vole, tak a vypadli jsme z toho my s Bětkou, no, zaplať pánbu. No, to měla být moje první otázka, jak ses vlastně k tomuhle teda dostal, protože ve Skóre jsi byl a oslovili tě skrze to a jak se k tomu případně dostala Bětka, protože ta herní jako minulost neměla, ne? Jo, měla, ježišmarja, ona napsala tenkrát jako na weby a to, do GameStaru a to, takže jako... Jo, Bětka což, jedna z mála... Ty třetí GameStar, Bětka jedna z mála těch holek, promiň. Která jako se zajímala o hry, je spousta ženských, který do toho někdo natáhne do tady těch věcí a řekne jim, hele, ty vypadáš opravdu dobře, jo, jo. Co kdyby se zajímala o hry? Eličko. Co? Jo, jo. Ale Bětka byla jako taková jako zapálená hobbystka už. Což je strašně paradoxní, protože vlastně spousta lidí řeklo, je, ty věc, jsem byla ta blondýna, která tomu nerozumí, která, nevím jestli v té době, ale rozhodně pak později začal jako takhle, rád, ona hrála takový ty adventury a takovýhle ty hrůzy, jo. Takže jako... Akční adventury, počkej, bacha, jako... To taky asi, ale měla i dokonce i nějaký logický hry a takovýhle věci, takže jako neměli bychom o ní mluvit jenom hezky, ale jako vlastně zajímala se o ty hry. A to oslovení teda přišlo skrze Skóre? Podle mě přišlo proto, protože jsme mezi tím dělali Skóre Live, no, s Vojtou. Jo. Takhle, ten koloběk je takovejhle. Končí volejte šéfredaktorovi, už nevím, jak znači, protože nás to začalo srát, protože prostě to bylo jako vlastně... Bylo to náročné. Byl to bonus navíc, jako my jsme to nedostávali z peněz a strašně nás to bavilo a bavilo nás to přesně 3 roky a pak už vlastně ty vole, bylo by fajn jako, nebo rok možná, já nevím. A bylo by fajn to buď to nějak jako zahrnout do budžetu prostě. Nebo nedej bože za to zaplatit. No, já myslím, že i na toho kameramana jsem jako těžko ukecával jako v tom budžetu jako věci. Já to v tom Skóre byl vždycky jako voser vlastně, že nejenže si musel jako sehnat takhle, že vůbec si musel sehnat prachy na to, abys mohl dát prachy nějakým lidem, abyste něco mohli udělat a pak si mohl přemýšlet o tom, že by někdo zaplatil tobě za něco. A k tomu většinou už jako nikdy nedošlo. To už se většinou stalo. Já jsi musel vybrat mezi rozumným a kvalitním obsahem a mezi tím prostě... No, to bych neřekl. Rozumný a kvalitním obsah, to je jak moc to je vysoký to téma. Ale pak prostě končilo volit šéfredaktorovi, vůbec nevím, jaká tam byla pauza, už se nedokážu představit, a pak přišel Bludr a říkal, že jako, hele, uděláme tenhle pořád, uděláme to víc jako televizní pořád, což bylo Skóre Live, bylo dojistím, i když tam bylo spousta samozřejmě jako kokotin, takových těch, co ty, jako ty lidi chtěli. A nás to bavilo zároveň, nebo mě to bavilo. A na to vlastně vzal jako Vojtu Nováka, který ho znal asi z Illusion Soft, ne, pardon, z Bohemky, z Bohemia Interactive, kde on dělal vlastně nějaký videa pro operaci Flashpoint, jo. A takhle vlastně vzniklo to spojení, takže nejdřív byl vlastně Vojta jako náš opravdu jako higher muscle prostě na natočení a na stříhání. A pak vlastně, když skončilo jako volíte šéfredaktorovi, což přesně zase nás tak taky přestalo to bavit dělat ve volném čase, to jsme asi vydrželi díl možná, než, teda Skóre Live jsme vydrželi dělat díl, než volíte šéfredaktorovi, i protože třeba pro mě to jako zdaleka nebylo tolik toho, tam spoustu věcí připravoval Bludr a já jsem to pak jako do toho vložil nějaký demence z Half-Life 2 a tady ty jako AOVčku a takovýhle ty věci, které tam jako docela fungovaly nakonec. A pak teda zase to, jako se to rozpadlo a mezi tím Vojta se řekl, hele, ty vole, tak já vlastně docela jako jsem skupný udělat herní pořad a začal dělat na Publiku. Replay vlastně. Pak se to dostalo na Prima Cool, kde oni řekli, OK, dobrý, uděláme to, jako tenkrát Prima Cool byla fantastická. Jako není špatný doteďka, jako jo, ale vlastně tenkrát měla šílený drive a vím, že jako... Tak bylo to neotřelý, jako proti všem těm ostatním. Právě. Celý ten kanál byl špičkově zpracovaný. A celá Evropa vlastně na to nakoukala, jako ty vole, vy jste dokázali udělat jako
kanál pro mladý, jo. To, jako už tenkrát, že mladý přestává koukat na to. Což byl problém těch médií jako už dávno, no. Jako pustit si Primu pro mě jako pro mladýho člověka v té době bylo sci-fi, to by se nikdy nestalo. Pustit si Prima Cool bylo vlastně automatický po zapnutí televize, protože víš, že tam chytíš něco, co tě jako neurazí. Ať už to budou Simpsonovi, ať už to bude nějaký pořad, prostě něco. Big Bang Theory tam tenkrát bylo, že jo, jako How I Met Your Mother. Už si nepamatuju, co tam bylo v 2.9 teda, ale vím, že jako Simpsonovi tam jeli od začátku až do konce, to vlastně se furt... No a teď mám pocit, že to bylo tak, jako... Teď jenom zvyšujou, jako... Poměr Simpsonů. Počet Simpsonů na všechno ostatní, jo? Takže z toho za chvilku bude Simpson TV? Ne, to Simpson TV z toho byla dávno, podle mě Simpsonovi už tam nejsou teďka. Fakt? Ty vole, počkej, tak to mě teda... Teď Simpsonovi jsou na Disney Plus, přátelé. To neznamená, že nemůžou. Můžou, ale já si nemyslím, že jsou na první. Hele, rozhodně teďka jsem koukal jako před pár dněma jako a přesně těch 19.00, když tak děti trošku jako uspáváme, tak to. Píšou lidi, že tam normálně jsou. Hvězdná brána, Top Gear, Faktor strachu, Cobra 11. Tak jo, tak cool. Ale Simpsonovi byly vždycky jako absolutní tahák coolu, že jo? Protože to tam byly pořady, který se tam vysílali replay, ale jeho partiáci, špičkový věci. Opravte mě, jestli se pletu, ale Simpsonovi předtím běželi snad na ČTčku večer, vždycky jeden díl, nebo něco takovýho. To je pravda, no. Já si pamatuju, že jsem na to vždycky čekal, pak vlastně, a bylo to hrozně vzácný, že jednou za večer běží jeden díl Simpsonu a najednou přišla televize, která řekla, pičo, ale kolik těch Simpsonů dneska odeští, no ale Simpsonové byly, ty jsi koukal potom na ty, co jsme dělali oba dva v nějaký moment, ty koukal potom na ty výsledky té sledovanosti a tam jsi měl prostě replay 50 tisíc diváků, jo. Ale jeho parťáci třeba 55, 52, 53, něco trošku. Prostě trochu lepší to bylo. Ale Simpsonovi byly prostě 250. To bylo úplně jako absolutně nesrovnatelný, jako to bylo úplně jako... No, jasně, my jsme si tam šolikali nějaký srandičky a pak přišli Simpsonovi a řekli, kucí, vole, jsme tady, děkujem vám. 24 let starý díl, který každý už viděl třikrát. Jo, přesně tak. No. Mě to nikdy nevadilo teda, ty vole, já to kouknu znovu, jako spokojeně. Teda. No právě, jako to... jsem rád, že si nakousil teda ale jeho parťáky, i tady máme vlastně ukázku a teď mě možná... Já tady play ještě jsme nedoprobrali. Ne, jsme na Primaku. Tady to je spousta zajímavých historiek. Tukan je taková ta... Hele, Tukan 350. Peťo, poprosím. 350. Pust to tápe. Ahoj, jmenuji se Ali, možná se známe z časopisu Score nebo z pořadu Gamepage. Každopádně teď tu mám pro vás něco jiného. Zcela nový pořad o hrách, který jsem se rozhodl dělat tak trochu jinak. Vítejte do Hrajeme s Alim. Bývalý šéfredaktor časopisu Score se prosadil i v designu. S aplikací Flink získal druhé místo na letošní App Parade a ve volném čase navrhuje trička s originálními motivy. Pokud znáte Minecraft, tak znáte Krafáka. Jeho YouTube kanál Minecrafták je s 300 tisíci odběrateli druhý největší na českém 300 tisíc na YouTube a byl největší. Tu chvíli, co měl přede dveřma jakoby partu sportovců s těma kaketovýma pálkama. Viděl jim. Nebylo až později. Je to se stalo i s Final Fantasy, že jo? Ježíš, to je výborný. Jo, tak to ani nevím. Real Rainbow. Kro, já jsem byl tu nůstej, že jsem dneska takhle jako šuhá. Kritizovali, že to stáhli a... Zaruky, proč jsi mě tedy bendy? Že se dlouhodí se jednou. Právě toho, že se to opravdu jako vrátí třeba ten kriket ještě. Jo, to je moc pěkná, to ale ono je to ještě trošičku jakoby zamotaný. To byla jenom taková malá ukázka, vlastně úplně první zmínky, které jsem našel. Já jste vyhrabali pekelný věci. Yes, Hrajeme s Alim, já jsem vyhrabal i tvůj YouTube kanál, teda by the way, který má taky spoustu perel. A spoustu videí, který jsem vlastně nepochopil, absolutně. Teda ona to se tě zeptám, když tak potom, protože některý jsou velmi složitý. Ale tohle je první zmínka o Hrajeme s Alim, kterou jsem jako dohledal. To znamená nějaký první představení toho konceptu, kde jste v Hard Rock Café, teda, že jo? Přesně tak. Je ten koncept dost jiný oproti tomu, co jsme potom viděli vlastně v rámci Coolu na té televizi. A jsou tam, je to spíš pokec vlastně podobný, jako máme teď, že jo? Pokec u piva, jako s nějakýma felákama a ten koncept se teda hodně změnil. Takže bych se rád jenom zeptal vlastně, a kde se stal ten twist, nebo jaká byla ta myšlenka za tím, že to začalo jako pokec v Hard Rock Café o hrách a přišlo to spíš do jako show s youtuberama. Jo, takhle. No, tam je asi jako důležitý říct, že ten, že existuje jako několik důvodů, proč jsem to začal jako dělat celý a proč jsme začali tady u toho. Jedním z těch důvodů bylo to, že jsem koukal na to, co dělá Replay a mě to jako sralo, protože Replay z mojeho pohledu a teďka jako nějaká kritika,
Byla jako preview, takhle, novinky, preview, recenze, soutěž. Jo. Klasický koncept časáku vlastně. Což byl vlastně koncept časáku, takže to nebylo jako ničím zajímavý, ničím inovativní, ale byl to dobrý servis pro lidi, co mají rádi hry. Hmm. Jo. A zároveň jsem koukal na český televize a problém byl, že krom replaye, která ale vlastně, a to není teďka jako znova jako něco vůči těm tvůrcům, který byl vlastně přijatý koncept časáku, a když půjdeme až jako do historie, tak je to přijatý koncept Excalibru, který začínal v roce 91, protože tam byl úplně stejný schéma, novinky, preview, recenze a tady to. Tak v televizi, krom toho, co se stalo v časopisech v roce 91, nebyl jeden jediný pořád, který by měl šanci oslovit lidi, kterým není, vole, 79, jako. To byl problém. Tam byly prostě jako estrády píčoviny, to bylo jako to období toho pana Novotného a tady těch, který si to dělali jako dobře vlastně. Třeba, protože to bavilo lidi. Žádný problém s tím vůbec nemám, všecko v cajku. Ale jako nemohl na to nikdo jako zodpovědně koukat, aniž by jako třeba z toho neměl nějaký blbej pocit, že? Takže krvácení očí, vole, no, no, no. Buď upřímnej, vole. Takže já jsem si říkal, do prdele, když tady jako prostě je takováhle situace, já jsem měl gamepage, dělal jsem score, dělal jsem tady ty věci, ty vole, neříkej mi, že nepřijdu s něčím, co by jako lidi nezajímalo. A protože tehdy mě z toho vycházelo z hlediska herního, protože jsem hry hrál od malička, tak mi z toho vycházelo to, že způsob, jakým je potřeba posunout herní žurnalismus nebo informování o hrách, je ten, že to bude daleko autentičtější, daleko přirozenější, daleko takový, jako, protože jak se bavíš s kamarádama v hospodě o hrách. Že už nikoho nezajímá, vole, aby si někdo sepsal 20-metrový elaborát. Sofistikovaná hra je poněkud repetitivní, chybí mi tam inovativní prvky, blablabla, kreténiny. Nedostatek designových nápadů v druhé polovině hry. A no, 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 takovýhle hovadě. Mě to vždycky jako iritovalo, když se někdo snažil u těch recenzí vypadat ještě navíc chytře a dělat z toho nějakou jako vysokou žurnalistiku. To mluvíš o tom jiném časopisu, ale... No, tak to bylo, jistě, no. Skončilo to prostě... rozhovory s vývojáři, vole, s sedmistránkovými, ale to je pohodě. Já měl to legendární cynické pokývnutí, který máš úplně jako autentický. No, tak, tak jako vlastně jsem si řekl, tak jako jak to udělat, aby mě to bavilo. A došel jsem k názoru, který třeba nebyl dobře potom zprodukovaný v těch prvních fázích, možná ani v těch druhých a tak dál, ale prostě jako, že je potřeba to udělat vlastně tak, jak to ve finále, by the way, dneska dělají lidi na Twitchi. Prostě baví se o tom, hrajou to, komentujou to, vkládají do toho nějaký osobní zážitky, vkládají do toho jako svý pocity, vkládají do toho tyhle věci. A já jsem si říkal, tohle je ta cesta, jak prezentovat ty hry co nejširšímu množství lidí. Zasadit je do toho kontextu běžného života, osobnosti, a ty osobnosti musí být tím hlavním. A tak jako ono se to vyvíjí, ten nápad, tak na začátku jsem říkal, musí to být jakoby takový přátelský a autentický, a pak jsem říkal, musí tam být výrazný osobnosti, a pak jsem chybně dospěl k názoru, který jako vlastně mě paradoxně jako zachránil, že ty osobnosti jsou ty osobnosti na YouTube pro tu televizi, a ono to je nepochybně pravda, protože na YouTube je spousta jako osobností zajímavých, ale nejsou vhodný vždycky pro televizi, protože prostě dělat věci do televize a dělat věci na YouTube, ty to sám víš, ty jsi dělal, pane bože, tady MMA zápas, přímý přenos na televizi Nova, tak víš, jaký... No, tak, no a bylo to jako takový, jak to bylo, já to nebudu komentovat, to jsou věci jako z biznesu, ale prostě je to složitý, je to úplně jiná disciplína. No a takže jsem si řekl, pozvu vlastně lidi, co jsou talentovaný před kamerou, jenom když to děláš poprvé, tak nevíš, že ty lidi, co jsou talentovaný před kamerou doma na hajzlu, nejsou nutně talentovaný před štábem 30 lidí, který je, nebo talentovaný jsou stejně, ale nejsou stejně schopný takhle. No. Já jsem to právě prodal té televizi, promiň, že jsi to prodal té televizi, hele. A tohle skončí. 10 lidí, který mají 200 000 to, takže se na to bude dělat 2 miliony lidí. Jo, to ne, to byla taková druhotná věc, tam byl pan Brázek v televizi, což no, byl takový... No, pořád, ty vole. Ten je tam pořád, kde je výborný. Byl hrozně chytrý chlap, který samozřejmě v tom viděl i tady ty rozměry, jakože... Že zkrátka, jako když tam budou ty lidi, co už mají fanoušky na internetu, že to pomůže televizi. Což se časem potvrdilo, že není nutně pravda, a dneska je to přesně naopak. Lidi chodí do Survivora, aby měli fanoušky na Instagramu a pak mohli prodávat ty vole polívky a zubní kartáčky. Jako. Ale tehdy jsme si mysleli, že to bude hezky. No, a tehdy jsme si mysleli, že to bude opačně, že ty lidi, co půjdou do televize a mají milion fanoušků, takže milion fanoušků se půjde podívat na televizi. Ale to byly takové doby, kdy si jako to byly doby, kdy si jako tyhle ty věci zjišťoval a experimentoval si a tak. Z těch lidí, kteří do toho pořadu pak přišli, se vyvinulo spousta osobností, pro který zas na druhou stranu, a to víš sám taky dobře, ta televizní zkušenost je profesionálně pro tebe jako nesmírně důležitá, prostě to je jako zkouška ohněm. Je fakt hodně cenná.
Mm. Jako je to hodně jiný. Mm. S tím souhlasím. A, ale jenom abych se teda vrátil k té původní otázce, ten koncept, který byl, že vlastně tady jsou čtyři týpci, kámoši vyfalení někde u píva, prostě u stolečku, kecají o těch hrách. Když se to teda zlomilo, to, že jsi řekl, OK, potřebuji to nahradit jako osobnostma, který mají ty zásahy a to bude ta sledovanost, která přijde. Tak to jako je hodně pragmatický. Ty, když chceš něco dostat do televize, tak se musíš bavit s lidma z televize a tak ty lidi z televize ti řeknou nějaký názor na to, jako, jak to vypadá. A takhle tam byl mimo jiné ještě jeden pořad, který se natáčel a to byl skutečný plot. Tohle bylo to, s čím jsem přišel poprvé, ukázal to. A pak oni řekli... To šlo teda, by the way, připomenu, na Krafáku v YouTube. Jo. A pak byla platforma. Pak, okay. No, ale třeba prostě jako já, a já teďka nechci být konkrétní, ale v té televizi ti řeknou, některé ty osobnosti nám nepřijdou, že by byly televizní osobnosti. Že jsou jako šikovný, skvělý a nejsou televizní, že se nehodějí do televize. Mm-hmm. Jako. A ty můžeš říct, buď to tam budou a jako poserte se všichni a oni řeknou, dobrý brácho, vole. Zkusil z toho, nevyšlo to, běž, vole. A nebo řekneš, tyhle, no tak jo, no tak já mu to nějak blbě vysvětlím prostě. Je mi to líto, poděkuju mu, vole, a prostě jako jasně, jestli to chcem dostat do televize, tak to musíme udělat jinak. No. Tak to zřejmě řekli o všech, protože tam potom nebyl nikdo, že jo, vlastně z těch osobností, ne? No, protože z těch diskuzí potom, který jsme tam vedli, vypadla jakoby další formát, takový jako posunutý, kterým třeba byla ženská, že jo. Já když jsem to dělal poprvé, tak jsem považoval za... Zbytečný tam mít ženskou. Co si čpárty volej. No, přesně, jako, což je hamba mi, jo, ale třeba jsem nepovažoval to za nutný, protože jsem tehdy, ona taky ta vnímání toho hraní se hodně mění, jo. Tehdy, když ženská, Bětka, se začala projevovat jako, že jako nějaká herní redaktorka, nebo že by v tom, taky to nikdo nevěřil, že to myslí vážně, jako že opravdu. Já jsem o tom mluvil, jako Bětka, přestože těm hrám strašně rozumí a hrozně vole to vnímá, dokáže se o tom povídat dlouhý hodiny, tak stejně psali, to je ta jako prsatá blondýna, kterou a je tam jenom kvůli tu kanovi, který tomu jedinej rozumí, bylo to úplně jako, by to vlastně bylo trapný, jako do jistý. Mm. No, takže jako ty diskuze, které se okolo toho rozvíjely, jako dospěly k tomu, že jsme tam potom třeba měli holku, takže já jsem jako musel najít holku, která by tam fungovala, která by byla zajímavá, vtipná a měla nějaký jako k těm hrám dobrý vztah. Ale myslím si, že se to nevzdálelo vlastně tolik od toho, protože když se podíváš potom na ty pozdější díly, tak je to stejně to, co lidi třeba častokrát kritizovali. Dřepí tam debilové a jen tak kafra, jako není to nějaký, není tam na konci hodnocení. Nic se nedozvím, že tam není hodnocení a takovýhle věci. Hmm. Takže to nakonec narazilo na to, že ten formát, který se očekává v televizi, je stejně ve výsledku vlastně ten tradiční, který už je jako zajetej a myslíš, no, ale že to... jako nebyla schopná to obecenstvo jako přijmout. Ne, ale tak to je to že když seš v televizi, ty věci stojí peníze a ty nechceš riskovat zbytečně peníze. Ty když víš, že nějaký formát magazínu nějak funguje, tak máš automaticky tendenci formát magazínu o autech třeba, jako dobrý den, máme tady recenzi, vole, Hyundai 750, pak tady jako máme nějaký novinky, že Mercedes vydal prostě jako pneumatiku, tak máš tendenci to jako replikovat v první řadě, protože víš, že to funguje, ten formát. Ale ty jsi to stejně rozbil vlastně. Stejně ten koncept byl úplně odlišný. Ale všechny ostatní herní pořady, které... Jenže to narážíme na to, o čem může mluvit Tukan. Jako prostě Tukan taky přišel s nějakým určitým novým konceptem, velmi podobně Football Fanatics. Vybudoval okolo toho komunitu, připravil koncept, který není jako běžný servis, protože tím běžným servisem oproti, vole, Live Sport, Sky... Nemá šanci, no. Nemáš vůbec žádnou šanci. A ta televize, jako, když ti tam ta sledovanost přijde, tak ti řekne, no, je to nějaký divný, bratři, vole, ale čumě na to lidi, vole, dobrý, jo. A dostaneš nějakýho dramaturga, který ti bude říkat takový běžný ty, řekněme, jako televizní věci. Já jsem měl dobrýho dramaturga, Vaška, který jako pochopil, že to je trošku jako malinkatý jako ghetto lidí, kterým tolik nerozumí. Ale zároveň chtěl, aby jsme do toho jako promítli nějaký takový jako principy, který v té televizi fungují. Pak z toho byl takový jako hybrid, takže jako jistě, no. Tak ta tvář toho jsem byl já, ale tady ty věci se dějou tak, že diskutuješ s velkým množstvím lidí o tom, jak to bude vypadat. A pak někdo přijde a řekne, ty seš úplný kreten, brácho, jako, o, jak jsi to vymyslel. Já jako jsem v pohodě s tím, že si to myslí jako o mně, nebo o Tukanovi, zejména třeba. A, to asi ne. Ale fór je v tom, že to vždycky vychází z nějaký diskuze a ty musíš dělat ústupky, musíš se s tou televizí bavit o tom, jak to bude vypadat a musíš jim doručit něco, co oni budou mít pocit, že má šanci na úspěch, i když ty máš pocit, že tomu rozumíš líp. Já dvě věci bych tomu řekl. Tady ten vyzkoušený formát, já jsem tolikrát jsem slyšel, hele,
potřebovali bychom udělat něco jako Top Gear, ale o... Jo, takže jo, to je pravda, tato setrvačnost vlastně tam je jako ohromná. A druhá věc, která jako hrajeme stále, my se tomu jako trošku spolu usmíváme, ale já vnímám jako dva velký jako Aliho jako strajky fantastický, kdy když přišel ve 21 vole do Skore, řekl, vole, my to nemůžeme dělat jako Andrej, vole, to, my prostě musíme dělat malej, vole, cool, malej, prostě mladý, cool, časák, vole, oprsklej, drzej, vtipnej, vole. Hmm. A to ty, vole, to jako od té doby to Skore více či méně bylo takovýhle, jako odlišilo se od toho. A hrajeme s Alim samozřejmě, jako asi to nedopadlo úplně tak to, ale ty vole, jako tady ta sáska na tu autenticitu. To řekl dobře, to jsem překvapil. Jako je to hodně dobrý. Kámo. Dáme si. Ale tak je to, tak to je, ty vole, jako to je kolik, 10 let zpátky? A teďka se ukazuje, že ta autenticita je vlastně nejvíc, co jako yes, prodává. Hele, já jsem to vůbec nechtěl načínat. Já jsem to vůbec asi... nechtěl načínat kvůli malý, tomu, vole, malý, to, takový to téma, malý, který předtím bylo, tak to hrajeme s Alim, no, tak to má špatný hodnocení. Ne, já jsem se chtěl jenom zeptat vlastně, co předcházelo jako kdyby tomu nápadu a pak vlastně jo. Ten jako narrativ. Já nebo, jsem chtěl ho pochválit strašně, vole, já si to vážím. Vizionářství, který, vole, minimálně dvakrát, vole, ještě mnohokrát, vole, to, ale jako... Myslíš, že to bylo jako nepochopený jako koncept? Ne, já jsem chtěl, já jenom ke Skore, vážím si toho, že jsi to jako řekl, je to no, jako hrozně hezký to... a, vole, prostě dělali jsme to spolu, takže to je naše společná práce. Ale Skore, tam byl hlavní věc, kterou nepochopili v levelu, vole. A to bylo to, že level, a to jsou vždycky jako momenty, jako divák. Nebo to jako dvakrát. Tik do voka. No, to na to kouká a říká, co tam ty kreténi dělají. A nám tehdy, to bylo ještě období. Kirin, když to nebylo jako období, kdy přišel někdo na Facebook, ty vole, neměl ani takovou slušnost, aby si udělal vlastní profil, nebo aby udělal slušný anonymní profil. Třeba tam dal papouška, vole, a napsal tam, že se jmenuje Jarda. To bylo opravdu, víš, ale tak to bylo období, kdy ty lidi byli fakt poctiváci. A potom, co jsme nastoupili do Skore, nám posílali dopisy, v kterých nám vyhrožovali smrtí, že to děláme na hovno. To byly to? Jo, to si ještě dostával jo, normálně dopisy, že vole, si ti někdo podá, ty čuráku. Jako. Byly aspoň nalepený jako seriovýho vraha, jako vystřížený z vašeho časáku. Normálně. Byla tam zpětná adresa. Byla tam zpětná adresa. Tvojí recenze vystříhaný. Ne, tam byla prostě Jarda Vomáčka Litoměřice, ty jsi to odevřel, říkáš, to se asi krásně ostane, on něm napsal. To začínalo třeba jako, jsem velmi zneklidněn tím, jak to děláte, a končil to tím, jestli vás dostanu do ruky vikundy. A ty to čteč, vole. Víš, jako by bylo vidět úplně, jak ten člověk si říkal, ukážu to kamarádům, a na konci už si říkal, ne, tohle kamarádům neukážu, ale tohle jim jako natřu, jako jo. Hmm. Takže jako... opravdu jsme dostávali takovýhle dopisy, no. Ale třeba... Jenom kvůli té změně toho, ne, jako... Jo. No, protože to Skore byl hrozný kult a jako je dojistí, kult, to člověk no, může jako chápat. Úplně, jo, úplně v pohodě. Opravdu jsme to dělali úplně jinak a docela rozumím. Ale ono to nešlo dělat jinak. Jako na začátku, jo, prostě a to je další věc, se lidi neuvědomují, že když tě je, vole, 19 nebo 20, 20 a začneš něco dělat, chceš to, nebo 21, chceš to změnit. A máš jako, možná i ten záměr je dobrý, takže naprosto nepochybně, vole, uděláš se tak 750 kravin po cestě, který nemyslíš špatně, asi ty lidi očekávají větší kompetenci, mi to líto, nepřišla, ale je to jako nějaký proces. Ale u toho Skore šlo o to, že level přišel s tím, a to my jsme měli výhodu, že oni řekli, to byl Honta Herodes, což je hrozně milý, hodný chlap. Fantastický kluk, no. Přesně jak šéf-reaktor. Má hlubatý dlaně. Šéf-reaktor. Ale... honěníčko, vole. No, ale, no jasný, je to tam. Ale ten for byl v tom, že oni měli tu myšlenku, že čtenáři budou růst s nima. A to, co jsme si řekli my, bylo, ne, s náma čtenáři nebudou růst, protože prostě v téhle době čtou časopisy lidi, kterým je 13 až 20, a tam je jich nejvíc. Pak další lidi to čtou dál, to je v pohodě. A tam je jich nejvíc, od 13 do 20 čteš časáky, vole. Věnuješ tomu, jdeš za rodičem. Tenkrát. To potřeba říct, vole, jo? Jo. 90. Ne, dneska všichni čumíme na Twitch, vole, nezávisle na věku, nikoho to nemrdá. Ale tenkrát, jako jo. A oni řekli, ne, s náma budou, my jsme jakoby lepší, vole, s náma budou ty čtenáři růst, čímž pádem budeme přinášet témata adekvátní našemu věku. Takže když nám bude 180, budeme hodně psát o tom, jakou rakvi si máš zvolit jako, vole, v PUBG. A co s těmi hemerody, který už jsi byl třikrát na operaci, ale furt to nevyřešil. Přesně ta. Fantastická reklama. 7 hodin ale šítače, máte hemeroidy? Placená spolupráce, víš, s lékárnou. No, promiň, pokračuj. Já jsem ochoten na jakoukoliv spolupráci s hemeroidem.
Možná i prostata, vole. Jo, a taky ne, prostata. To už vzal, to už vzal Marek Vašu, ty vole. Hemeriony, to je stará znám, ale ty vole, to prostě ne, to je jedno, ty vole. Ty vole, možná ale, no, počká, měl dát jako tech nostalgie tam ještě. Na druhou stranu, no. Musíme jim dát jistý kredit, že oni vlastně opravdu, to, co vlastně vždycky chtěli dát, ten vlastně biznisový edge, tak ve finále... Ty vole, dělají to úplně přesně. To, tak, to je pravda, no. To je jako veškerý kredit tomu časopisu, jehož co, jméno se nevyslovuje. Co ti myslíš, ten biznisový edge? Edge je časopis, který vždycky byl jakoby vyšší žurnalistika gamingu. Okay. Že oni přinášeli ty rozhovory s vývojářema, oni pohlíželi na ty věci jinak, oni ty věci jakoby rozváděli a hledali kontext. Jako, a tady to záleží. Bylo... Jo, bylo to takový trochu nosánkem návrhu. Ale všichni k tomu zlížili teď dáv, že to byla jako poctivá redaktorská práce. Přesně tak, poctivá věc. A oni to takhle chtěli dělat a vlastně... A vy jste dělali show. Jo. My jsme jako, dělali PlayStation magazín, vole, v podstatě. No. Zábavnej, barevnej, vole, to. Jo, aby nás to jako bavilo. Tak nějak. Ale to bylo zase tohle. Ale fakt opravdu, jako se mi líbí, že oni opravdu jako ten časopis, jehož jsem jméno se mám teďka vyslovil trochu nalitej. Já jsem pracoval, to je v prděli, no. Ale, že oni opravdu se dotáhli do toho, oni, to je vlastně jako insiderovský, biznisovej časopis. Jo, a tyhle pěty, no. To je skvělý, ty vole, ale jako, ty vole, jako pro tři lidi, vole. Kredit. No, tak pokud to funguje. Tak a... pro dva a půl. Ale já to nekritizuju, když uděláš prostě třem lidem radost, pořád se to počítá, jo, ale jsou to tři lidi, no. No, já bych teďka ty náklady prodej nesrovnával, vole. Myslíš, že skoro teďka prodávám jim nějakou? Já nevím, vole. Já myslím, že oba dva prodávají hovno, tak no, tak srovnávat. Je to přesně, vole, je to jako even. No, takže jakoby poučení ještě pro kohokoliv jakoby v chatu, kdo chce dělat nějaký biznis. Kdo si dělá časák, vole, tak se na to hlavně. Tady toho typu. No tak prostě jako naprosto nepochybně se stane to, že přijdete s nějakým nápadem a někdo k tomu bude chtít něco říct a někdo bude mít nějaký názory. A většina lidí nebude přesně chápat, jaký jsou ty hlubší záměry a proč to děláte a budou třeba komentovat ty povrchní věci. Ale potom jde o to, jestli je to úspěšný nebo ne, takže jako člověk si musí vzít jako to nejdůležitější z toho, jestli to splnilo ten jeho záměr. A vy hlavně, vole, už teďka to můžete dělat sami. To je jako to jako v té době. Je to tak. Tady ta jako a můžete začít kódem Tukan 350, bych řekl. Ano, kde si přečtete něco nového. Na Kosmasu, kde si přečtete něco nového. Lepším člověkem. Životní cestu jednou z nejúspěšnějších jaksi redaktorů v České republice. Je tam spousta historek o tom. Už tam otázka, jestli nebudeš někdy poblíže Zlína. Promiň, takhle výzkumoci reklamní vložku jsem dlouho neviděl. A poslední Horst Fuchs, vole, nic ustávám já, naštěstí, tady jste viděli toto. Poblíž Zlína. No. Byl jsem mnohokrát. A nemáš tam nějaký event teďka? Teď asi ne, člověče. Sorry, ale to zdravím do zbantam. Nebudeš tam knížku. V Otrokovicích mám spoustu kámošů a to. A držím palce, ať se samozřejmě zlý zachrání, ale ať spadne vrba. Je to těžký takový, no. To byl ryze insiderský fotbalový vtip, sorry. Tak ten taky nechápu. Já jsem ještě přemýšlel o jedný tatínkovský jako radě tady v tom. Aha. Vlastně třeba v souvislosti s tím hrajeme s Alem nebo s Ripleyem nebo s čímkoliv. Já si říkám, dělej, co tě baví. Ne. Tak to dělej, co tě baví. A myslím, že Tukan to bude mít dost podobně. Ty si vlastně jako ty achievementy jako pokládáš sám, že jo? Protože kdyby Ripley na to lidi nečuměli, víš, jako takhle, nebavíme se o tom, kdo to měl rád, nebo takhle, protože to nejsou hodnoty pro nás, se nemůže začít dělat něco s tím, jako budu něco dělat, aby mě lidi měli rádi, to možná nějaký narcisové nebo nějaký pošuci, když dáš Ripley, chceš, aby na to lidi koukali. Jsi blaho, podle mě takhle smýšlí opravdu hodně lidí v dnešní době, ale... To je největší chyba. Já souhlasím. Podle mě... Neobhajuju, to naopak. Je to možný, ale... no, je to možný, ale jako by to co... Vlastně a možná to nebude úspěšný. Proč někdo nechce začít, ať už psát, nebo natáčet, nebo něco takového, častokrát je, jako co si o mě budou myslet, nebo víš, jako že nevíš. Můžu tomu něco říct. Hele, já jsem jako z relativně slušný herní, vole, persony, jsem začal psát fotbalový ten, jako na tom Facebooku. První posty měly 3 lajky. Pak se to zvedlo na 5, vole, pak se to zvedlo na to. Dneska jsme třeba na 100, ale jako neexistuje, jako, nebo existuje spousta raketových startů, to jako o tom to, ale jako pokud mě to chcete dělat, tak já fakt, my jsme původně, nebo já jsem původně 42 jsem tam měl s tím, vole, otázky na, vole, otázky života, vesmíru a všeho, tady toto, ale pak jsem tam chtěl vlastně tenhle ten plém, dělej, co tě baví, a když to podle mě budeš dělat dobře,
a věnuješ tomu dostatek toho, tak je jistá šance, že se chytneš. No ale řekni mi, vysvětli mi, já nechápu jednu věc, jo. Ty máš jakoby problémy se sebepropagací, protože se nerad jako propaguješ a říkáš lidem, podívejte, co hezkýho dělám. Ale zároveň, když jde... Hrajem na pravdu už, vole. Ne, ne, nehrajem na pravdu, nehrajem na pravdu. Flašku, ne, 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 protože jakoby v rámci Football Fanatics si nevyužíval podle mýho názoru těch možností všech, co jsi měl. Ale už potom, no. Když si dělal ty knížky, tak si jako z ničeho nic vybral 3,5 milionů během korony na nějaký vydavatele, co neměli prachy, v podstatě ty sám, nebo ne, ty sám, jistě, byl ne, to projekt, bylo tam víc lidí, já nechci teďka, abychom se bavili o tom, no. Že v tom bylo jistě, pomáhalo tomu spousta lidí. Ale potom najednou z ničeho nic uděláš projekt, který vybere 3,5 milionů během korony na to, aby jako knížky jeli dál, ale když děláš tady ten svůj projekt, tak z mého pohledu tomu nevěnuješ jako nevím. Aha, zajímavý, nevím. Víš, jako... Ale jako... A já si myslím, že ten problém je v tom, že vlastně jako nechceš zas tak úplně těm lidem říkat, podívejte, tohle je skvělý a děláš to jako fanouškovsky, aby to mělo tu fanouškovskou základnu. Já nevím, vole. Ne? Jako, ale to, že to vybralo 3,5 milionu, bylo jako, že se nám povedlo trefit strunu nějakou, která byla to. Jmenovalo se to Linka 451, to je jako vlastně, dělal jsem to. Má to velkou návaznost. A ty jsi byl headliner toho projektu vlastně. Jasně, ale jako dělal jsem to s Baštou samozřejmě. Já vím, s Lukášem. S tím Baštou? Ne. Aha, s tím druhým. S jinou Baštou. Škoda. S výrazně lepším. Ne, já jsem velký fanoušek. Ne, to je jenom takový jako side quest, jako jo, že během korony byly potíže, ať to řekne Tuka, byly potíže, jako vydavatel mě potíže, protože prostě jako nedali se prodávat knížky jako v obchodech, čili všichni šli do prdele, Tukan se rozhodl. Jako, když mi někdo načepuje pivo, tak já to dovypojím. Je to jakoby, servis se výrazně zhoršil, no, a myslím, že přichází kritika, no. Jako Kuba schání teďka, vole. Hotel. Ukážu u vteřinu, co tady není, se nám utíká jedna hvězdička na Google, abych jenom rád jako upozornil. Přesně! My jsme se museli, že jo, ten výčep máme, to není žádný tajemství od kluku z plzeňského Prazdra. Čiže! A my jsme se museli zaregistrovat, milujeme jako, kluky z plzeňského Prazdra, aby oni nás dokázali nějak jako vnímat a dokázali nám sem vlastně vozit to pivo, tak nás museli zaregistrovat jako hospodu, takže my jsme vlastně jako v plzeňském Prazdroji, já už se promiňuji. Ale to je v pořádku, Brňák. Tak, vy to chápem. Říká se Starobrnu? V plzeňském, jsme v Ostravě teďka. Ne, jsme oficiálně zaregistrovaní jako hospoda v kanceláři, takže. Mimochodem v Brně na Google Maps je Rio Bar, který měl na Google Maps popisek nejhorší pajzl. Nevím, jestli v Brně nebo na světě. Tak to už je. Do Riobaru dneska, jestli Brno někdo, je svět. Jestli někdo z Riobaru, tak ty vole, Cooker the Boys. No pojďme se, pojďme se vrátit tady k tomu. Če, ale jeho parťáky považuji za probraný. Jo. Aha. Myslím si, že jo. Tu otázku toho, jak dělat vlastně jako televizi tady, ta je jako složitá a myslím si, že televize s tím bojou do dneška. Tak jak dělat televizi a to si myslím, že jako oba dva, to si můžeme dát jako nejvíc za rámeček. Od té doby tady vlastně nevznikly skoro žádný projekty, které by byly pro lidi, kterým je 15 až 25 v televizích. No a souhlasím. Možná jo, to vlastně vůbec nevím. Hej, ne. Dlouhodobý, myslím. Nemyslím jako seriály, co dělám mohlo, jako, tady to tam. Ale to. Rádi v tomhle případě klidně využijem asistenci. Super, super, děkuji. Asistenci no, tady v chatu, takže nám klidně drobněte, jestli je něco, co jsme jako nezaregistrovali, jestli něco sledujete, jestli vás něco opravdu baví, protože v rámci teorie, to by byla ty lidi, kteří tady s náma dneska popíjejí, doma pravděpodobně, jako koukají na nás, tak jsou přesně ta cílovka, pro kterou tady tyhle ty pořady z velké části měly být dělaný. A kromě toho, že je asi jako těžký už naší generaci vůbec dostat k televizi, to musí být kurva kauf, jako abys dostal prostě 24-letýho hráče, ty vole, k televizi, tak to je... Jako naší generaci je to úplně stejný, jako já nevím, kdo dneska... Nebo jako když máš děti... To je vaše generace. Já vím, ale že ty nemáš televizi doma, že jo? Jako připojenou k PlayStationu mám, no. Jo, připojenou k PlayStationu, jo, ale nemáš jako televizi doma. Ne, to ne. To nepoužíváš, máš doma telku? Máš, ne? Mám doma velkou tlustou telku, jako doma dokonce jako, i tlustou. Nebo takhle, používáš telku, normální vlastně. To je třeba, nevím, no, málo, no. To spíš zní, že ne, no.
Je to spíš blíž, ne, než často. Zatím je to trochu zklamání, teda jako. Furt koukám na to, snídám snídaně z ty vole, přestaňte, Studio 6. Přestaňte googlovat, jestli jsme hospoda, prosím. Jo, to nenajdete na Google. Teď se věnujeme něčemu jinému, ptali jsme se na něco jiného. No takže... a je to skutečně problém a... Jakoby to je to, co vlastně jako, jak Tukanova práce, tak moje práce, to si myslím, nevím, jestli jsme v tom odlili jako dobrou práci, ale každopádně vážím si toho, že jsme se aspoň pokusili o to jako dostat, tak dát lidi k té obrazovce, i když samo o sobě to nic neznamená, že dostaneš někoho k obrazovce, neznamená, že jako bude lepší, nebo jaký bude. Jsi zlepšil svět, no. No, ale byla to jako challenge nějaká. A jako výsled, nebo záměrem bylo ty lidi pobavit, jo, nebo informovat místama a tak, ne, ty záměry nebyly vysoký, ale pobavit ty lidi, což je konec konců to, co děláš ty, tvoje snaha je pobavit ty lidi, aby měli jako fajn den a to bylo to, jako co šlo třeba mě, ani no, fakt, já jsem to dělal přes televizi. Ale teda, když všechno tady tohleto jako přeskočíme, protože ty pořady byly nějaký vlastně tři, že jo, víceméně, který se dělal, to byly tři formáty, Hrajeme s Alim, Aliho Parťáci, že jo, a pak byl ještě Šéfík internetu, ty vole. Ale to bylo, tak to jako nějak běželo po sobě, ale ve výsledku tohle byla tvoje první nějaká jako interakce a práce vlastně s, jako s tvůrcema online obsahu, že jo, s takzvanýma jako influencerama. No. A vlastně práci, kterou děláš teď, to jsme vlastně vůbec nezmínili, mně to došlo až teď, tak jsi vlastně zakladatel agentury Subscribe, že jo, což je agentura, která mimo jiné teda zastupuje mě a zastupuje spoustu jako dalších tvůrců. A tohle teda byl vlastně pro tebe ten klíč, jak se dostat k tomu, co děláš teď, ne? Nebo jako kdyby ta cesta, to... Cesta určitě, no. To jako... Cesta určitě. No, ten Šéfík internetu, to bylo vlastně něco, co jsme dělali s Ondrou Sokolem a s Fetim. Jo. A to bylo takové, to byl vlastně jako soutěž, kde nám lidi mohli posílat svoje videa, protože to je vývoj, jo, jako zase znova. Když někdo je v televizi a ty něco vidíš, tak si říkáš, je to buď to debil, nebo jako to dělá dobře, nebo něco. A ono je to většinou, ještě navíc, když jsi jako trotl, který je v televizi poprvé, tak je to nějaký vývoj, experimentuje s něčím a tak. Takže v první sezóně si vezmeš ty lidi a zjistíš, že třeba některý z nich nejsou tak šikovný před kamerou, i když jsou jako báječný, nejsou tak šikovný před kamerou. A pak přemýšlíš, jak ty lidi využít, protože víš, že to téma je zajímavý a že přináší nové věci. Tak si řekneš, proč to téma nevyužít k tomu, aby jsme jako vlastně nenašli nový talenty mezi těma lidma, který budou, už to víme, oni nám jako televizi nepomůžou, pro televizi to může být zajímavý obsah, OK, ale oni nepomůžou tomu, aby na to koukalo 100 000 diváků, ale my budeme mít zajímavý obsah, protože tam bude Ondra a Tlusťoch a jim pomůžeme. Takže vlastně jako nakonec budou všichni spokojení. A to jsme udělali a vlastně ten Šéfík internetu byla jedna z nejhezčích věcí, která z toho vzešla, že z Šéfíka internetu vyšla Bára Votíková, která tam byla jako druhá. Edin, který potom byl šíleně populární na Slovensku, pak začal rapovat a tím se to zhoršilo. Pak Marley, který tam Lady Zika, která bohužel teda teďka jako, nebo bohužel prostě ta má kanál, na kterým řeší takový spíš religiózní věci, svoji cestu k Bohu a tak, ale nicméně má obrovský publikum a spousta jakoby dalších lidí, který tím prošlo, je vlastně teďka úspěšný, takže to, co jsme tam jako já, Fety a Ondra jako vybrali za lidi, kteří jsou talentovaní, tak z té desítky, sedm z nich bylo v nějaký moment jako super úspěšných a některý jsou jako super úspěšní dneška. A třeba Baruš, což si nemyslím, že je pravda, protože prostě jako ona je tak šikovná, že bez televize vole, by si stejně znal, tak by byla populární o dva týdny později. Ale ona třeba má pocit, že jí to tehdy jako nakoplo, a já myslím, že jí to nenakoplo tím způsobem, že televize by jí udělala kariéru, ale že jí to třeba pozbudilo jako samotnou, aby v tom pokračovala. Nebo něco v tom smyslu. Dá ti to sebevědomí minimálně, když tam banda lidí. Takže, která... takže tohle byla skvělá věc, tam se přihlásilo 2500 lidí, tam poslalo videa. To si myslím, že jako vole je jako šílený, když to tak vezmeš. Kejí natočili pro tu soutěž. Procházeli jste fakt všechny. Všech 2500. Ne, já jsem prošel 400, pak jsem najmul studenty. Tlusťocha, Ondru. Dokoukejte to. Takže ryzí myšlenka tam byla, jako projet to všechno osobně a zhodnotit, ale no, zjistil, že to není možný. Ty vole, nebylo to možné. Já jsem pak hokům dal jakoby notičky, jako podle čeho vybírat, ty, co mi mají poslat a ty potom jsem vybral já. Ale jako samozřejmě ty 2500 videí. Tam jsou prostě videa, kde někdo má třeba mrkev na hlavě 30 minut, jakoby.
a ty čekáš, jestli jako přijde to. Jestli přijde celer, vole. To dokukáš, ale celer, celer nikdy nepřijde, vole. A na konci není ani něco jako, tak to bylo všechno, děkuju vám moc krát. Je to jenom spíš takový a vypnutý video. A ty říkáš, no, tak to by šlo udělat líp, vole. Jo, dělej, co tě baví, rychlej, mrkem na hlavě. No, no, no. Čili to nešlo, no, takhle. Ne, vidíš, tak ty vole, třetí vizionářský projekt, vole, já jsem tohle jsem asi, ty vole, viděl jsem o tom, vole. Jakoby takhle vizionář. Hezký, ne, rozdíval, naopak, ty vole, to. Já zase bych chtěl mít... Potlesk, vole. Jo, potlesk, jo, děkuju. Zatleskám si tak jenom. A já... Potlesk do chatu, vole. Potles do chatu. Není moc. Rychle, prosíme, rychle do chatu. A nebo to je pomalej počítač. Trpo. Je to pomalej chat, vole. Jo, je tam potlesk. Už to lítá. No, no, no. A teď bych rád taky, jestli byste čete byli tak ochotný, nebo já nerad říkám čete, jo, což je docela zajímavá. Já to taky neříkám. Mm. Já to nesnáším u těch amerických streamerů, kteří mají tady to jako paušální. Já to nesnáším u těch českých, co to oni to používají. Taky, Ježiš, promiň, tak já to nám je, vole. Ale já prostě se v tom nevyznám, jo. Takže... Ne, do chatu je podle mě v pohodě, ale označit všechny lidi v chatu jako čete mi přijde úplně debilně. Já jim říkám kamarádi přes počítač. Třeba. OK, to už nevyslovím. Ne? Čete. Čete 24. Ale co je potřeba říct, tak my jako s Tukarem bychom byli rádi, jestli by jste lidi v chatu. Já bohužel ty vole mám brýle a nevidím úplně všechny ty jména, nebo jako žádný. Já nemám brýle a nevidím. No, no, no. Tak jestli byste byli tak ochotní a zatleskali Petrovi Rákovi. Jo, vole. Hele, vydané na otázku, co se stalo s kůle sportem, tak o tom si můžeme pokecat klidně zítra na streamu, teď se spíš tejme hostu a vám to jako můžu říct, že jo, kdykoliv. Já jsem tady každý den. Bohužel. No a já jenom navážu na to, než se někdo vymáčkne, tak vlastně ta další podle mě éra i po tady těch Hrajeme s Ali, Replay a tak dál, je jako taky zajímavá. Jo, protože... Co jsou ty hemeroidy? No ne. To je hodně zajímavý téma. A mě jako... Ne, protože my jsme vlastně jako to nakousli tím, co já jsem pak začal dělat s těma lidma, kteří byli v tom pořadu a jak jsem se dostal k těm osobnostem z internetu a Tukan dál, potom začal dělat taky spousta zajímavých věcí. Jedna z nich byla ta knížka, která byla porod a podle mýho názoru je na čase, abys promluvil o tom, jak velký porod to byl, protože to podle mýho názoru byl velký porod. No asi jako vedle skutečného porodu to byl malý porod samozřejmě, ale protože prostě to bylo jenom takový táhlý. No, ty vole, No tak řekni, vole, a mě by tohle se zajímalo, já jsem to o tebe slyšel. Čili zase tak tolik mě to nezajímá, ale myslím si, že to je docela zajímavý o tom bylo hořit. Když se rozhodneš psát knížku, protože jsme se o tom bavili mnohokrát, jo, jak je to šílený. Jo. A myslím si, že určitě v chatu existují lidi, kteří by mohli mít podobnou ambici, tak ty na začátku si do toho nastoupil. Vybral si 700 tisíc na to, aby si napsal knížku. 650. A tak to je něco jiného. 40 stáhneš, startováš, bacha kámo, jo, vole, jo, seš na 600, vole, jsi úplně tak jako to. No, bylo to strašně překvapivý, jo. Já to vysvětluju dvoma variantama, že vlastně nevím, co se stalo. Jedna varianta je, že mi to strašně ublížilo, protože já jsem to vybíral první týden covidu. Aha. Byl nějaký březen 2020, kdy jako a teď, vole, kámo, vole, to z toho, ty Číny, co jsme jako tušili. Na svůj knížku si vybíral. No. Aha. To byl začátek covidu. A teďka já vlastně to nedokážu vysvětlit, jako že jsem možná jsem mohl vybrat třeba 6 milionů, protože lidi byli dobrý, máme prachy a teď byli vyplašený, jako nebude mít prachy. A nebo jsem vybral 600 tisíc a mohl jsem vybrat 60 tisíc, protože všichni, aha, to seru, vole, všichni stejně chcípnem, vole, pošlu to Tučkovi. Takže vlastně jako, jo, nevím, vlastně, jako, jo, je to takový, jako, jako je to obrovské. Já vybral 10x, vole, nevím, vole, asi, vole, sociologové, ať mi řeknou. No ne, ty vole, jako prostě vybrat 650 tisíc na knížku, když nejsi spisovatel. Jenom tak jako máš pocit, že bys měl něco říct, je podle mě úplně neuvěřitelný. Já si osobně, co jsem jako zažil v tom knižním biznesu, tak jako vybral 600 tisíc, když jsi spisovatel, je nesmysl. No. A pak když jsi nějaký jako jméno z televize, tak si to může. Já nevím, ale počkej, jako jsou démoni, který to, ale který prostě. No jasně. Jako pro mě, tak tohle je perfektní jako ukazatel toho, že ty lidi tě mají rádi. Chtěli by od tebe vlastně vědět víc, slyšet víc, dojemný, ale že zřejmě no, jako není platforma, není způsob, jak by o tobě vlastně víc se mohli dozvědět a ty si tu možnost jako dál vlastně, nebo tak to vnímám, víš co, jakože
že ty lidi tě opravdu mají rádi, takhle chtějí od tebe víc. Takhle ale... to zní jako, že jsem to měl promyšlený, což ale ten, ne, to se podle mě nedá úplně promyslet, protože jako nikdy nevíš, jo. A zvláště, když seš, hele, já to mám, indeed. Já si myslím, že my jako streameři nebo i tvůrci na YouTube a podobně to máme jako výrazně jednodušší, protože ta zpětná vazba se k nám dostává velmi rychle a přímo. Poměrně svižná, no. Rolneš, jo, sám víš sám, teďka už rolneš dolů a vidíš, ty vole, jdi se zabít, nebo seš skvělej, nebo prostě jedeš a máš přímý okamžitý číslo vlastně sledovanosti, máš okamžitý feedback v komentářích a víš, jak tě ta... No. Společnost vnímá, jak je ta komunita vnímá, jestli tě má ráda, jestli ne, jestli jsi na vzestupu, anebo spíš upadáš. A zatímco, když jsi dlouhou dobu byl jako osobností v televizi, tak tam je to výrazně pro tebe, že jo, těžší, nebo jako kdyby pro tu komunitu s tebou navázat vztah, tam se ti nemůžou na nic zeptat, tam jim neodpovíš, tam jsi od nich vzdálený, tam jsi ten někdo v televizi, ty vole, na koho koukaj, řeknou si, ty blá, ten je cool, a najednou si vlastně byl, najednou se otevřela ta dostupnost, jako tohle je způsob, jakým on s náma může mluvit, že jo, teď vlastně on nám chce předat nějaký jako další obsah, že vlastně o tobě v uvozovkách ty lidi věděli málo a bavil si je dost natolik, aby se o tobě chtěli dozvědět víc. Tak to vnímám já. Já jsem dost aktivní na těch, jako, ať už to je Facebook nebo Instagram, samozřejmě to jsou, já jsem trochu boomer, takže vole. Ne, tak aktivní je spíš jako synonym pro grafoman, jako jeho případě. Dobře, ale dám příklad, kdybys byl youtuber a dělal 20-minutový videa každý den, tak o tobě lidi na internetu ví pravděpodobně daleko víc, než o tobě víte. Takže si napíšeš status jednou za týden, tak vlastně neodhaluje tvoje nitro a netvoří jako tvůj obsah. Jenže taky jako já musím říct jednu věc, a to je to, co jako Tukana šlechtí a zároveň ho to trochu jako podle mýho názoru omezuje v rozvoji, a to je třeba to, když začal dělat Football Fanatics, tak to byly videa, které měly 40 minut, častokrát i přes hodinu. Husky. Což je jako skvělý, nikdo to nedělal. A byly to poctivé analýzy, rozmýšlení se nad tím, co se děje v jakém klubu, co si kde slyšel, všechno. Poctivý, bylo naprosto viděli si jako načet za ten týden, kurva všecko v podstatě, co se dá jako v angličtině přečíst a nemusí za to zaplatit, že jo? A... Ježišmarja, já si jedno bych platím teda, jo. No tak to je dolar, vole, měsíčně, klídek, jo. Ale, to je 1500 ročně? Tak to máš blbě zaplacený, ale... promiň, dolar to je ten první týden, který to platí, jako. Není, vole, já platím dolar pořád, vole. Neplatíš, vole. Platím. Neplatíš, vole. Teď jsem čuměl, platím dolar pořád, vole. Pičo. Čili trošičku chybička, nevadí, to nevadí. Ale myslím si, že tam prostě jakoby, a to není, vole, ani kritika, ani nějaký jako silný zamyšlení nad tím, jenom, že ty vlastně jako pořád máš tu ten novinářský grif, že to chceš dělat dobře, poctivě všechno. Já tě rozumím. Já to nechci dělat jinak, vole, já nechci dělat, vole, náhledy, vole, to, prostě, vole... A proč to chceš dělat, vole, náhledy? Tak to bude níž, vole, tak to bude, mě to nevadí. Jako, to... Tohle nebyl nikdy můj biznis, vole, tohle prostě jsem dělal jenom pro radost. A to se hodně odkroutilo, bude... jako od té původní myšlenky. Já jsem jenom chtěl říct, že vlastně rozdíl mezi tím, když děláš jakoukoliv televizní zábavu, jsi známá osobnost, mainstreamová osobnost, jsi v seriálech, ve filmech, jsi herec, jsi zpěvák, třeba u zpěváků a u herců je to nejvíc. Každý je zná, každý je vidí jako velkou osobnost, ale vlastně o nich nikdo jako nic neví, nedokáže říct toho oblíbená barva nebo jaký auto, možná nějaký rozhovor, když si pustí, ale to je pořád hrozně málo obsahu oproti vlastně nám jako internetovým kašpárkům, co každý den produkujeme, ať už live nebo točíme videa, tak o nás vlastně ty lidi ví daleko víc a možná to jim vytváří třeba i ten jako vztah k nám větší potom. Ale na druhou stranu vlastně už nejsme pro ně, pro ty lidi jako obalení nějakým tajemstvím. Už vlastně jako kdyby to, tady tohle to není. A já jsem to vždycky vnímal tak, že když by nějaký můj oblíbený herec nebo zpěvák nebo někdo řekl, chlapci, já vám napíšu knížku, kurva, jdu do toho. Já bych mu to okamžitě poslal, ať už by to byla jakákoliv částka na tom startovači, sebe víc ambiciozní, tak bych chtěl být toho součástí, protože by mě zajímalo, jaký ten člověk je víc a neměl bych moc zdrojů na internetu, kde ho toho člověka poznat, jako kde může vyprodukovat něco, co bude čistě jenom jeho. Takže tím jsem jenom chtěl vlastně říct, proč si myslím, že to mělo takový úspěch a že je to vlastně úplně super, protože ty lidi dostali příležitosti poznat jako víc, ne jenom milýho týpka, který mají rádi. Ta motivace byla, že chci napsat knížku, takže jako jestli mě někdo pozná, to mi je úplně jedno, ale na druhou stranu jako z biznisového hlediska, my jsme viděli teďka tu sošku Czech Clouda tady. Kejho já miluju, já jako miluju ty vole Czech Clouda. Já jenom jsem chtěl říct, oni neví, že ji tady mám.
Tak to je trošičku, to je trochu nevěra. Biznisově zrovna, kolik stála tato toto? Jo, nechtěl jsem to takhle, ty vole, ale inženýr. I love you, ty vole. Je tady taková trochu jako ulepená soška Čeklauda, no, přesně tak. A kamo, a tak to je, vole, v tom případě, vole, od místní grupy, vole, to tam. Já jsem se s ním pomazlil jemně. Jo, no, tak tohle bylo hrozně hezký vyznání od Petra, to zase je potřeba říct. Tak já jsem se to schovával nakonec. Mm-hmm. Jako, nemyslel jsem to jako vůbec špatně, naopak. Končíme, jako jo. Končíme, jo. Tak fajn, no. Tak na závěr teda poslední rubrika, kterou máme a která je povinná teda, tak vždycky našim divákům chceme předat nějaký moudro a požádáme naše hosty, aby jim nějaký moudro řekli, takže teď přepneme kameru jenom na vás a v rámci rozloučení poprosím, abyste počínaje tady Tukanem předali jedno hospodské moudro na závěr, který by si každý divák měl dneška odníst, teda aby byl krásný, chytrý, úspěšný. Co bys teda každému poradil? Já to mám strašně jednoduchý. Jako, opravdu jako, dělej, co tě baví. Zkoušej to. Možná to nevíde, to se může stát, ale jestli můžeš, zkus to jít zatím. Hodně hezký. A ty asi dáš nepí. Ale teda, nepí. Ty jako pro, od tebe teď všichni mají obrovský očekávání, takže nevím, tohle bude zajímavé. Čili já bych Ukrajiny, vole. Teď by měla vypokrát Ukrajiny. Ne, já bych rád řekl jednu věc, jo. Dělejte občas i to, co vás nebaví, jo. Dělejte občas, co vás nebaví. A když to bude stát za hrno, tak se na to prostě vyserte, jo. Prostě to neprodávejte. Běžte někam jinam. Sorry, já jsem měl. Oni to přepínali. To je přesný, vole, no. Ale jo, no. Čili dělejte i to, co vás nebaví, a když vás to nebude bavit, tak se nám to vyserte. To je podle mého názoru jako něco, co bychom všichni měli dělat. Třeba čištění zubů. To je hezký, ty vole. Ne, hrozně čistě zuby, vole. A hlavně, kurva, vole, mezizubní tryska, vole, jo. Počkej, to používáš. Vlastně to úplně... Používáš mezizubní kartáčky, že? Tak to je právě amatérská. Jako ty nítě, ne? My máme doma, myslím, že ji používá dívka, ale teda používám normálně kartáčky jako ve středověku. Tryska je fantastická. Jestli něco opravdu jako to, takhle. No, máme kód. Vyřešte hemeroidy, kutečas. A vole. Hemeroid, tryska, ksnapy, 350. Já klidně, když si dáme pauzičku, abych se ještě jako... Ale potřebuji pauzičku teďka, no. Klidně se máme třetí poločas, ale bylo to... Ne, jo, jako na čurání. Třetí poločas, jo, promiň. My normálně neděláme třetí poločas. Chceme udělat třetí poločas? Já jsem s ním v klidu, ty vole, jako. To dobře leje. Co, Petě? Chceme udělat třetí poločas. No, tak to je otázka na tebe, vole. No tak jako trochu se to rozjelo v chatu. Tak teď už nemůžu říct, ne, protože bych vypadal zase na nejsyn satana, ty vole. Ale co se rozjelo v chatu? No jako jedničky, že chtějí do prdele. No tak jo, tak sací pauza, vole. Tak jo, oficiálně končím druhou polovinu a půjdeme do třetí, na kterou nemám vůbec nic připraveného. Nestávání, vole. Takže otázky na Péťu přijdou. Nesnáším vás, je to hrozný. Dáváme pauzu, za chvilku jsme zpátky. Ok. Tak, málo kdo by to čekal, ale třetí poločas se opravdu uskuteční. Já bych tomu s dovolením teda říkal prodloužení, jestli to nevadí. Velmi trefné, velmi trefné. A je to trefný, já doufám, že pak nedojde i teda na penalty, ale... může se stát. I tak se jako může eventuálně stát. A nemáme pro tenhle poločas, pro tohle prodloužení nějaký stanovený téma, takže o to víc budu zapojovat vás. A berte to jako příležitost ptát se na různý sračky, které vás zrovna zajímají, ale vlastně dvě témata jsme si na cigáru zatím jako teda řekli, o kterých se můžeme pobavit. A začal bych teda s dovolením tím, který mě opravdu zajímalo, a to je nejlepší, ať teda oživíme zase tu herní tématiku trochu, nejlepší hra všech dob podle vás. Bioshock, vole, určitě. Tu, kterou jste si víc než teda konstruktivně, jako zvláště když máte jako redaktorskou minulost, že jo, tak spíš pro vás, jako osobně, subjektivně, nejlepší hra, kterou jste si nejvíc užili, na kterou máte nejlepší vzpomínky, anebo kterou třeba teď hrajete, jako, jestli nějaká taková je. No, tak Heroes of Might and Magic, no, 3, vole. Ať nekecám. Jako nikoho nepřekvapím asi tím, když řeknu tohle, to je jako extrémně těžký, protože můžeš porovnávat to,
kolik máš nahráno na Battle.netu, na Steamu a tak. Aha. S tím, co si opravdu myslíš, že je nejlepší hra. Že častokrát nejlepší hra nutně neznamená, že si nahrál tisíce hodin. Takže já mám nahráno třeba spousta jako ve hře, kterou neřekl bych, že nikdo nezná, ale nikoho nezajímá. To je třeba Hearts of Iron, to je tak, tam taháš panděláčky, vole. A to kurva je? No, to je strategická hra, kde řešíš to, jaký by to bylo, kdyby jsme tady jako Češi se postavili Hitlerovi a trošku ho jako vyřešili, chlapíka. Třeba, jako pro prdele, jo? Je to strategie, nebo? Je to jako strategie. Ale, vole, nemyslím si, že to je nejlepší hra, jenom je to jako hra, která úplně perfektně sedí do toho, že přijdeš, zahraješ si na nějaký stát, uděláš si srandičky, když je to závažná kampaň, tak to může trvat 10 hodin, když to je nezávažná kampaň, tak to trvá třeba 3 hodiny, hraješ to většinou o víkendu a tak. Nebo Warzone. Já si nemyslím, že Warzone je jako principiálně jako super dobrá hra, ale každý večer potkáš kamarády, který to chtějí hrát, zahraješ si to s nima a třeba za rok my jsme měli, že jsme v tom nahráli, že nám přišel gratulační e-mail, že jsme nahráli 1000 hodin za rok a tak. A kdyby mi někdo řekl, doporuč mi to, tak já řeknu, vole, je to vomrt jako prase, tam furt to. Čili jako je pár her, plus je potřeba vzít v potaz to, že třeba já jsem počítal svoje recenze do skóre a já jsem napsal 800 recenzí do skóre. To znamená, že jsem 800 her minimálně viděl. Kecáš. Jo, já jsem to počítal. A jsem počítal, vole, všechny fajly, co mám na disku, které jsou recenze. Takže jsem napsal, no, plus nejenom do skóre, i do dalších médií. Joj. Takže jsem napsal 800 recenzí, čímž pádem měl mít představu o 80 hrách, což jako asi jsem je hrál, některý jsem hrál víc, některý jsem hrál míň, ale je to 800. Nedošel jsem k tomu, jako jsem si to vytáhnul z prdele to číslo, ale jsem si to spočítal, jako, a ne kvůli tomu, abych to někde říkal, ale kvůli tomu, abych to viděl sám. Čili jako si toho viděl hodně, no, a jako nejvíc se na tebe podepíšou nějaký hry, častokrát, který ti představí nějaký mechanismus, nebo nějaký témata jako první, i když nejsou vlastně jako mechanicky dobře zvládnutý, jo. Takže třeba já jsem měl hru, která se jmenovala Mission Critical, která vyšla někdy v roce 1994, kde jakoby výsledkem hry bylo to, že ty si spíchnul drogu, která zrychlila tvůj organismus natolik, že si mohl ovládat, že to byla sci-fi, tak, že si mohl ovládat jako taková Ender's Game. Že si mohl ovládat jako armádu droidů tak rychle, že si odrazil jako šílenou mimozemskou jako invazi, protože jakoby najednou ti řekl, OK, když si to píchneš, ale for byl v tom, že ti to řeklo, když si to píchneš, tak jako bráško, to fakt jako se ti zrychlí čas a můžeš všechno řešit, ale pak umřeš. A ty hraješ hru, vole, když ti to řekne, jo, v pohodě, jsi dobrý. Takže si to píchni a buď to teda jako můžeš, to neznamená, že vyhraješ, ale můžeš vyhrát. Alebo když si to nepíchneš, no, tak tady ty prostě, vole, nějaký mimozemštiny přijdou, všechno tady vysekají a jako špatný. Takže to nebyla jiná možnost. No, ale já jsem tuhle hru hrál, když mi bylo 14 a v ten moment jsem na to čuměl a říkám, co to do píče je, vole, já jsem zvyklý v Doomu střílet démony, jako, tady přede mě někdo pokládá nějaký úplně jako nový problémy. Sofistikované otázky, no. Co tady řešíte, hoši? A úplně jsem z toho byl jako konsternovaný. Čili pak je těžký odlišit, který ty hry jsou jako nejlepší a který ty hry na tobě zanechávají jako největší dojem vlastně. Hmm. A vzpomeneš si teda na titul, kromě toho Critical, promiň, jak jsi to říkal? Mission Critical. Nějakou hru, která nechala teda jako fakt velký otisk, že se... No těch je právě jako hrozně moc, no. A kdybych měl jakoby... Nějakou jednu jenom vypíchni třeba. I z trochu, jako řekněme, nějakého takového jako recenzenského pohledu, za poslední roky říct nějakou hru, která si myslím, že je jako elegantní, dobře udělaná, super zábavná, hravá, tak to je třeba... Diablo 4, no, konečně. League of Legends. Tak to je samozřejmě League of Legends! Ne, pardon. Mal hazard. Ne, na to tleskat nebudu. A já jsem to jenom zkusil, dobrý. Pardon. Ne, třeba já mám rád Divine Divinity 2. No jasně. To je podle mě jeden z nejlepších RPGček jako ever. Jako prostě taková hravost, taková zábava, hudba, grafika je teda prdelní, ty ksichty těch lidí a tak dále. V chatu se nám objevilo třeba Warcraft 3. To šlo mimo mě dost, takže... Já jsem to hrál. Se ptám, jako, protože to tam psalo asi nejvíc lidí. No hrál, my jsme to řešili hodně i s Tukanem. Aha. Tehdy, protože to byla první hra, která měla opravdu jako šílený dubbing, ty vole, v Česku. Kladivo z houby? No, ale bachel, do toho investovali tehdy, to nebyla Senega, nevím kdo, ale do toho investoval šílený prachy. Oni měli fakt seriózní dubbing, který byl dobře udělaný, ty vole, jako Warcraft.
trojka. Teda kromě toho, že ty překlady nebyly úplně dobrý, tak dubbing byl perfektní. To bylo, ale bylo vidět, že ten člověk, co připravuje jako ty překlady, tak vlastně nebyl zdatný v tom světě. No měl hroznýho překladatele, ale skvělý herce. No, tam byly takový hrozně vtipný věci, my se o tom bavíme vlastně na Riskovou docela často. Co tam bylo? Místo lepka jako Guldana, tak byla lepka z Guldanu. Jakože třeba nepoznali, jako co je postava a co je místo, že? Jo, což bylo poměrně dost zavádějící pro ten příběh, ale vlastně to byl jeden z těch dubbingů, který potom jako vlastně doteď je, že ty hlášky furt běží, že vlastně ať už odvedli dobrou nebo špatnou práci z hlediska jako toho... Spíš špatnou. Spíš, dobře, spíš špatnou. Tak vlastně ale lidi si k tomu udělali vztah, furt to rezonuje, doteď ty hlášky používají a minimálně je to bavilo, že jo? To prostě, ale tam i ty hlášky v originále byly dost jako bizarní a když je ještě přeložíš a ještě je přeložíš špatně, tak to, tak to chytne úplně nový vibe, že jo? Jako. Souhlasím. Jako. Prostě v těch hrách je to složitý tohle z toho, protože pak máš hry, který, že jo, my jsme měli o takových věcech jako... Po takových hrách, jako který je dobrý říct, aby všichni pochopili, jako, že si rozumíme. Jo. Ale v těch hrách máš právě spousta her, třeba já jsem hrál, a my jsme ještě z té Amigový generace. A na Amize bylo jako spousta titulů, který jako dneska už... Perihelion, vole. Ty vole, Perihelion jsem chtěl říct, o tom mluvím právě. Perihelion byla cyberpunkový dobrodružství, který byl hrůzostrašný. To šlo o to, že byl nenarozený bůh a co se stane, když jako se ten bůh nenarodí. A bylo to hrozný. Bylo to RPGčko. Jakože je hrozný ta hra, nebo hrozný... Ne, to prostředí, ta atmosféra. No ale bylo to šílený. Jako. A ty jsi tam měl složenou skvadru jako ze cyborgu a všeho možného. Bylo to naprosto vizuálně jako perfektně zvládnutý. A bylo to, to dělá nějaký Maďaři. Jasně, jo. A bylo to úplně neskutečná hra. Tady ty hry jako se těžko, protože když to vidíš poprvé, jo, co máš dneska za cyberpunkovou věc, tak cyberpunk je jako nějaký cyberpunk. Cyberpunk je dobrý začátek. Třeba. No, jasně, no. Dobrý, tak to je jako cyberpunk, ty vole, z McDonaldu. Tak jako všichni to bereme. Ale tohle to bylo, jakože najednou jste mě... To bylo přísný. Vím, jak to, v porovnání s Perihelionem samozřejmě to jako je zabral z McDonaldu. Počkej, jako... já abych pochopil, z McDonaldu je špatně nebo dobře? To není nějak, to je jenom to, že to je takový jako... Jako z amerického McDonaldu nebo z českého McDonaldu? Ne, já to myslím tak, že to je hra, která Cyberpunk představuje tady tím způsobem, který je jako snadno pochopitelný pro masy. A pak máš hry, které Cyberpunk představují tak... že se cítíš jako v depresi, když na to koukáš. Jako. Ale ono se tě dotkne víc, jako paradoxně. No jasně. To už bychom nespustil dneska, no. Pustil, vole. Jako spustil technicky, jo, vole, ale jako... Ne, vole. Jako v emulátoru. Ale ty vole, jako by... Ty jsi hrál Heroes, že jo, tak Tukan byl jakoby Heroes kapitán tady místní, no. Ten kdykoliv jako se o čemkoliv mluvilo, tak já to skončilo u Heroes. Jako. U mě to je taky jako... Heroes, ale u mě to nejsou překvapivě trojky, ale jsou to dvojky, protože já jsem neměl, já vlastně ani nevím proč, ale myslím si, že nějak se dostal ke kopii Heroes dvojek. Počkej, když jsem byl 95. ročník, si říkal? No, a Heroes dvojky jsou 97, Heroes trojky jsou 98. 99. Trojky tam byl dva roky nebo rok pauza. To byl jako obrovský skok, že jo, mezi dvojkama a trojkama. Ale já vlastně první Heroesy, který jsem kdy viděl, tak byly dvojky, který jsem hrál u nějakýho kluka, mamčiny, kamarádky. Že klasicky matky šly na víno a já jsem tam zůstal s klukem, kterýho jsem viděl poprvý a on řekl, tak jdem si zahrát něco na počítači. A já, jo, jasně, super, taky mám rád počítače. A vytáhl na mě vlastně Heroes dvojky a měli jsme třeba 2 hodiny čas, takže jsme tam ještě jako malí kluci hovno odehráli. A on nebyl to samozřejmě rok 97 nebo 8, to byly 3 roky, takže to byl třeba rok 2003 nebo něco takového, jo, bylo mi, já nevím, jestli jsem byl na základce, tak dobře, ale tam poprvé jsem viděl tu hru, ty principy, kterými byly vlastně jako blízko tomu, co jsem jako dítě měl rád od začátku, zároveň to bylo ty Heroes dvojky, obzvláště tou hezkou kreslenou formou. Tam to bylo fakt pestrobarevný, že jo. Podle mě daleko jako veselější, než vlastně ty trojky. Jako, fakt? To je pravda. I ta hudba. Ty dvojky byly fakt jako
úplně super pozitivní fantasy vibe, jako měli. Tam už to bylo stínovaný, ty trojky byly stínovaný, proto to vypadalo celý jako trochu vážně. Jo. Ty dvojky byly jako pohádka kreslená. Fakt jako, proto se to mýmu dětskému oku líbilo daleko víc. Absolutní prohra, to jsem myslel, že expert jako na Heroes, ale absolutní prohra. No. Je to tragédie teda. No je smutný, je to zůstalo, nerozumíte teda. A já jsem si trojky absolutně zamiloval, protože není to tak vlastně dlouho potom, co jsem se nějak k trojkám dostal, když jsem objevil to, že to mám rád. A ty jsem samozřejmě hrál úplně celý, jak to jenom šlo, prostě všechno. Ale stejně vždycky se raději vrátím k těm dvojkám, než k těm trojkám, protože ten nostalgický efekt tam prostě ty vole ti dá jedničku na Solar a je to jako super. Spousta lidí to má takhle, že jako vlastně, jako jestli jsi hrál hodně dvojky, tak ty dvojky budou legendární pro tebe, protože prostě to jako vyklopli to. Já jsem tam hlavně, co mě bavilo nejvíc, že jo, a i proto jsem vlastně potom vyhledával jako práci v herním designu, nebo já jsem měl hrozně rád jako tvořit mapy. Kvůli Heroes, to je výborný. Jo, víceméně, protože já jsem strašně rád dělal mapy a příběhy, jako v těch mapách, a dělal jsem hodně takový... Je to fakt mizerné, ten server dneska. Takový jako hodně specifický. Naprosto. Prostě jenom pijem rychleji, jsteš normální hosti, vole, tak to je jako, a to zas... A já si myslím, že v tom bude něco rasovýho prostě. No. V těch Heroesech. Já jsem hrál i Barbary. Nevyvolávám Ben. Tohle, co jsi říkal, tak samozřejmě jako dává velký smysl. K čemu já se chci vrátit je to, že možná se bavíme o hrách, u kterých jsme strávili hodně času a byly to takové ty naše spotřební hry ve smyslu zahraje si to kdykoliv, kdy přijdeš domů a víš, co očekávat a jsi s tím happy. To jsou Warzone. No. Jo, ale myslím, že třeba Heroes, pro tebe to byl taky Heroes, to hrál tak jako na pohodu, že jo. Ale mě by třeba zajímalo u tebe, která byla Gamesa, která se tě dotkla, že si řekl, tyhle, tady vlastně někdo jako rozvíjí něco jako hrozně zajímavého, nebo víš, jako, protože u Heroes to nemůže být, tam jako prostě vezmeš 7 andělů, vole, zmidlíš 8 jako ty vole trpaslíků a jsi v pohodě, jako. Kurva. Čili jako nějaká hra musela přinést i něco, a teďka nemyslím jako takový ty intelektuální připitomělý hypický hry, v kterých jako někde bloudíš, vole, a pak jako ti někdo řekne, no... Ale Bioshock, tam je akce, tam je všechno, tam je to dobře skloubený. A jako ty témata navíc tam jsou, ale nějaká hra, kde si to dotklo a řekl si, ty vole, jako přemýšlím teďka. No protože docela problémy s pamětí, jo, ale bylo to RPGčko, podle mě taky tak přelom milénia. Vyšel první díl a už má podle mě tak 5 dílů. A je to velmi známý RPGčko, kurva. A pomožte mi v chatu, když si vzpomenete na nějaký RPGčko z fantasy světa, který má 5 dílů. Který má, tak to je Final Fantasy, Bard's Tale, ty vole, já nevím, to je. Bard's Tale, byla to vlastně i ta jednička, která byla stará, tak byla jako open world vlastně hra. Na jaký platformě, na PCčku? Já jsem to hrál na PC. Tože Elder Scrolls, vole? Ne. A tam si mohl dělat rozhodnutí, vlastně v průběhu, který tě měnil, jestli jsi dobrý nebo zlej. A Fable. Jsem si vzpomněl. Fable jednička. Wow. To jsme hrozně zejtili, ty vole. Fable jednička. Tři díle, no. Mě fakt jako sebrala. Peter Molyneux, vole, gratulace. Slipotekna. To je takový checkout jako herního biznesu. Co to znamená? Takže můj Fable, který já si pamatuju jako zvláštní, vole. Můj Fable, který já si pamatuju jako dítě, že byl naprosto fantastický, jak není moc dobrý. Ne, Peter Molyneux měl několik her, které jsou naprosto jako klíčový pro celý pochopení jako herního biznesu ever, jako jo. Ta první, on měl dvě hry, jedna se jmenovala Power Monger a druhá se jmenovala Populous, jo. Pak dělal Black and White. A pak dělal mimo jiné. Black and White si pamatuju. A Black and White tam si měl tu gorilu a chodil si. Byl to hrozný vomrt, ale byla to jedna z hrách, kterých si mohl modulovat terén, protože si tam mohl dělat budliky, tam si hrál toho boha. Plus honit ty gorily, ať vyřešili ty malinkatý parchanty, co tam běhali. No a co ten Fable teda? Fable byl hrůzostný. Pamatuju si to lepší, než jaký to bylo. Fable všichni čekali, že bude absolutní bomba. My jsme na to čekali i ve Score, tak dál, že to bude absolutní bomba. Protože, vole, promiň. Cokoliv udělal Peter Molyneux, měla být. Bomba, no. Fantastická bomba, ale jako on, my jsme zažívali ty jeho na Gamescom, jak to. A teď? To byl chlapík, který když přišel do místnosti, jak holky říkali, tyhle, to tričko je úplně zbytečný, vem si to, vole. Jo. A tenhle feeling jsem mě neměl. No, ale on byl takovejhle frajer, on tehdy byl ten, to byl Will Wright, co dělal... Charisma vešli do dveří. Jo, to byl Will Wright, co dělal Sims, z toho byli všichni úplně hotoví. A tady ten chlapík, to byl úplně jako...
Počkej, a on byl jako Elon... Ne, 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 nekecám. To byl Elon Musk ke herního biznisu. To byl člověk, který věděl, který měl klíč na to, jak udělat geniální hru. Jakoby. To byl? V tom případě Elona Muska považuje, že... A Elon Musk je kretén. Pábyte. Ne, ne, ne. Elon, no, no, a vyšlo to jako stejně ve finále. Ten výsledek je stejný. Máš ten treblu? Cože? A pardon, nic. Ne, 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 ty vole neudělal jedinou dobrou hru, vole, po těch vole. Ty vole, prostě jenom potom... nejlepší hra, vole, co no, promiň, po těch, vole, prvních... Já potřebuji vysvětlit, v čem jsem debil. Nebo jako, v čem teda Fable byl na hovno? Mně bylo 8, Fable 9. Byl fajn, fajn RPGčko s dobrýma možnostma. Nic to nepřineslo. Jako z hlediska, jako přesně, jako z hlediska historie, designu herního, to nebylo nic. Jako... To byl člověk, co, takhle, ale to je jako příkrý hodnocení. To byl člověk, co vytvářel žánry a pak přišel s hrou, která byla OK. To byl ten problém Fable. A pak chodil a vyprávil vytvářel žánry a vole, neudělal nic už po té době, vole, pořádního. No on potom chudák ještě sklouznul k nějakým takovým těm debilním kryptopíčovinám a takovým hovadinám, jak vydělat peníze a takhle. To, čili... ne, počkej, to už je konec, vole. No to už je ale, konec. Jo, a teď máš tam 10 let, vole, nebo to je moc, vole, a máš tam to, když tam máš přesně to, vole, popolou spavu, nebo tady, jako tady toho démona, vole, co bylo, to byl Bullfrog, vole, nebo pod kým to dělal, vole? Bullfrog, vole, ne Blue, vole, to byl prostě jenom jako Bullfrog, vole. No? Mm-hmm. No? Tak jako tak to bylo jako jeho studio, dělal geniální věci a pak, vole, začal být taková ta esence toho člověka, který jenom slibuje ty věci a nikdy nedodá. Black and White bylo první. A na Twitteru je spousta účtů, který každý den přináší novou hru z pera Petra Molino. Protože on jako vymyslel vždycky nějaký koncept, přišel s těma nezrealizoval. Takže do dneška existují účty, na kterých máš frajer ráno vstane a řekne, OK, co by Petr Molino řekl? A řekne, takže dnes chci vytvořit hru, v které letíme letadlem přes Mars a na Marsu se pěstuje vomáčka, která každému, vole, způsobuje neštěstí, vole. A problém Petra Molineu byl, že vystoupil na Gamescomu, vole, řekl tam, já bych rád tak to udělal hru. Neletíte přes Mars. On to byl upír, vole. Ty vole, opravdu to byl, vole, já jsem byl na těch, jo, před, já, ty vole, no, vidět, já neříkám, že ne, vole. A my to, já nechci rád Black and White, vole, jako u toto, já chci rád takhle chci mít tu myš a takhle si tvořit ten, a všichni z toho byli strašně posraný a byla to na hovno, prostě, vole, ta jedno, vole, no. Ne, ale prostě ten chlapík tehdy přicházel s nápadama, který nikdo neměl, jako naprosto objektivně, že dneska k smíchu, já to beru, všechno dobrý, ale ten chlapík přicházel tehdy s nápadama, který nikdo neměl. Měl pan fantastický. Pak jakoby asi... A Fable byl vlastně super. Jenže on je taky těžký, ty to sám víš, vole, on pak musel schánět prachy na ty hry. Takže si musel vymýšlet, nebo ne, nemusel, ale vymýšlel si trochu píčoviny, aby jako poživil ten svůj kult, vole, a aby dostal prachy. A trochu ho to požralo, podle mě. No a byl ambicioznější, aby překonával ty věci, které dělá. Já vůbec nevím, upřímně, já vůbec nevím, abych se choval v jeho situaci, takže nechci být takový. Hele, teďka výborná knížka, která je i v češtině, přátelé, takže byste náhodou, ne, to, promiň, ne, to. Ne, tohle je spíš, příručka. A teď se máme o knížce. Jmenuje se Press Reset, vole, a je, jak jsem měl, Krev, pot a pixely, je to pokračování tady tý. Pokud vás opravdu jako zajímá herní biznis, jako dohloubky, tak Krev, pot a pixely je jedna o tom, jak zoufalý je dělat hry. Press Reset je teďka nově vydaná. Nesmírně zajímavá. Petr Molyneux tam není, je tam hodně, vole, Ken Levine, vole. Je to o těch kluků z Levelu, nebo co myslíš? Ne. Není, dobrý, já už jsem se láka. Máš pocit, že bych promoval? Vole. Ne, já už jsem se bál, ale jako víš to pivo a takhle. Ten trošku cinkli, ale tohle, tohle si ohlídám. Ale ne, je to strašně o to, jako, sám si na tom uvědomuji, jako, když recenzuješ hru a teďka vlastně máš být opravdu jako ten arbitr, který hele do prdele stojí 1000, vole, jo nebo ne, tohle by z toho mělo vypadnout, anebo proč jo, proč ne, ideálně. A pak ty vole, přeš tyhle knížky od těch, jako jak se zavíral ty studia, jak to bylo, jako, jak to je vlastně šílený, jak vlastně... A to jako vole... vlastně je potřeba nezapomenout, že mimo jiné, jako, my jsme to všichni brali taky jako když tě 18, 19, 20, vole, nevím kolik, a prostě píšeš nějaký píčoviny kvůli tomu do časopisu, aby to byla zábava pro lidi, jo. Aha.
Potom, vole, časem pochopíš, že je docela dobrý přemýšlet o tom, že, vole, dřepilo 2000 frajerů 6 let, vole, a něco tam klohnilo a ty pak řekneš, píčovina, bratři, nasrat, jo. Čili je dobrý k těm hrám mít nějaký takový jako přístup, že jako dobrý, mně se to nelíbí, tak se ho strčte do prdele a není potřeba někam běhat, vole, a říkat, svináci, píčovina, bratři, vole. No, to jste jako pomrdali, jako, jo. Teďka se, jste mi zkazili. Vlastně. No, teď to je úplně jako nehorázný. Jako. No. Já jsem samozřejmě teď dostal zdarma, ale vy jste mě zkazili. 24 minut. No, ale ono je to čím dál tím složitější odlišovat a odlišovat, protože ty společnosti jako nacházejí novější a novější přístupy, jak tě jako vohcat. Jo. Takže ono je těžký jako tam najít dobrou míru toho, kdy jako říct, tady hoši na to mrdáte, pojď to dělat víc, protože komunita to očekává. A nebo vy jste banda čuráku, jako třeba Electronic Arts, která se snaží vohcat malí děti, naučit je gambling, jako gamblovat, aby z něj vytáhla prachy ve FIFA a pak všichni umřeli. Dopomínek, aby trošku no, to, no, ale trošku čili, a já si myslím, že jako, nevím, jestli je to někdy možný, kdyby to někdy možný bylo, ale aby, což podle mě není možný, zejména u těch mainstreamových titulů je to problematický, protože ty mainstreamové tituly jsou poháněný jakoby mainstreamem. A to nejsou hráči, to je neorganizovaná skupina, neorganizovatelná skupina. Čili to je problém. Proto tady ty velký hry, které zasahují tolik lidí, se nedají skoro ovlivnit jako hráčským názorem, přičemž ty menší hry, jo, když udáš War Tales, tak nebo něco takového, co klidně na Steamu je chvilku jako... Co dvě věci, podle mě. No, počkej, já to jenom dořeknu. To promiň, jo, jasně. Když udáš takovouhle nějakou gamesu, tak ta reakce té komunity je výrazná a ty lidi a ty vývojáři potom, když vidí, že tam mají 780, ale byl bejch recenzí na Steamu, tak řeknou, něco jsme pomrdili a mění to a omlouvají se a dadada. Okay. Ale Electronic Arts a tady ty firmy, těm je to úplně u kundy. Oni vědí, že to prodají někomu, kdo přijde, vole, do datartu, jako. Takže na to úplně mrdá. Nikdo nechodí do datartu. No tak jako prostě nějaký lidi, ty vole, nemají štěstí. Víš, kolik lidí chodí do datartu? Ty úplně neuvěřitelné. Promiň, já s Alzou tak mulem. No ne, no a vím jenom, že Alza prodává víc než předražený USB kabele, víš, to ten rozdíl. Alza je nejhorší. Chceš pohlavek, ty vole? Ale to je nejhorší. Ne, já jsem jenom chtěl... Něco naúčtovali, bylo nějakou platbu za... Kartou jsem jim zaplatil a hoši po mně chtěli 700 korun. Kamo, já jsem jo, ty teďka, pro ně děláš. Já jsem teďka byl na Alza Boxu a tam to, že jo, tam prostě jsem přišel a svítilo tam něco OK, tak jsem to jenom zmáčkl a najednou to zhaslo. No, já jsem tam normálně jako black screen a nemohl jsem z toho Alza Boxu vytáhnout věci, jak jsem volal na tu infolinku. Tam jsem se s paní chvíli hádal, pak jsem pochopil, že je to automat. A ona mě přepojovala někam jinam. A vyresetovali teda jako remotem ten Alza Box poměrně rychle, takže já jsem spokojený s pěknou omluvou a ještě ty vole. No hlavně mi ještě přišel voucher a to se mi nikdy v životě nestalo. Že to nemáte prachy zdarma, vole, za to, že nám nefungovalo. Protože vidíte, slavný, pane bože, no. Tak jako, se někdo podívá, jestli slavný, a pak řekne, no, tak tady tomu blbečkovi bychom se měli omluvit, tak to je jako hezký, jako. Ale když jsi jako civil, jako já, že? Na mě se někdo podívá a řekne, před 8 lety dělal nejlepší pořad v České republice. A někdo další řekne, to je úplně špatný. A někdo řekne, to bylo daleko lepší než replay. A ten druhý řekne, to si nemyslím, ale jako dobrý. No, a jak, jako je, 800 korun za produkt, který mi nedodali. Tohle ti řekne jako ten krám, GP, vole, ten jako... krám končí, ten krám končí. Jo, jo, ale pojďme jo, se chovat jako, že ne. Je na hraně krachu. No. Ne, já si z něj dělám prdela. Takhle, jenom jsme si rozuměli. Tukan dělá s Azou jako full disclosure. Jo, a já si z něj dělám jenom prdel. Jo, nemyslím si nic špatného o tom, že Tukan dělá s Azou. Otovka. Já jsi mě uklidnil, no. Mm-hmm. Budete dneska v noci spát v Alza Boxu, prostě. No. To je dost možný, protože tady v Brně nejsou hotely, jak jsme pochopili o to. Ale máme Alza Boxy. Stále apel, pokud nás chcete ubytovat. Tak jako pravděpodobně... Stále to trochu problémy, ale jinak... Na mě všeobecně, já jsem hodně lokálně zaměřený streamer, takže na mě moc nikdo nekouká mimo Brno. Vzhledem k počtu diváků, který máme, tak pravděpodobně třeba půlka Brna teďka kouká, takže ta šance je poměrně dobrá, tudíž já bych to jenom, aby jsme to takhle negeneralizovali, upřesnil, hledáme něco v okolí Slatiny, anebo případně v centru, ale jenom okolo Veveří. Děkujeme. Jo. Já jsem s cílem v klidu. No a no, já protože rád proto... vyrazím... Za dobrodružstvím do celu, nemám s tím nejmenší problém, to Slatiny,
To jsme teďka, to je trochu mrtvá. To moc centrum nemá, rád podotknout. Takže jako to, no. Ano. No a já bych rád uvodil tu čtvrtou část dnešního rozhovoru jak se tím, že každý z nás je nějaký, ale teď se dozvíme, jaký je Petr Jirák. Ano, konečně se budeme ptát my jeho. Takže Petr nám doporučil, že by bylo zajímavé i pro vás, pro diváky, kdyby jsme celou tady tu situaci otočili a ptali se jeho na to, jaký vlastně je. To jsem vám doporučil? Teď jsi to úplně jako... Teď jsi to řekl! Jo, to jsem vám doporučil. Petr to neřekl, ale zároveň toho dobře tak jako vydusil rovnou dopředu. Takže Petr nás donutil vlastně... Ptal se, jaký je. Všichni píšou dvojky, takže to nechtějí. To je výborný. No... Kdo je ten borec s tou čepkou? No, jakoby... Musí být konkrétnější, prosím. A promiň, pokračujte, pánové. No, takže... Já bych dal šanci chatu. Promiň, ne, teď jsme zase začali... Můžeme dát šanci chatu, to není... Promiň, ale... Já bych rád hovořil jedno téma, který je podle mě důležitý a který by si lidi měl uvědomit, jo. A to je to, jaký to je vlastně streamovat, jo. A rád bych se na to zeptal Petra, jestli by... Strašně těžký. A jsem zvědavý, co nám řekne Petr. Je to absolutní peklo na zemi. Vlastně je to stejný, jak kdyby vám někdo uzavíral přirození do malé gilotiny, u toho vás bičoval a neustále vám opakoval vlastně celou knihu Nového zákonu, která sice není velká, ale za to je extrémně nudná. Tudíž je to vlastně to nejhorší, co se vám v životě jako může stát. A je to příšerný a rozhodně bych to nikomu nedoporučoval a neříkám to teďka do kamery jenom kvůli tomu, abyste mi netvořili konkurenci. Tak já bych se rád zeptal na jednu věc. Jo. A kolik lidí v chatu, protože já jakoby taky streamu, jsem poměrně jako zkušený streamer, kvalitní, tak kolik lidí v chatu by mělo někdy nějakou ambici streamovat? Jo? Malou, velkou, zkusit to třeba jenom pro srandu. Jednička, dvojka. Nemusí to být nic velkého, nic o toho neočekávám. Nejde o to, že bych vydělal prachy nebo hovadiny. Čekni to. Tak 50-50, řekl bych. OK. Dvojka, no. Jednička, dvojka. Jednička, dvojka, ne? Je to tak 50-50. Dvojka, že ne, jednička, že ano. OK, a podle mě je to naprosto fair. Možná teď už 70-30, že ano. A já bych byl úplně v pohodě s tím taky, protože když na to koukám, jako, a já taky koukám, já třeba koukám na Landmarka, na Escape Room Tarkov, a takovýhle věci, protože to je zábavnej debílek takový, který bydlí někde v prdeli a hraje Tarkov, nebo koukám na Starcraft. Krásný představení tvý oblíbenýho streamera. No, protože je nějaký prdele Američan, který tam má trošku jako zkreslený názory, ale zábavný, přistupuje k tomu zábavný. No, ale já si myslím, že tady existuje jako jedna věc, a to je to, že si spousta lidí neuvědomuje, a to nechci jako znova vypadat jako mravokárně, ale spousta lidí si neuvědomuje, jak je to vlastně složitý, a to teďka jako nehájím Péťu, ale obecně, jak je složitý uspět na sociálních sítích a následně uspět na sociálních sítích je vlastně docela ta jednoduchá část. Ale prorazit nebo uspět, tak to jsou... Ne, prorazit je vlastně ta jednoduchá část, co se týče streamování, když se budeme bavit o YouTube, to je něco jiného. Ale prorazit je ta jednoduchá část a ne v tom smyslu, prorazit na YouTube je jednodušší než na Twitchi stále ještě, jo? Protože na Twitchi prorazit je absolutní nesmysl a nechci lidi odrazovat hned tady v ten moment. Ale potom jakoby, jak je složitý, když teda máš pocit, že prorazíš a prorazit na českém Twitchi neznamená, že máš 1000 fanoušků, to znamená, že máš třeba 50, to už je prorazit podle mě. No, asi jo, no. Jakmile máš víc jak 50 diváků, tak už vlastně aspoň tě ta selekce dává jako trochu výš, než protože oproti, že YouTube, ten Twitch nemá žádný moc sofistikovaný způsob, jakým selektuje a doporučuje kanál, nic takového není. To znamená, ty když zapneš stream a máš 2-3 diváky, protože jsi to kurva zapl dneska poprvý a dneska si založil fanpage na Facebooku a dneska si založil nový Instagram, tak budeš úplně na spodu všech těch kanálů, když někdo dá jako Discover a bude projíždět a scrollovat, tak budeš úplně dole, ale šance, že se někde ukážeš, že to někomu něco doporučí, tak to není v podstatě. Jako jo. To znamená, že pro ty nový kanály na té platformě a to, jak funguje jako prorazit,
Vlastně není možný ani, jako to, nebo je to možný, ale je to šílený, no, s tím souhlasím. No, jako to je. Takže ano, ne, máš to... 50 a víc diváků, tak se aspoň dostaneš mezi jako kanály, které nejsou nově založený a máš šanci, že někdo přes to život otevře. Mě zajímá Just Chatting, mě zajímá Tarkov, mě zajímá Lolko, otevřeš selekci a těch 50 diváků už vidíš, už to tam někde budeš mít. Tak. A to jsme se dostali jenom na začátek celého tenhle z toho cyklu. Jo. Čili ty, když máš nějaký jako zázračný štěstí, jestli ti podaří. Lanářství. Ne, já jenom chci, aby jako chlapi věděli, jako, jak to funguje. Takže, když se ti podaří zázrakem to, že se někam dostaneš na Twitchi, že máš 50 diváků, což podle mě 80% lidí, co si založí kanál, nepodaří, protože tam budou mít tvoje představa, že když si založíš kanál a máš tam dva diváky, je podle mě jako hodně, hodně ambiciózní. Protože když si založíš kanál, tak tam máš 0 diváků. Jako. Viz Martin od Menta s Tomášem, který tady byl nedávno, založil si kanál. Měl, plus máš ještě kamaráda, který má 2,5 milionu fanoušků v Česku, který ho teda jako nepropagoval, ale objevoval se v jeho videích, takže to není jako úplně jako neznámý člověk totálně, řekněme v digitálně. Ale takže si založíš tady ten kanál a budeš tam mít jako dva diváky. Jak dlouho tě to bude bavit, než tam budeš mít těch 50 diváků? 50 diváků je jako fakt seriózní částka, kterou nascénáš třeba, když seš civil obyčejný, nešel jsi do Survivoru, nemáš kamarády, který jsou slavný, nejseš jako nějaký ty vole, nevím co, aby o tobě někdo psal, něco o tobě říkal, tak máš úplně nulovou šanci nastřádat 50 diváků, ale dobře, nastřádal si 50 diváků, tak fajn. A potom, abys těch 50 diváků udržel, tak musíš streamovat každý den, protože když to nebudeš dělat, když jako nastřádáš 50 diváků a potom jako se na to vysereš na týden, tak tam nebudeš mít 50 příští týden přece. To je úplně jako šílená práce, nejšílenější práce. A já si myslím, že kdokoliv, kdo chce dělat streamera, by tohle to měl pochopit. Takže to bylo, jo, já jsem přemýšlel, kam míříš. No, můžeš být jako super skvělá osobnost, a zajímavý chlap nebo ženská, to je úplně v pohodě, ale jakoby na Twitchi prorazit ješ hrůzostrašně debilní. Na YouTube je to... Trochu debilní. Je to trochu debilní, tak si vyberte jako... To bylo motivační. Jo, že všechno... Jako, podle mě jste jako vyklíroval hlavně. Běžte na TikTok. Úplně si jasně řekl. Běžte na TikTok, ty vole, tam. Jo, takhle. Když půjdete na TikTok, tak za chvilku vás začne srát, že tam musíte dělat jenom ty věci, co TikTok baví a tím pádem vás nebude bavit to, co děláte, protože budete dělat to, co baví TikTok. Věc, co tě baví, vole. Ne, promiň, ne. Tak ty mi nahráváš, vole, no. Čili v podstatě založte si kanál na YouTube, začnete hrát hry, dělejte věci, co vás baví a rozhodně nechoďte na Twitch teda, to je jasný. A to je jakoby všechno, bych řekl. Ne? Hezky, no. Něco... Ne, krásný zhrnutí. Nevím, jak to jako... A on tam gulový, vole, tak jako... A vydejte knížku samozřejmě, že to je jako... No dobře, ale ty sám si vlastně si začal pořád na YouTube. Že jo? Kerej. Blade Night Show. Wow, no ty vole. Jo, ty vole. Mám se za to stydí, dobře, dobrá práce. Jo, Blade Night Show je vyloženě jako, nebo na mě to působilo tak, že jsi řekl, hele, tohle mě baví, vole, tam můžu dávat svoje cynický, vole. No, a to nebyly. Prostě komentáře a pičoviny formátem, který mě baví a který je svobodný pro mě v pozovkách v rámci tady toho. Vidíš, to jsem zapomněl. Ale jo, ty to zaslouží. Poslední zaslouží. Díl, tři týdny zpátky, jak se na to mohl zapomenout, ty vole. Ať něco natočujeme. Doporučujeme, jestli sledujete Blejnáčová poslední díl. Doporučuji s těmi, tam jsou píčoviny. Mě to rozesmálo poslední díl jak prase teda. Aha, tak tam bylo něco dobrýho. Rozpořil se stek. No, volen. Ne, to byl takový stařecký kec, ale popovídej o tom, jak to vzniklo. Ne, jako, promiň, ale princezna spíš. No, to je jedno. Ne, je to zvláštní projekt, který jde teďka trochu bokem mý energie. Převážně proto, protože samozřejmě můj homobody, vole, Lukáš Bašta, který už jsme tady viděli jako přizdu, to je fantastický vlastně, jako jo. Přizda byl v tom prvním videu z toho, jak se jmenuje, hrajeme s Alim ještě? Nebo to jsem si s Krafákem tam s tý prdelem. Tam byl ten Čefrak, to současný skore, který prostě je dokonalý chlapík, který jako má geniální nápady a s tím jsme založili vlastně Blade Night Show.
vzhledem k tomu, že teda jako jsem mu narodil poměrně dost dětí, tož znám jako to, já jsem je jako chrl v menším kadenci než on a zároveň se mezi tím stal jako ředitelem jedné agentury velké, tak ne, na to nemá čas. A dělali jsme to, vlastně založili jsme to spolu a pak jsme přivzali Martina Bricknera, který je geniální chlapík, kole, který... Tam píše ty píčoviny. Který píše ty píčoviny, který tebe občas serou. Ne, občas, vždycky. To, a vždycky tě neserou, ale, vždycky. No, ale ne, ne. Ale jako který zase zakladal startovače a to, takhle to jako vzniklo v tom jednom hubu, v té jedné kanceláři. A teď je to takový vlastně, že jako já nevím, co s tím, no. Já opravdu na rovinu říkám, nevím, co s tím, já na to nemám energii to tlačit tímhle směrem, protože na to nemám čas. Nemám energii to... To je jako podle mě názor, je to úplně fantastický koncept, který tady je hrozně těžký jako vykopat ze země. Souhlasím. Čili to je takový jako John Oliver jako v Česku. Aha. Jako komentovat věci chytře, dávat je do souvislostí a tak. Akorát je problém, když jeden z těch lead writerů se stane starým chlapem, který ho všechno sere, vole. Jo, sere, jakože někdo řekne, je tady 49, vole, já nevím, jo, vole, genderů, jako. A někdo řekne, no tak to mě hrozně sere, jako jo. Tak to je, jako já nechápu už to říkat, nechápu už o tom psát nějaký ciráty, nechápu už to natáčet, nechápu vůbec nic. A čili, jako proč dělat jeden díl o tom, že někdo řekne nějakou hovadinu, která vlastně vůbec nikoho nezajímá, protože když se to nezajímá, tak se na to vysereš, a řekneš, dobrý, no tak někdo má takovýhle pocity z boje. To by to ležit trochu vole v žaludku teda. No, protože tam psal hovadně. Nebo, jako, to jsou všechny ty věci, které vlastně jako na Twitchi moc nemůžeme říkat, jako, který on jako napadá. A vlastně z takový hravý věci, milý věci, kterou jste dělali, která byla vtipná, tak je najednou politická show. A mě vlastně nejvíc na tom sere to, že na začátku byly takový fóry na hry, takovýhle píčoviny a tohle. A teďka je to takový jako vyjádření svého životního postoje, s kterým se jako nemusí shodovat. Prostě a tím pádem to připadá debilní. No. To stane. Ale zároveň je to jako hrozně těžký to vykopat. Vy jste to vykopali z hovna na nějakých některý ty díly měl třeba 60-70 tisíc. A také je potřeba říct, že... No, že prezidentské video mělo milion reachů. Přesně tak, že tam byly i jako super, super čty. Píše, ano, nepotřebujeme druhého Vávru. Tady máme komentář. Teda. No, a třeba ten dělá poctivou práci, třeba Dan, že jo, to známe oba dva. Protože prostě někdo musí říct jako nějaký věci, které lidi nechtějí slyšet, že jo? Jako třeba, který si myslím, já bych že... je tady nechtěl říct. Já jsem měl připravený tipu. Ty jsi to tebe, vole, povídej, to dobrý, já mám svůj kanál ještě stále rád, tam mám v plánu si zakládat druhý dneska, takže... A... Ale jo, ale jako jistě, no, že jo? YouTube je cesta. Hele, Peťo, a teďka otázka na tebe, myslíš si, že... Takový to obecný, ten obecný dojem, že streameři z Twitche... Že streameři z Twitche vážně zvažujou i YouTube je jako vážný, nebo si myslíš, že to je spíš jenom takový závan jako nedoceněnosti? Hele, teď si sám vysypu popel na hlavu, ale když jsem vlastně s některýma z vás jsem se potkal v Mladý Boleslavi na eventu, na tom Future Playground. A tam na to byla vlastně otázka i a táta se mě poměrně často a já poslední týdny odkazuju všechny na to, že vydám YouTube video, který mám na to připravený, ale ještě jsem ho nevydal kvůli MSI, takže vlastně já jsem udělal a už ho mám jako kvůli celý MSI, vlastně napsaný, nebo nemám vole natočený, tak mám a vlastně video o tom, jaký jsou teda fakta v rámci toho Twitche. To znamená, že jsem strávil poměrně dost času s hledáním statistik, porovnáváním růstů, propadů, jak se dařilo během covidu, jak ne, jaký hry rostou, jaký ne. A abych vlastně dokázal jako co nejvíc objektivně zhodnotit, jestli ta společenská nálada, která se nese v duchu Twitch je na hovno, YouTube je lepší, jestli je oprávněná, nebo jestli je to kvílení prostě nás, streamerských sviní, který jenom se stěžují na to, že život nejde podle jejich jako představ, protože vole neodvádíme do práci. A myslím si, že jsem tam došel k docela rovnému závěru, ale vzhledem k tomu, že kdybych to tady vyspojiloval, tak si to spoustu lidí nepustí, tak nasrat. Máte smůlu, takže já to video nevydám asi zítra, ale
ale mám připravený video, který... Jo, na srát, vole. A přiznám se, než jsem to video dělal, tak jsem sám nevěděl, jak to vlastně je. A jako kdyby byly to takové jako myšlenky zprava doleva, jestli jo nebo ne, a jsou tady nějaký důvody a nějaký smlouvy, který, se kterými jsou lidi nespokojení, jaký promo těch kanálů a tak dále. Okay. To všechno jsou už věci, které se pak člověk jako musí vyhodnotit sám, protože ty nemají nějakou jako papírovou hodnotu, nebo ji neumíme změřit, že jo, nakolik je lepší, že tě tady YouTube promuje, nebo taky ne, protože i to promo na YouTube je hodně takový, jako, že nikdo neví, ale data jsou jasný, kolik lidí chodí na Twitch, kolik lidí sleduje jaký hry, kolik lidí přišlo během covidu a kolik odešlo, okay. Ty data máme jasně daný. To znamená, že častokrát ty argumenty, a to je jediná věc, kterou vlastně... Jedinou věc, kterou můžu týznout, je, že ty argumenty, že Twitch jako umírá a že lidi od něj odchází, tak to je špatně. Blbost, no. To je pravda. Teda, není to pravda. No, je to blbost. Je to blbost. Je to blbost. To není pravda. Tam je totiž zajímavá ta věc, že... No, promiň. Jenom dokončím. Je velká pravda je, že je poměrně velká změna v chování Twitch uživatelů a v kanálech a zábavě, kterou oni sledujou. Ale není to tak, že by Twitch upadal, nebo že by umíral, naopak. Twitch roste. Takže a vlastně to je první věc, kterou můžu rovnou spojnout a říct. A v tom videu se vlastně věnuju těm jako konkrétnějším datům a věcem a tak dále. No on aspoň o tom točil teďka video, že jo? Taky. Poněvadž to bylo... Tam jakoby ty relativní čísla vypadají hruzu strašně, protože korona, během korony to vyrostlo jako, jo, spoluju tvoje video, sorry. Ne, to je v pořádku, to řekni. Jako bylo to... Já jsem ukazoval, jako, že máš pravdu, že vlastně ten pohyb těch jakýchkoliv čísel během covidu byl až nepřirozený, jakože byl to prostě velký nárůst. No, máme to víme, no. Je to tak a třeba... To v tom videu bude poměrně hezky jako vidět na těch statistikách. Bylo i strašně krásný vidět, když si otevřeš ten model fakt jako do detailu, tak dokonce dokážeš podle toho modelu sledovat, kdy zrovna jako náš pan, nevím, který byl zrovna ministr zdravotnictví, dal jaký lockdown. Jo, že opravdu tam vidíš ty čísla, vlastně tady jsme měli zakázaný jít ven, tady nám povolili jít do hospod. Jako takhle to tam vidíš a můžeš to přesně k těm novinkám, které vycházely jako těm informacím, které jsme měli, kdy můžeme ven, kdy nemůžeme ven, zajímavý, přesně vidíš, jak se mění model českého Twitche, jak lidi chodí a odchází. To, jako z mého pohledu, jako já chápu tady tu analýzu, a já jsem na to koukal taky a vím, jako, jaký jsou potíže Twitche a potíže Twitche nejsou v tom, že by jako najednou tam nebyly lidi nebo něco podobného, to, že někdo má nějaký dojem, že se mu daří hůř než během korony. Tak to je teda kurva překvapení, jakoby Petře, ty vole, protože vole lidi dřepili doma, jo? Tak jako teď už nedřepí doma. Já, no, a to zvýrazně ne. Tak to bylo na mě hodně osmě, no. Petře žaludé. Petře žaludé. Ale jakoby... ale tam je spousta dalších potíží. Tohle je jako jenom vrcholek problému, jo? Že já bych nikomu nedoporučil, a to je ten důvod, proč to říkám do chatu, nikomu bych nedoporučil jako začínat na Twitchi třeba. Jako já, jako člověk, který tady v tom biznise dělá, protože a jednoduše, kdykoliv já přijdu na hlavní stránku Twitche, tak tam vidím... Brazilskou streamerku hrající Fortnite. Ne, tak tam vidím jenom Agraela. Tak tam vidím jenom Agraela. A já, mě Agrael úplně jako uzatku sám. No, ale furt ne, vůbec, já jsem na nikdy nekliknu. Myslím si, že jako, vole, odvádí nějakou práci, to je uprdele. Ale... Jak máš vniknout na platformě, která posledních, a já ho tam vidím třeba 6 let, tak 6 let tam vidím jednu jedinou osobnost, která se tam opakuje, plus další 2. Když přijdu na YouTube, sorry bratře, tohle je fakt seriózní rozdíl. Když přijdu na YouTube, nejenže tam mám nějaký lidi, který jako sleduju, a to už ti YouTube dávno nenabízí, oni to jako skládá ten algoritmus úplně jinak, dobrý, ale YouTube mi nabídne na jedné stránce 10-15 témat, který mě seriózně zajímají, vole. Já jsem včera přišel na YouTube, stejně jako každý den, vole, a řekli mi tam,
Proč, vole, štukař ve, když letí dolů, což je jako takový to letadlo zlý světový. A já říkám, no tak to kurva nevím, vole, se na to podívám, vole. To mě zajímá taky, jaký je ten důvod. A mají tam takový, jako, takovou věcičku, co se rychle otáčí. A potom, vole, mi tam, a potom jsi na měl. Podíval se na to, to byl test. Hraješ Age of Wonders 4 třeba. A dobrý, tak jsem se podíval na jedno video a oni mi říkají, jo, tady Age of Wonders 4, což je hra, která co nedávno vyšla, tak jako, vole, tady máme pár nápadů, co dělat jako v prvních 10 tazích. Dobrý. Potom tam máš, vole, Atletik a tam je, vole, jak by měl Tottenham jako změnit, vole, svoji strategii, aby byl úspěšný klub? Ty vole, tohle všechno se mi objeví na jiný stránce. Hmm. A já říkám, vole, já si to tam jenom klikám, já už jsem se naučil dělat jenom, že si to dávám do queue, že mám dva monitory, samozřejmě nejsem jako pleb, a takže mám dva monitory. Nejsem jako black. Pleb, vole. Jo. Takže na jednom monitoru jako hraju, dělám nějaký věci, na druhém monitoru mi běžejí věci, na který čumím jako. Jo, takhle, sorry. Tak se... Sorry, ty vole. Jo, dobrý, ne, dobrý, dobrý. Teď jsem poznal stream, ty vole, no, tak teď já se omlouvám. Ale... Zapěno. Sorry, ne. Normální lidi, myslím, že dneska už mají dva monitory. Vidíme se za 14 dní. Moc krát, díky. Koko tukan, ty vole, se omlouvám. Plebs, promiň, ty vole. No ne, takže máš dva monitory. Když jsi jako slušný člověk, tak máš většinou dva monitory. Chat, kdo má dva monitory? Kdo má jakoby chlapi v chatu dva monitory, můžu se zeptat? Je tam někdo? Jeden. No vole, jako normální lidi mají dva monitory prostě. Na jednom jako něco řešíš, serióznějšího, hru, film, vole, nevím co. Na druhý máš Twitter, vole, nevím co, takhle. A máš dva monitory. Že prostě děláš třeba něco, co není tak... A tvoje soustředěnost je fantastická samozřejmě. Jako na... To je dobře, ale tak spousta těch věcí, co děláš, nejsou zas tak zábavný, takže na druhém monitoru máš něco, co jako tu zábavu doplňuje takhle. Čiže to je v pohodě. A jako ty vole, když se na to podíváme, takže jako z mýho pohledu na YouTube skutečně najdeš věci, které tě jako baví a vzhledem k tomu, jak to tam funguje, tak ti to nabízí i spousta nových tvůrců. Já jsem poznal tolik nových tvůrců na YouTube. Tolik nových, teďka bohužel jsem se vrátil k FIFA, jo. A během dvou dnů... Během dvou dnů, je to v prdele, no. Ale jenom na chvilku, už mi to zase sere a už je to zabitý. Během dvou dnů jsem tam našel tvůrce, který fakt byli špičkový v tomhle oboru. Když půjdu na Twitch, tak tam najdu jenom jednoho tvůrce. Tam není vůbec nic, co by se tam dalo dělat. A mi to nabídne jako. Když přijdu, no, já mám totiž zkušenost, že kdykoliv jsem přišel na Twitch, tak jsem tam viděl jenom Arcade Bula, což je milý chlapík, všechno v cajku, anebo Agrála. Nic dalšího tam nenajdeš. Takže ta platforma je absolutně z toho polou k hovnu. Nikdo, kdo chce dělat něco v životě dobrýho, by tam neměl jít, ale lidi, co tam jsou, zasluhují veškerý respekt. To bylo takový, jako že... Trvalo to jenom 4 hodiny, vole, a... Ne, to je v pořádku, jenom je to tvrdý soud, ale jako pravdivý, no, jako začít na tom Twitchi je výrazně těžší, než začít. To bude soužit proti někomu, kdo má jako 8. Když tam jdeš opravdu z nuly, a já bych hrozně rád řekl, že to znám z vlastní zkušenosti, ale neznám, protože já jsem předtím vlastně už komentoval zápasy v rámci League of Legends a 4-5 let, 6. Spoustu tady i kluků co a holek, co na nás koukají, tak pravděpodobně si to třeba pamatujou, respekt vám samozřejmě, tak když jsem začínal, tak já jsem na prvním streamu měl 300 diváků, to boží. Znamená, já jsem přeskočil a cheatoval jakoby, v rámci té první fáze, to je úplně nejtěžší, jako ukázat někomu, že má smysl vůbec rozkliknout tvůj stream, to je to absolutně nejtěžší, já jsem měl to kliku, nebo jak kdyby tu práci před tím, že jsem tohle mohl skipnout, tak takže nevím, jaký to je, ale děsí mě představa, že bych jako měl začít teďka na Twitchi od nuly, kde by mě nikdo neznal, nevím, jak bych to vlastně někomu ukázal, jak bych někoho přesvědčil, aby dal šanci tomu streamu, protože ta platforma ti nepomůže ani piču, tu to nezajímá, takže to je těžký. Fakt je to Martin fotograf, který nás tady fotil, když jsme dělali Disney a když jsme dělali Star Wars, tak ten začal streamovat a raduje se z každého nového diváka, začínal. Jsou dvakrát raid? Já vím, no, to je úplně boží od tebe. To je, chápeš to? Když máš 5 diváků a najednou ti tam přijde 13 diváků, což úplně jako, za první nevíš, co máš dělat, abys ty lidi udržel a neudržíš je, nikdy neudržíš, ani jako promile, protože oni samozřejmě přijdou, ale jako ten boost, co dostaneš od toho člověka, jako, že ti pomůže takhle,
kdybych jako to nedělal, tak to nevím, jaký to je, ale je to prostě jako skvělý absolutně. Jako je to fakt obrovská pomoc, je to úplně fantastický. Ale on prostě začal, vole, s nulou, pak měl dva, dopracoval se na 18, je happy z toho, že má 18 třeba, dělá variety, což je podle mě ještě těžší asi vybudovat variety, to nevím, ale tuším, že variety je těžší vybudovat jako by... Protože se nesvezeš na žádné hře konkrétní. Když volíš Fortnite, tak automaticky spoustu lidí přijde rozkliknout Fortnite, ale nikdo nepřijde na Twitch a řekne, jdu hledat streamera, co má 4 diváky a dělá variety. Jako jo, to. No, takže to je jako super těžký, ale jako... Okay. No a po 3 měsících streamování tam má v dobrým případě třeba 23 lidí. Jako jo. Což jako s veškerým respektem, nebudem se smát tomu, jako, že to je málo nebo hodně, s veškerým respektem to úsilí, který tomu věnoval, čili dneska už skoro 100 hodin tomu neodpovídá. Jako, jo. A rozhodně tomu neodpovídá z hlediska toho, že by se mohl nějak živit tím nebo něco. Ta platforma je úplně k hovnu pro lidi, kteří chtějí začít. Takže shrnutí, jestli někdo chce začít na Twitchi, běžte na YouTube. Já jsem právě myslel, že to vypadá něco takhle jako pokrokují. OK, takže jako začít na YouTube a pak se překlopit na Twitch. No a stejně musíš dělat všechny platformy, jakoby, no. No chceš, no. Ideálně. OK. Ale jako na tom Twitchi fungovat dobře v moment, kdy už tě ty lidi znají, je cajk. A je to možná i vlastně optimálnější kolikrát než na jiných platformách v rámci livestreamu. A začínat tam od píky, jako snažit se vybudovat něco. Pokud nejdeš vyloženě s bizárem, který očekává, že může mít nějaký virální potenciál, že to lidi fakt pošlou a řeknou si, podívej se na toho debila, ty vole. Jo, což by the way třeba právě takhle vzniklo, že jo, Fetipilou, že vlastně lidi si poslali ten jeho stream a řekli si, ty bláho, čum na to, co tam ten týpek dělá, ty vole, to je úplnej magor, jo. Tak a vlastně ta hranice, tohle byl, ty vole, jestli to bylo 2.14, 2.15, 2.15. Něco takového, jo. Tak ta hranice od toho, co je bizar, už se od té doby posunula ještě navíc pětkrát. No spíš mi řekni, jak jsi dokázal vybudovat jakoby komunitu, která je dosahem dost možná upřímně větší, protože když Peťa dělal sraz, tak se tam jakoby 4 lidi vyblili a bylo jich tam 1000. Se může stát, vole. Jo, pozor. Jo, bylo jich tam 1000 v Brně tady. To byly jenom prostě mladý kucí, který jako nedokázali přesně tohle. Ale... Který má možná, protože jejich táta má možná hotel, vole. Dneska mohli jsme. Ale jak ty, který jsi nedělal show takovouhle, jakoby... Jako, co dělal Karel, tak byla fakt zábava, jako všichni jsme se bavili, jo. A tak to je easy way, jako. Nikdo to nedokáže, jo, to je všechno v cajku, ale, vole, jak seriózně buduješ komunitu, když neděláš nějaký bordely. To nechápu. To je ta věc, kterou nechápu. Ale... Když děláš bordel, prostě... tak jasný. Tady Sugar Danny, vole, řekne, já na vás na všechny mrdám. A prostě všichni lidi řeknou, yes, brácho, tady máš $5, mám tě rád, vole, a je to výborný. Ale, když řekneš, no tak Malhazar podle mých názorů, peč Malhazara trochu poškodil, je to špatný, a oni všichni řeknou, no tak brácho, ty jsi fakt dobrý, to se rozumí, tady máš jako sáp, vole, a jsem s tebou kámoš na dosmrti. Konečně to někdo řekl. Přesně, konečně to někdo řekl. Nebo já nevím, já neznám, to je čemp, vole, já znám jedinýho čempa, vole. Čili tohle, protože to byla písnička, vole. Celý album. Jo, přesně, to byla tady písnička. Čili vím hovno, o League of Legends, ale tak jak se buduje komunita tady tím způsobem? To by mě zajímalo. A těžko říct, já sám vlastně nevím, jako děláš. Já bych to přirovnal k tomu vlastně fotbalovým pořadu, který Tukan jako dělá nebo dělal, tak to je vlastně podobný. Já jsem se jenom soustředil na to, co mě baví. Věnoval jsem tomu vlastně veškerý effort a to, že to někdo začal sledovat a někdo začal oceňovat, tak pro mě bylo příjemné překvapení. A vlastně já sám jsem byl překvapený, kolik těch lidí bylo, který to jako zajímalo a který byli ochotni nad tím trávit čas a bavit se o tom. A pak samozřejmě ta zábava s tou komunitou jako se mění a různě posouvá a
je i taková, že už teďka jenom nemluvíme o patch notes, o těch změnách, změnách vlastně v rámci LOLka. Děkuji. Nebo jenom o LOLku, ale prostě, teďka děláme tady tyhle ty pokeci a tyhle ty věci, ale ten základ jako takovej byl vlastně jenom v tom, že jsem se věnoval té hře, která mě zajímala, protože jsem ji komentoval a protože jsem si říkal, hele, když tady komentuju pak zápasy a víme, že na ten komentář a na to sledování těch zápasů přijde spoustu tisíc lidí, tak já vlastně k tomu chci vytvářet nějaký podhoubí, ukazovat těm lidem, že je to zábava, že se můžou přijít podívat, zeptat se na ty věci, můžeme se tomu pověnovat a vlastně to začalo jenom tím úplně nevinně. A to, že to má takovou komunitu, která to je ochotná sledovat a vlastně i nad tím přemýšlet, je jako o to zajímavější. No, sám nevím, odkud jste ty vole, co děláte. Jsou divní. Ale já bych neřekl, že jsou divní, ale tohle je podstata to, jak vytvářet komunity v moderním světě, no. Možná častokrát jako neuvažovat nad tím, jak jako vytvořit skupinu lidí, který ti zaplatí, ale spíš přemýšlet o tom, jak vytvořit skupinu lidí, s kterýma sdílíš něco. Já se s tě baví. Ty vám, to jsem nadspěl. Je to ten... Pardon, 350. Co tě baví? Tukan 350. No ne, všechno, všechno vlastně mířilo k tomuhle momentu na kosmas.cz s kódem Tukan 350. Tohle byla oficiálně nejdelší reklama, která kdy byla odvysílána v rámci mediálního prostoru. Dali jsme si na tom hodně záležet. Tohle vrcholení byl vlastně je to, ano, dnešního večera, takže... Dem late. Takže teďka vás na chviličku opustíme a pak si dáme čtvrtý poločas asi, že? Jak navrhnul Tuka navrhnul třetí a pak se ho jako nemoc zúčastnil, takže teďka... Bys mluvil ty jenom, ty vole, Ale já jsem to myslel dobře, vole. To si možná myslel, jako ty musíš někoho zastavovat. Já myslím, že je ten správný moment to dneska ukončit. Indeed. Tak, máte nějaký nový moudro, který chcete říct na závěr, protože moudro na závěr musí být moudro na závěr a předtím to nebylo moudro na závěr, ale moudro na konci druhého poločasu, takže já poprosím ještě jednou kameru tady na naše hosty, počínaje Tukanem, jedno moudro na závěr pro naše hosty. Já jsem to jako pochopil, takže dělej, co tě baví, ale nedělej to na Twitchi. Pojde, vole, já jsem tom trochu mimo. Já jsem to chytil. No. Já chci říct jenom jednu věc, buďte takový, jaký jste, a nebuďte takový, jaký nejste. A počkej, ty vole, game page, vole, to trackovejte, buď svůj, a nikdo nebuď nikdo jiný. Ježiš, to bylo boží. Ty vole, jo, my jsme dělali. Ten kluk je, vole, super rapovej talent, vole. Dávno už jsme říkali jako pravdivý věci, i když to nikdo nechtěl slyšet. Rozumím. Já teda ještě poprosím kameru na mě, já si dám dneska jaký moudro. Nedělejte alkohol, je to špatné. Na zdraví a vidíme se zítra na normálním streamu. Ještě jednou díky moc, že jste koukali teda. Doufám, že hodíte nějaký klep do chatu pro naše hosty. Vy jste tam psali nějaké otázky, já jsem se na ně tradičně vysral, takže předpokládám, že mi to odpustíte. A vidíme se zítra teda klasicky večer. Moc krát díky, dobrou noc, mějte se hezky a zdar. Čau!